changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah, you ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the gas. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before, and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck,
Hello, fellas. Come on. Come on. Yeah. Dobrý den. Vítám vás u druhého VCT streamu on YouTube. Come on. Jak to jde, blázni? Náhledovka dobrá, čent. Náhledovka dobrá, come on. Come on, fellas. Zdravím ministře Valorantu, zdravím Vix. Zdravím všechny. Čus, čus, čus. Tak. O Minny budeme za chvilku 100 followerů. Nice. Jste borci, kámo. Jste borci. Musíme zachránit toto duo. Musíme zachránit toto duo. A 2026. Reunion v EP. Come on. Ale Minnimu o tom neříkejte. Na Kicku streamoval některý lidi VCT. Tak to není legálně, ale kámo, asi protože jsem to samozřejmě všechno řešil legálně. Jako vždycky. A to jsem dostal permu. Come on! Čus blázni, čus. A psal mi můj Riot chlap, že zatím Riot nedává official, vole. Official práva. Kde webka? To jsem já jsem tady webka. Čus, kurva. Čus blázni. Vás tady zdravím. První půlka mysnu tak každopádně. Tohle je zahřívací zápas, OK? Jak to jde chlapům? Očekávám 2-0 od Benjiho, když Giants má jako životní formu, ale Benji taky. Jako střílel do tělíčky, viděli jste to? Jak si to můžeš dovolit, kámo, na té hranici střílet tělíčko? Co? Čus, blázni. Reflex je zabraný na Kicku. Já mám, dobrý kill. Já mám taky zabraný jméno, ale psal jsem na support, na který mimochodem odepisuje. Come on, chat, come on. No way, kámo. Lidi, co dělají svoji práci, to je neskutečný. Takže bude rename. Budu normálně VASEK i na zelené. No nic, vás tady zdravím. Přeju krásný večer. Večer? Už není večer. Pozdní odpoledne. Sorry. Jak to jde, blázni? No. Všechny nás tady zdravím, Kaško, jsem tady mysnul. Čau Stuj, ahoj Filip, čau Macounek 10, ahoj Lodrex, čau Jendis, ahoj Tony, ahoj Karolina Millerova. To je funny, kam jak ten YouTube ukazuje celý jméno někdy, ne? Já to nemůžu. Čau Matěj, čau Petr. Čau Filip number 2. Ahoj Galnet. Čau Spajček, ahoj Mendík. Čau Količů, čau Davix. Koukal jsem, že na zelený platformě už píšete normálně do chatu, ale viděl jsem to, kámo, offline chat. Ten mi chyběl. Ale všechno je k něčemu dobrý, že budeme jako dělat lepší Discord. Abychom prostě i mimo offline chat mohli být v kontaktu. A nemusím dávat furt storíčka, kámo, mě to úplně sere, kámo. Strašně mě sere, kámo, dávat na všechno storíčko. Takže ten Discord bude osvobození pro mě. Čau Tess, ahoj Šmic. Nazdar blázni, čau Dasíku, ahoj Stimular, vosa. Koukejte na něj, na Bobíka. Ale se to si v pohodě, ještě nebo je to málo nahlas? Možná jsem to zase přednastavoval. Budu to muset dát 16, nemůžu dropovat NK, ani nechci, kámo, já to by the way, já nemám v repertoáru lidi, co mě znají IRL, nebo prostě mimo stream, tak ví, jo Kubo, to se dělá samo, tak ví, kámo, že já neříkám ty slova normálně nikdy.
Já to nemám, chápeš? Ono je to nebezpečný pro mě mít ty slova v repertoáru, protože furt brblu a někdy říkám slova, které nechci říct jako na streamu. A naštěstí, chápeš, ty moji podvědomí mysli nejsou slova, které by mě mohly zabanovat. Menší zhuble jak svině, no. Glow up. It's glow up season, bro. Čau, Venca. It's glow up season. Zelená. Rozhodl jsem se o tom na Instagramu. Funguje vykřičník IG nebo furt ne? By the way, clean. Ten Heretics komp je zajímavý, no na tom Ascentu. Prostě místo Kaja mají Joru, ale... Jak jsem psal včera, jsem si koupil tvůj ebook a tím mám přečtenou, co jsem se musel říct, že máš pěkně zpracované. Díky moc, Kubíku. Poslední 2 dny strašně moc e-booků se prodalo, díky moc blázni. Cením si toho, že mi věříte a budu moc rád za feedbacky. A furt jsou 2 lidi ze streamu, který jsem ten e-book neodeslal za top dono, protože YouTube. Že jsem zmatený na YouTube. Takže... Takže když tak se ozvěte znova. Nefunguje IG? Koko. Nepotřebuju to nahodit. Dneska zelená. Furt přemýšlím, jak to udělat, chat. Ta zelená není furt ještě plně nastavená. Nejsou tam věci propojené, nejsem tam přejmenovaný. Asi počkám, až mě přejmenujou. Na začátku to uděláme tak, že budeme asi dělat half, kámo. Jakože i normální dny. Normální dny. A pro ty, co máte rádi YouTube a třeba vám nefunguje nic jiného na televizi, nebo tak nezoufejte, VCTčka, ty velký eventy, zůstanou tu. OK? Velký eventy zůstanou tady. Budete si je moc přetáčet. A jakmile zprovozníme Kick, tak nevím, jestli vypnu úplně členy, nebo prostě nebudete členovat, kámo, prostě chápeš. Ať neplatíte, vole, navíc zbytečně něco. A dokud nejede Kick, tak můžete dělat, co chcete. A řekl jsem si, že všichni, co máte toho dražšího člena, tak pokud budete mít nově, tak vám giftnu suba i na Kicku, abych vás neskemoval. W. Vydělat double stream nechci. Nemyslím si, že double streamy jsou dobrý, protože to pak kazí experience diváka na tom streamu. Zkoušel jsem to. Dobrý den. Zkoušel jsem to s XY platformama už více jak rok dozadu a prostě to není ono. Jsi potom člověk, co je na nějaké platformě, plásnuješ si na Twitchi, někdo mi něco napsal na TikToku nebo na YouTube, já jsem mu odpovídal a lidi na Twitchi vůbec nevěděli, co říkám. Protože nejde jakoby spojit to dohromady ty chaty, že jo. Že nevěděli, na co reaguju. Bylo to takový... Teď se Freeze dělá to tak vždy u jelící dalších eventů. Co, že dělá YouTube a Twitch stream dohromady? Jako není to jakože konec světa, když to děláš, ale mně osobně to nesedělo prostě. Ono je to jako dobrý, že se ukážeš víc lidem, on tam něco vylil, ale... Tak přijdeš o nějaký diváky? Dlouhodobě ne. Myslím si, že dlouhodobě nutně jakoby ne, jakože... Zanedbatelná část. Chápeš? Čau, Daniel. Ukáž? Ukáž? Tak chci vidět, kámo. Dobrý replay. Ukáž? Co ti jebe, ale to seš dement, že máš tam to pití, ne? To seš totál jakoby mastodon. A playlist na Labu mám, jmenuje se Canzer V1.
je 2 roky starý, tenkrát jsem si za něj zaplatil a vy ho máte zdarma. Come on! Mám ho i ve videu na YouTube ukázaný. Třeba nějaký nikdy nekoukal, určitě víc takových lidí. To chápu, no. Budu vás muset prostě namotivovat, abyste koukali i tam. Budu vás muset donutit, abyste koukali i tam, basically. Já jsem to dneska zkoušel na telefonu. A jako ta apka je 1:1 okopírovaná, že jo, od Twitche. Jediný, co udělalo tam blbost, bylo full screen na telefonu, ale našel jsem fix. Když si zapneš to samootáčení, tak se to fixne, jakoby. Jestli mi vyplí to samootáčení na telefonu a pak ta apka na telefonu funguje normálně. Jo, reflex, MLab je to samý jako 1:1, že jo. Ale máš tam jiný playlisty. A je to podle mě víc user-friendly. Minny už má 110 followů, come on chat! Přemýšlím, kolik mu to... Udělám jako překvapení chat. Jiný na telefonu lagy? Aha, tak to jsem neskoumal, ale nic to nesekalo, ale Teodor, určitě to je možný, kam, určitě to je možný. This map on the defensive side last time he played. I said he was 16-4 on the defense. So even though you're looking at stats now, jakýkoliv trenér se vyplatí. Round rollback, slyšel jsem správně. A je to legit? Ty používáš svoje MLab playlist, jo? Teď určitě konec. Adame... Nevím, jestli konec. Nevím, jestli bych to nazval konec. Takhle, myslím si... Myslím si, že dostanu unban. Určitě. Ale nebudu čekat na to, kdy. Protože... Do 30 let, mi jako 24, a do 30 let moje vize a moje cíle nejsou v souladu s tím, jestli jsem nebo nejsem zabudovaný na Twitchi. Od 30 jsem říkal, že chci hrát kámo tu MMORPG, co vyjde od Riotu, to Vovko, tak to bych chtěl potom streamovat na Twitch, takže doufám, že do 6 let dostanu odban na Twitchi, ale do té doby ani se mnou nebaví, kámo, jedeme Dallas prostě, takže jakoby konec na platformě I guess, a přesouváme se instantně Dallas. A jedem dál. Budeš potom zpátky? No, až mu bude 30, tak klidně, vole. Fakt mě nasrali, kámo. Z čeho máš ban na Twitchi? Nevím. 23.8. je EP Hangout. Dojděte, schválně, ok, dojděte a já vám IRL z očí do očí ukážu na telefonu, jak vypadá moje aplikace, jakoby můj účet na Twitchi. A vy se zeserete smíchy, zeserete se normálně. Budu muset vele to utírat tam po vás, chápeš? Já tam kliknu na svůj účet, tam napsáno permaban, dám důvod a podrobnosti a tam je nic, tam se dá zobrazit podrobnosti, skrýt podrobnosti, zobrazit skrýt, tam nic není, vole. Takže vám to ukážu vole na Hangoutu, ať se můžete zasmát. A tolik k tomu. Na to, že má VUD 9-7. No, že nepotřebuje dát ani fragy a vyhrajou stejně. Ahoj Victoris. No. Stěhuju se, Vicky. Stěhuju se. Tady na YouTube je skvěle, jenom mi chybí mi klipy, dost mi chybí klipy, jako záložka na klipy.
A offline chat a trochu máme problém s kvalitou ze záznamama. Stream v pohodě, ale záznamy se stahují nějak divně. A samozřejmě kick výplata za hodinu je velice atraktivní. Filipos, jo, jsme v kontaktu s Orinem, který je pravá ruka metly, že jo? Ale vrací se 19. až dovolený a sám mi říkal, že to bude na dlouho a sám mi doporučoval jdu na kick. Hned den na to. Hned druhý den mi Orinos doporučoval, že bych měl jít na kick. Takže si vezmu educated doporučení a jedem. Promiň Vikču, tak ty jsi pleb zase, že jo, tak co tě... Tak můžeš psát jiný prasáky. To je škoda, Filip. Ahoj Natalkis. Ty co jdeš na fokusu tu hru, zatím dáme jakoby kecací stream, druhou mapu trochu víc fokusnu a po tuto hře, kdybyste nevěděli, že ta hraje Minny Minpur. Můžu vám ukázat, co jsem tady připravil už. YouTube streamer, koukejte. YouTube streamer, koukejte na to. Tohle nás čeká potom. Názor? Názor chat? So he is guaranteed to be joint first. Yeah, absolutely. I guess Crazy stats. leading the pack. Takže se těšíme. Dneska hrajeme. This time a little bit more aggressive. Woo, it's going to clear the angle immediately, and there has been no response. Benji waiting, paranoia through. Cloud just spamming. Has managed to find that. Či nějaký nový darty, který jste ukradli? GX now looking to fight tooth and nail, and Woo has even gone down as well. Hunter's Fury has been put in to try and deny them. Tag connected, but too far away on the second player. Yeah, it was the cage going up a little bit late from Benji. Kámo, proč ten bot neumí psát emoty? On je actually tady je tak jebnutý. Command, edit, kick. A dám tam jiný srdíčko. Heretics still find themselves with the disadvantage. Invested into this round. This is GX on the road to recovery without a doubt. Seconds. No real ground. Pardon. 30 seconds left. A very passive position. Tak, už by nám mělo být srdíčko do toho botaj. The jump spot in for Gravinho. Časíku trošku. Už Markton stahuje záznam. Už jsme se naučili stahovat záznamy z YouTube a tedy. A na druhém kanále obnovujeme aktivitos. Brienz is still alive. Vu is still alive. The plant should be coming in flickless. If he goes for this, he's a little bit late, and that could be a problem. Na druhém kanále chat sestry z VCT a tak dále. Záznam teďko není. Vamos. Tam je full house dneska. And that's it. We heard this conversation on the desk. It was Yinsu saying like you can't make the same kind of mistakes we've seen before in a game like this. There it is. It's just a tiny bit too late. But you can't make those mistakes against Team Heretics because they will punish you when it comes down to those 1v1 fights. That's what Sue said. Well, he gave him a 2v1 fight. Oh my god, I even lifted him worse. so hard, but I one-tap him later. Si zaber ale jaký jsou sprostí na tom Twitchi, každý druhý odchází, lebo se jim to neoplatí. Jaký? A potom ještě zpráva k někomu random ban. Jo. Já jsem byl přesvědčený, že... Benji je tak strašně zpátky. Já jsem byl přesvědčený, že... Dobrý nožík má, nechci. Jsem přesvědčený, že nikdy sám od sebe neodejdu z Twitche a tak dále, protože prostě jsem jakoby vděčný za... zpětný věci, jakoby lidem, věcem a tak dále, ale kamaráde, toto je taková zrada, vole, to je taková skurvená zrada, že je mám píči. A chci unban jenom, abych, kámo, mohl se starým si ještě někdy zahrát, kámo, Pummel Party třeba. GTAčku? Proč GTAčku, Jukler? 1v4. You know there's 3 on site, you know there's 1 main. Když dostanou Watchparty na YouTube, dostal se od Riotu, ano. Riot ještě nepovoluje oficiální Watchparty na Kicku, ale jsou úplně v pohodě s tím, že bych tam fungoval. Ale official práva a tak dále s Kickem nemají.
Tak dostáváme tu a ono vlastně ve finále to může být fajn. Champions budou tady, Champions budou tady, kde jste teď. A tak. Jaký máš predikce na stage 2 NA EMEA? Kámo, vůbec jsem nekoukal na NA. To je překvapení. To je insane week, Čures vyrostl na Kicku ještě. Třeba o třetinu. Mě začal pušovat reelská videa, všechno. Crazy chlap. Však ten offline chat na Kicku, chcete dělat offline chat, ale nevím, jestli to můžu ukazovat na streamu, asi ne. Ale prostě já si to pročítám chat, já to mám už v záložkách a já jsem viděl všechny za co tam píšete, kámo. Však v noci jste se tam psali normálně, vyšulení. O, line up na Kicku, chat, byste chtěli? To neznám toto. Rienc má strašně dobrý darty, kámo, by the way. Od Rienca kradu nejvíc dartů lately. To je do vína? Co ti jebe? Co ti jebe, škoda, že nemám klipy. Kecám, ale mám klipy, ale nevím. No mi to pauzne ten stream. Ten hovno. Sorry, chat. Pak to replaynu. To bude tvůj případ, Stalker prostě? Stalker? Karel Gott. Karel Gott. Včera jsem nechal zapnutý to přetáčení i na ranky, bylo to docela v pohodě, možná to dneska nechám taky. Darty TikTokovej. Jo, tak já taky, kámo. Koukám na TikToky, Rienc taky. Chat, koukal jsem teďko na Twitter DMs. Ty pičo a... Cinema, kámo. Jen jsem napsal, já jsem něco hledal prostě od někoho a vyskočila na tuhle ta konverzace. 2023. Poslouchejte, kámo. To vyhráli, vole, Heretics, ne? 2023, chat mi psal Rienc, Teamless Rienc 2023, mi psal, že jak to teďko máme, jestli děláme tryouty, když nám teďko odešel Benji. Jaká pičovina, kámo. Jaká pičovina, ukážu vám to potom. Zříkal, ty máme, že v simulaci, vole. Then you had that combo of the Hunter's Fury, but it's Grabinho just making this play individually into the site and closing out the round in the end. Fantastic work from him. Jsem dělá s ručičkou. Ať se uklidní, kámo. Ale víte, co nemá Rienc? Můj reveal na close na main. Je stále top secret. Come on! Rienc mohli místo Benjiho? Jakoby spíš ne. To the edge of a cliff, but soon to come plummeting down as Arrow will be the only man standing with that operator in hand up against 5. You know it's a save, and oh, that one. Odkud máš nejlepší Fejlasovu? Od sebe a od strany, kde kradu a od Watchparty, kamo, odevšud. Actually, pak všude. Minny 126 followerů. Dneska bude hrát Minny na stage. To ty spolu zaslouží další follow. Dával jsem dneska poslední jakoby pokus na Twitter s kontaktováním Twitch supportu, ale to byl takový jako do, jak to říct, kámo, do větru. Jak vám to ukážu, či mi to psal Rienc? Já vím, že to máte na tom můj ten...
kill ends up giving all of the information because Koukejte. I love that reveal. It's giving me flashbacks. Nesík jsem to, pak na to ukážu. Jakoby cinema DMs, cinema Twitter DMs jsem objevil dneska. Ahoj Sabina, čauko Urza CZ. Ahoj Jax. Čau Rubko. I was gonna say, like, the util in this game has made me happy because I don't feel scared every time I see someone lining it Ahoj up. Pete, Storm. Like, If anything, I feel bad for Flickless because his flashes have been really good, Yeah, but no, they every have, time actually. he gets wrecked, Yeah. like pop flashes, they're completely blind. Just like right clicks him with a classic. Yeah. Like, what can Proč you na do? jakých aplikaci je obrázku Mr. Beast? Protože má jako nějaký velký kolaborny, já jsem taky koukal, kam, proč tam na mě čumí, vole, týpek z YouTube. Ale on byl jako na streamu, že u Aidena nebo něco, kámo. Oni jedou strašný bomby, vole, jakože... Jsem z toho piči, kámo, co oni tam dělají, jako. Ale... Hele... Pokud mě přivítají, tak klidně půjdu na pokec taky, vole. Nefunguje bod na příkazy, funguje. Že tady je 34 stupňů v Plzni, by the way, 34. By the way, on strašně vejsí reveal do toho vína, kámo. Nebo jako vejsí, on ho tam prostě dává. V mojí hlavě vypadá jako vejs, ale... Ale asi dobrý, vole. I'm guessing that was Minny who blinded him, not his own flashes. He's been on point so far. But a 3 versus 2 Jako fakt valos. 38 ve stínu a to si kde, kámo? V Africe? Fakt valos. Mám nastavený účet. Ukončil to ve stylu, kámo, ve stylu. Tu ten týpek to ukončil ve stylu. Čum. A já jsem včera si z nějakého důvodu projížděl DMs prostě na Twitteru, něco jsem hledal. A čumte, co mám... Zaostři se, čumte, co mám v DMs na Twitteru, kámo. To mě normálně donutilo přemýšlet. Donutilo mě přemýšlet, kámo. Než bych něčeho litoval, ale říkám si... No třeba jsou i lepší cesty, který jsem... Lepší jako zatáčky, který jsem mohl vzít. Koukejte se. Můj DM 11. června 23. Heretics Riens. Yo bro, just so Benji is not with you anymore. As I know, transfer season is off, so how you gonna get... Chápeš, týpek prostě chtěl hrát s náma, vole. Když Benji odešel. A teďko hrajou spolu. Vyhrali EVCčko, kámo, jebe ti. Tak kvůli tomu smoku deep, tak já chápu, proč tam ten reveal hází, ale ta value toho revealu mi přijde strašně malá oproti value revealu, který půjde na site, ale oni to tak necítí z nějakého důvodu a vyhráli právě teď ten Ascent a jsou dominantní tým a všechno, takže je to na zamyšlenou. Dneska jsem potkal Clouda na Edbeči docela furt měl a pak i Benjiho a to bylo jinde. Jo, Benji v Primeu je jeden z nejlepších hráčů Valorantu na světě, kámo. Pretty sure. Ale má problém ten jakoby... Jeho technika je strašně těžká na udržení, aby byl konzistentní, že jo. ...43 stupňů, tak to, kámo, opatrně ať neskolabuješ do píči. Čau ten, co jaký byl den? Pohodě, kámo. Pohodě, kámo. A to je to stejně, když prostě objevíte dobrou knížku, kámo, že vás potom baví jakoby ten život víc? Nebo to jen takhle mám biblí, a kámo, mě actually sere, že jsem začal číst toho Nathan Hilla, vole... Jak se jmenuje Nathan Hill, ne? No až teď. To je tak goated knížka do piči. Takže úplně super, kámo, dneska jsem četl zase, byl jsem na procházce, objednal jsem se k Barbrovi na příští týden, k očnímu, come on.
Obepsal jsem všechny supporty, které existují. Come on. Ten, co teďko ti odpovídám, jaký byl Venku, a proč se ptáš znova do píči? Přetoč si to. Čau, Vilan. Jak jsi měl ty den, ale ten co? Can I have hand warmers, please? I can warm your hands, Benji. Yeah? Yeah. We can do it later, bro. Bro, did you see Only one I saw. And you killed 3? And then you got me a free kill baby with the drone tag, you sexy mother... Jsi doma nebo venku? Doma. Nice, Benji. Venku se na to nebudu Thank soustředit. you, guys, you're all so kind. Venku jsem mi špatně soustředit na to čtení. Já si dělám i zápisky k tomu vždycky, víš, takže je to takový nepraktický být venku a ještě tam mít 2 sešity a psát, vole. Obesal všechny supporty, který neodepíšou, nejsou supporty, ne, Filipos. Odepsal hned. Čekám na další odepisování, ale hádej platformy. Je to z platformy, kde mám 70 000 followerů, streamů 10 000 hodin plus, 6 let každý den, nebo z platformy, když jsem nikde nestreamoval, mám tam 200 followerů. Vůbec neví, kdo jsem. Které platformy by mohly odepsat rychleji? Remember when I said that the 4v3 isn't an advantage for GX, Minny? And yeah, you can't, when you give chances like this to Heretics, a team like Heretics, they're going to take advantage of it. Yeah, that's where the player quality comes in. Like, some of the early rounds were quite even, the chess match was even, but coming into the later part of the game, to je joke, jak svině, kámo. Já věřím, že to je něco, že mi prostě chtěl ukázat. Já jsem prostě low-key EZO, já věřím v to, že mi jakoby moje starší nebo někde mi něco ukázat, kámo. Jsem si myslel, jaký mám, jak to říct. Myslel jsem si, kámo, jaký mám dobrý pillars, víš, jakoby. Jak jsem stable, kámo. To jakoby jo. Ale tady ten pilar životní byl aktuálně fake. Ale chat, je to motivace. Je to motivace o to víc to make note a potom až budu v Berlíně, tak kámo, tier 1 týpek a stojí na wallbangable spotu. Viděli jste to? To je extrém. A... chtěl jsem něco říct. Já až budu tam, tak tam určitě bude někdo, s kým se o to budu moc pobavit. Yeah, self-report there. And what about you, Billy? What about you? Who's your Chat, on to ukazuje, vole, to asijský srdíčko. Oh, that's very sweet. That is very sweet. But this has to be a good thing, right, Billy? For Benji to be na správnou cestu. Bringing the vibes before playoffs. Exactly. Going into playoffs specifically, I think, is the key point here. That if he is able to continue performing this way, we want to see him. Přemýšlím, jestli bylo všechno až moc dobrý, víš? Jestli se to muselo vyrovnat, kámo. Tak ono je všechno furt dál dobrý, jenom... je reality check, kámo, na trochu. Nějaký tým, do kterého by se nejradši EP, když makenul tier 1. If he's able to perform and do that, then his impact is phenomenal. Yeah, once the L dance coming. On teda nechci být trenér. But the fan news, if you are a GX fan, is Minny Haven is the next map. Yeah, and Heretics just don't lose this map. Honestly, in the map, Filipos, on je, kámo. On je actually... maps where it's like, if I think of like the maps in the pool, Haven, I just think of Team Heretics almost straight away. They don't lose this map, so Giant X needs to do dost čistá duše. Koukám na ten kick, 16,5 tisíc lidí kouká na Valo, to není špatný, kámo, já jsem vůbec nevěděl, jakože a celkově na Just Chatting a také tam kouká stovky tisíc lidí, kámo, actually. Ta platforma zrostla jako svině, takže mám radost. Tak zase to bylo tak dobrý, že jsi neměl potřebu udělat změnu, takhle tě pošťouchnuli, jim ještě půjde za 2 roky. Velká pravda, kámo, Urza, velká pravda. O tom samým jsem se bavil dneska s robotem, že jakoby vlastně jsem vystrčený z komfortní zóny a nutí mě to zase jakoby se učit nové věci, být víc ever, všeho a teda.
A zase je pravda, kámo, pokud by se nám podařilo aktivovat ten kick, aby fungoval prostě tak, jak fungoval Twitch, chápeš, prostě, aby to prostě jelo ten kick, tak bych nemusel se vůbec stresovat ohledně jakoby žití, jestli chápeš, ale měl bych úplně clear mind, instantně bych koupil kámo 3040 Hz monitor, prostě cokoliv by vyscházelo, tak bych vole fixnul, chápeš. Nemusel bych kámo, já nevím, kdybych prostě byla nějaká spolupráce, kterou bych nechtěl vzít, jak to říct kámo, ne, že bych bral i teďko spolupráce, který bych nechtěl vzít, ale jakoby mohl bych tu energii víc ochraňovat na to hraní, jestli chápeš. Minny. Oh, no, that's small. That's small, so Heretic should 2-0, right? We've never cursed anything. I mean, even if it does go to Sunset as well, I believe Heretic takes Sunset. Máš nějaký Discord server? Mám, všichni Discord tady nemáme, ale mám Discord server, kde actually jako se shromažďujeme, takže bych ho mohl přidat do komandu, viď? Nehraje Minny, hraje potomhle Minny to Vix. Tady bude na těch stejných židlích, bude se je Minny za hodinku a půl. You stay tuned. Going into playoffs, and this is going to be huge opportunity for GX. Heretics, they always look favored at this point of the season, and with Fnatic having secured champs already, the points will come into play eventually a little bit, but we want to keep the VIT win streak going, right? We want to make sure he gets 100% win rate again in the regular season. He was so proud when he displayed that stat to us in that post plant a couple of weeks ago, and I just thought it was so iconic that players kind of track their own stats like that. So yeah, of course he wants to keep that. Yeah, and how dire is this? Because on the other group, right, if whoever loses this game will be playing seed 3 from the other side, and I believe that is Na'Vi. Right? Is it Na'Vi? I could be capping, but it's even isn't it Na'Vi? Už se ví, kdy se bude hrát, už se ví, kdy bude hrát Na'Vi v playoff? I think even going up against Na'Vi, like if you're Giant X specifically here, that's still going to be a protože EP Hangout, že jo? So if you can guarantee yourself, ale jako je to zařízený chat. Give yourself a little bit of a lead going into playoffs, then you're going to try and fight for it. Pokud Na'Vi vyhrajou, tak 23. OK. A Fnatic taky 23. To je dobrý den. Že to bude první YouTube stream z EP Houseu. BTV. Come on. Podívám se, kolik máme followů na zelené. Chat 250, to je, myslím, hranice pro... jedna z hranic pro partnerství tam. Come on. Méně 150, OK. I don't want you to miss your train. And I want to ask Mitch and Tom, just how much of a chance do you think GX have to bring this back? About as much of a chance, about as likely as me losing a game with my duo, the Hawk. To je ten kick procnem. It's time to get into this matchup and see if GX can make it work though. Haven and Sunset, that's what really makes jsem confident, že too difficult of a situation. Haven, Tom, you said it going out of the last map, but remind viewers of those that weren't here. Že jo. Ze začátku to bude možná náročnější a všechno, ale mám v hlavě, kámo, plán a věci, které si říkám, že musí jakoby aktivovat. Doma já jsem si řekl, chat, že tam dáme do toho storu na Kicku. Za ty kick pointy normálně tam dáme live coaching z vašeho vodka, pošlete vodko, I guess, to uděláme takhle. Nebo normálně se zavoláme a dáme live coaching na tom Kicku. Come on. Motivation. A pak z toho samozřejmě YouTube video. Děkuju, Decoy. Děkuju, bičku. Není z druhá mapa,
trochu fokusneme. Heretics hrajou na těch komp a Giants hrajou tu otravný hnus. A ta pravda, já můžu do toho shopu dát track review. Petr, to je pravda. O, co dal Minny Boo. Clean. To ten nožík strašně chci, kámo. Michala, díky moc. Děkuju, Míšo. To mi taky docela baví ta myšlenka toho, že, kámo, budu placený platformou víc a ne lidma. Chápeš, že se nebudu muset cítit třeba špatně někdy. Když mi tady Jakub přijde, nebo na Twitch přišel naposílat za den prostě 5000, kámo, několik dní po sobě, tak si říkám, kámo, co pro ně mám udělat, vole. Takhle, když mi ta platforma naposílá, tak si říkám, vysílám tady pro ně, all good. Chce ho, protože ho hraje Sayonara, tak to je jasný, ne, vole. Jdeme obchod za body, no. Reflex hrál si dostatečně. Minny v 8. Minny po tomhle zápasu, když skončí, jak Minny hraje. Ty budeš kupovat skiny? Ano, to jsem taky přemýšlel, že obnovíme sérii, pokud Kick procne, bych obnovil sérii, že vyplatí se doplň. Protože tam to budu moc dělat. Na Twitchi, kamaráde, když jsem si koupil jeden bundle, tak bych si koupil ještě jeden, vole, a už. Mohu se přemýšlet, co si nakoupím za jídlo, vole. To zase ne, ale chápeš. My tě milujem. Děkuji. Hodinu kumuješ jak získat? Tím, že tam budu streamovat, kamo. Nic víc nezmín, Vexen. Tam budu streamovat a pak tam jsou nějaký podmínky, kamo, ale... Kick je cesta, že důležitý zmínit, že na ten kick jste mě namotili hlavně vy a všechny komentáře, protože legit nejvíc komentářů jsem dostal. Ty nás nemiluješ, tak to je jasný, že vás miluji. Je taky silný slovíčko, ale mám z toho trošku úzkost, z toho slovíčka. Mám z toho PTSD, ale to není nic jakoby s váma. Čau, Denny. To slovíčko mě trošku děsí. Máš někdy spalený valo? Ne. Nedělám taky věci. In a round like this, that's exactly what you want, where you've got those weaknesses. You look at Woot, in his position, that Judge isn't a weakness. And now Benji's pushed all the way up. He has his cam as well for cover. They go back towards C long, they'll have him to contend with, and moving towards the B side ain't going to be any easier. Like, a lot of pressure here from Heretics, or rather, a lot of the defensive setup is towards this side. Taken. Hruska je dobrá, je taken. To kdo takenul? Ahoj, Katarinko. So they can quickly rotate. C is definitely the easier of the three sides to hit right now, and it looks like most of... Oh, no, they're not going there. They're going to B. They faked out that C control. It means they're going past Minny Boo, and that's certainly not okay. To dojebal. Chtěl portnout toho skoku, podle mě. At least trading him out eventually, even still. Man advantage for the side of Heretics. Now at least that rifle has dissipated, so it's going to be the ball... Miluje docela silný slova, to mám úplně stejně. Kamo... Mě trvalo strašně dlouho se naučit to říct třeba naspátky mámě, kámo. Nevím proč.
nevím, prostě nevím kamo, jak to funguje. Už jsi to naučil po letech. A jak se odstěhuješ ještě od rodičů, jak to je takový... Kámo, to je možná Veneble, to je Veneble, kámo, to je Veneble pro toho Clouda. Dostal facku. Vždycky mi to řekla mamka, kámo, a já jsem prostě... Stal stůdnutej, kámo. Ale jak jsem se odstěhoval, tak jsem se naučil to říkat zpátky. Jak je volby. Just really unfortunate for him because that did look like the round-winning play, and it's a spam through the smoke that ultimately robs him. I know you're gonna kill him, bro. Like, don't you worry. That element of surprise. See, that's what I mean, though. I feel like a lot of players they had enough time. Check ty bývají s maminkou. Yeah, for sure. Gone for the fight, but they're so confident in each other's. Salina má štěstí, že se dobře rozpoložený, jinak bych řekl něco, bych potom and won the singular rifle, and that was still enough for them to win a third round. The worrying thing as well is it Sabina už přes 3 roky bydlím sám. Feels old, man. At both sides of this map. You can't fault Ara for that. He just got spammed straight through the smoke in a round where he's going to be the one creating. To je pravda, Michal. To jak prosrali tohle kolo. They lost the main thing they needed in the stinger round, which is your Čím jak je ostrý wood, by the way, čím jak je ostrý, kámo, čím jak je snappy. Tohle je tier 1 aim, vole, tier 1 všechno. Tenhle týpek je tam jakoby... Viděl jsi, jak prefirenul kontakt? To je frajer. Minny loves doing audacious stuff, doesn't he? The run through when you've just lost 2 players. Je znamená, jak tam je s copyrightama, co tam můžeme a nemůžeme dělat, kámo, na té zelené platformě. Jestli můžeš koukat na okresní přebor, kámo, tak to jako dáme, vole. To jako dáme s Minim na 100. Četno má, jestli budeme koukat na okresáka, vole, jestli to půjde, ho stáhnu. Připravíme to a dáme jeden den prostě special stream. Dáme prostě několik hodin okresáka, vole. To naposledy viděli s Minim spolu, tak určitě víc jak rok dozadu, na 2 roky dozadu a doteď si říkáme, Jiřino, chápeš? Jak klíčová věc to pro nás byla, kámo. Ne, asi Filip. Máme rotéra, no. My máme kraj. My máme kraj. No, jste dobrý se proj. Jak víš, by the way, komu chodíš na Kickstream? Mně se točí zuby. Pak ten týpek, já jsem je zapomněl, jak se jmenuje, kámo. Ne, píkl i potom ještě. A dostal prostě crosshair placement. Ten vlastník té hospody, jak tam dělá výčepního. Jsem jim tedy jak nějaká lopata. Jsem já nějaká lopata? Ne, nejsi. No. To je strašně, kámo. Baví bylo ta scéna. Fakt se projde, tak to je crazy, kámo. Benji dneska insane, ti říká, že má formu jak svině. Poslední oficiál měl plus 17 nebo kolik. Viděl jsem kapesní kosa. W content, W. Give me the spam through the wood on the door there. It doesn't have to be broken for you to see the damage. Right here. Zjistil jsem, když se ke sobě mohl IRL streamerovi, že bude IRL streamovat Spike Hangouče, takže tomu říkám Mission Impossible. James Bond, kámo.
Něco jako jo. Já budu prostě jakoby dodžovat každý úhel jeho toho jeho osmo pocketu. Prostě jinak typek dostane ban, kámo, klepeš? Když mě ukáže, jaká pičovina. Když ukáže někoho, kdo streamoval 6 let někde, kdo má partnera a ukázal by mě, tak dostane ban. Some two already. The low HP West Side sent fleeing, but where can he go from here? He's trapped in the corner and re-ends. Gets the classic out to deal with him. Clean, by the way, clean Heretics jak svině. Clean, teda clean, kamo. Heretics jsou podle mě tak určitě top 3 zase v tuhle formě, top 3 EU. Mají, jak jsou daleko od Champions? Je dobrý wallbang, to taky dělám. But it allows, Minny could take a risk. Like you can have a player go down in garage. It doesn't matter because when this guy is on, he is going to make it impossible for you to enter the site he's in. And even if it's just to je fakt, nebo je to troll? Ne, to je fakt. To je fakt, já nemůžu se ukázat na jedním Twitch streamu, kámo. Já jsem prostě vyvrhel společnosti. Je to strašně připomíná, kamo, kdo jste zažili, kamo, v lolku L9 éru prostě. Já jako se low-key cítím tak, že prostě mě normálně vyvrhnuli ty kokot. 5-1 start for Heretics, and this is very much what we warned about. You know, when it comes to Haven, this is a top 3, tak top 2. Já jsem tam nechal rezervu, protože jako se nebavují všechny týmy, ale jakoby no top 3 podle mě, top 3 ne jakoby za sebou. Nedokázal bych je jako seřadit z hlavy, ale v té skupince top 3 tak podle mě jsou jakoby Liquid, Heretics, Fnatic. A byl bych strašně rád, kdyby tam vletěli Alešek třeba teďko s formou. A top 3 ani vypadá takhle. Máš se ukázat, to změnili? Ne, Filipos. Ty pravidla jsou změněný, máš pravdu. Rok a půl jsou změněný. Oni můžou koukat na můj content. Oni můžou koukat na můj content. Všichni na Twitchi. Já můžu být v jejich streamu, já nesmím být součást jejich live streamu, já nesmím být live, což když je IRL stream, jakoby natočit mě může omylem nebo něco, jo, to byl jakoby vtípeček nadsázka, ale nemůžu přijít. Čau, Spajko, svolu, jak to jde, nazdar chlapi, čau, jdem na stream. Tak ti říkám, že instantně tvých stylomeno Spike by bylo schozený. Come on, kámo. A neměl by ani říkat, že tam jsem. By neměl říkat moje jméno, tak. Joke. Jaký joke, kámo, jaký joke. Nic, že tohle je příběh, kámo, to je příběh, který se píše, jakoby. Teď ti říkám, to jenom budu vnoučatům vyprávět, vole. A vnoučata, co ti jebe, dědo, vole, to je píčovina, že jo, Jiříku, to je dobrá píčovina. Ale pomohlo mi to se dostat zpátky na stage. Jo, dědo. To je dobrý příběh. Ano, Jiříku, ale podle reality. Bart měl ban kvůli oktagonu nějak, no, to bylo jednodušší vyřešit, se mu odepíše. Pít Storme, děkuji za 30, jak budu donos z Jíny. Ale to je samolepka, kámo, to se nepropíše do top D. Neposílejte ty samolepky, pokud fakt nechcete. That chance disappeared entirely. Those low buy rounds can be dangerous, but for Team Heretics je to mega vtipný, ale či je to fakt problém? Jako co? Ukazovat se na těch streamech, jo. Hele, já to beru tak, že prostě dostanu unban. Jenom ne hned. A vlastně, kámo, já ho ani hned teď jakoby... jako serne to skrz Minnyho. Jediný, co mě sere, je skrz Minnyho, že se nemůžu
že nemůže mini streamovat, když se mnou hraje, nebo když jo, tak prostě musíme nějak ošetřit. Ale jak říkám, follow Minimu na kick a když Minny říkal prostě, když mu bude kick taky šlapat, takže nemá problém tam být, takže on. Zachráníme duo, chat. Zachráníme naše duo. Doesn't have any fear in terms of moving. The stun's not landed. It's not connected at all. It's Woot to find the kill. A jinak jako to v mojí hlavě není problém. A two-man disadvantage already, and Jaké je support na Kicku? No, odeby jsou hned 24/7. That wasn't even the vulnerable Woot used. It was just a double pulse. Hunter's Woot finding another. This is a buy round for GX, for God's sake. A máš tam special podporu pro partnery, že máš live chat normálně se supportem. Když nejseš partner, tak musíš psát e-maily a chvilku to trvá, než odepíšou. Mě odepsali a teď ještě čekám na další odepsání. Ale když jsi partner, tak máš jakoby 24/7 prostě live podporu. Když tam napíše, týpek ti odepíše. Jebe ti? Minny je M8 Minny, chat. M8 Minny je Minny. And that's just like, you might as well have just, if you could on this map, jump off the map, because that's as he's never going to miss that. It's Woot. Probably don't jump off the map with your rifles, but it's about the same, really. The result wouldn't have changed. One guy died instead. I suppose they didn't give orbs over because we already had the ult, so there's a silver lining for you. They wouldn't have given orbs over if they jumped off the map. Ještě ne, Zen, na to právě čekám, Zen. Já čekám na toho partnera na Kicku, no snad to dopadne, chat. It's the game that we expected to see here on Haven. A grey cloud and a dead cloud, for the most part. Jakože... Já jsem tam poslal Twitch tracker a poslal jsem tam YouTube. Takže by to mělo být jakoby ready snad. Jediný mínus je to, že nefunguje moje stránka Twitch TV VASEK, že jo. Ale říkám si, že jakoby je mi to úplně jedno, jestli mám ban nebo nemám ban na Twitchi ve finále. I pro ně je důležitý, že budu streamovat u nich. Jakub, až moc kdyby, kámo. Yeah, a lot of it comes off Ara selling a nice fake on the other side of the map, finding his first kill while they really just set up this ruse, gave them a little bit of then caught the players as they're rotating. Nemůžu si nový účet na Twitchi. Nastal bych zase permu. A lot of the rotations were coming in quite quickly. They throw in a fake in a box. The problem was then there were immediate prostě vězeň, kámo. So it's not something I fully expect to be Tenzo, vykřičník. Volního agenta? Mám, no. Jakože agent řekl, že prostě jsou úplně v pohodě s tím, ať si streamují na Kicku klidně. A tak jsem mu říkal, že bych to udělal, že VCTčka bych dělal tu na YouTube a fungoval tam, oni úplně v pohodě. A mě to taky docela dává smysl, ale to jako v pohodě. Keznit to takhle dělá, chat. Keznit Screw, jestli víte, tak full time streamuje na Kicku a na Twitchi dělá jenom VCT, no. A jdeme, až ji budu vědět, tak to klidně řeknu, ale to plně není nějaký veřejný tajemství, ne? The other side, Boo just ran away. He's given him that space, knowing that, well, good luck to you planting this spike with 35 seconds left, 4 players to deal with, and this, like, the position he's gone to is actually filthy. There's a chance that Grabinho thinks he can run up long and go to seaside or something like that. He's 5K za den, záleží, jak moc bych streamoval, kámo. Nevím, poznáš si ho ty? Mají moje IPčko, Twitch má permanentně moje IPčko, odkud jsem kdykoliv streamoval za těch x let. Někdo nahlásí, dají můj ksicht tam, můj hlas, kámo. Jakoby Heretics jsou úplně jinde než ty Giants, by the way, úplně jinde, kámo. Neříká to nikdo na Kicku? Co? Kolik mají za hodinu? Zajímavý.
Já myslím, že to je veřejně známý. Jako mě to kick streameři a lidi z Kicku poslali hned do DMs. Tak asi mě mají rádi, kámo. Já sám nevím, če, já si to nedokážu představit. Nemám Jack s custom panely. Ztratil jsem všechny custom panely, ztratil jsem výpis top donatorů streače, kamo. Jo, hodně věcí budu muset udělat zpětně, ale jakoby zvládnem to, ale... O, ta trapa. Ta trapa. Jako už jsem ji viděl milionkrát, ale... Jsem neviděl, že jde dát takhle one way ta trapa. What? To je insane, kámo. Ty Heretics jsou levels. Ty Heretics jsou levels. Levels above, kámo. Já mám husí kůži, nedělám si piču. Já mám husí kůži z toho, jak hrajou ty Heretics, dobrý Valorant, co ti jebe. Co ti jebe? To je definice tier 1 týmu, kámo, what the fuck. Actually, to je možná jako definice týmu, co může vyhrát trophies, ale. My two friends are going to hold from down the bottom of mid, and you are going to die. There's no way to get back into that round. Boo smoking off Flickless down there as well. Might be the Mikey, first time všechno. Všechno uděláme, Mikey, všechno vysvětlím, vyřeším. Dneska jsem šel spát 6 ráno, vole, protože jsem tady po streamu, který jsme pínali kolik, ve 2. Jsem tady 4 hodiny se učil všechny možné věci, co potřebuji se naučit, aby byl kickstream S-tier experience a všechno bylo legal a všechno bylo ready. Takže teď pár dní ještě budu tohle dělat a potom všechno info a plány budou zase zveřejněný. Čau, tatouny. They already have themselves a two-man advantage. The ult is faded, by the way. The Neon ult is gone. Tak, Filipos. There's a reason we talk about this map as just being somewhere you do not want to face Team Heretics. Hell, even if you've got a permaban, maybe just ban Haven. Risk it. Yeah. Co jsem pochopil, tak to KCP funguje tak, kolik tam máš live lidí, jestli lidi píšou a kolik hodin streamuješ, ne? Takže W metrika za mě. A to už se dá jako počítat jako práce, ne? Když potom děláš jakoby hodinovku. Pičovina, kámo, pičovina, vtípeček. Jaj. They couldn't rotate if they wanted to, but they absolutely do not need to. The crossfire, perfect. 10-2 na defendu na atak mapy je crazy, by the way. To je takovej stomp. To je takovej stomp, kámo. Giants dali 3-1, nehráli proti Heretics. Nehráli proti Heretics. Čau, Falty. Platforma neokradla 50% ze subů? Se myslíš? 50%? Myslíš 50%? Kéž by to bylo 50%, kámo, kéž by to bylo 50%. Je to tak 60%, nedělám si piču, kámo. Psal mi Dinko, že byl na streamu, když jsem o tom mluvil, a že to má úplně stejně. Že to má taky nervy. Nemůžete dát followy na Kicku, jak to? Jak jsme na tom chat, jak jsme na tom zmíním? $155 followů má Minny. Nice. Jak už jsem tam nahodil banner a z profilovku. Názor chat na banner. Vybral jsem tam dobrý kousky. Ukážu vám, počkej. Vikču dnes hovorila, že má 2 eura ze suba za 5? Jo. Úplně normální praktika, Kuba. Úplně normální, kámo. Nebo, ne normální, za mě je to jakoby scam. Ale pro fialovou platformu, to je normální praktika.
Proč jsem voláš Sadze? Protože ten účet jsem vytvářel před 2 rokama, rokem a půl, když jsem chtěl dát follow Nestovi a psát mu do chatu. A tenkrát jsem ještě nebyl renamenutý, takže teďko jsem žádal o rename na ten support a o partnerství, takže tak. Chat, ale takhle? Píče, to nejdůležitější není vidět. Ural jsem nechtěl. It's really coincidental everything that we're learning about Boo and Minny Boo. Just in case you guys didn't know that. Patagon na Kicku. Come on. Very confident that was correct. Can't tell you if it was wrong. There we go. Stats are in 100% on the ball. Ask either of them to look that after. Kurva! 10-2. Team Heretics. Kámo. They have looked unbelievable in that first half. In fact, I lied. They looked believable. They looked exactly as we expected. Však ty smlouvy sedí, 70, 30, 30% má 70 platforma. Crazy, kámo. Jakože ten Twitch může být fajn, když máš tu 73 smlouvu. To v Česku má prostě 10-15 lidí max. To mě zajímalo, jestli potom máš jakoby normální poměr. Ale já jsem měl 60-40. Tu druhou nejlepší smlouvu. A bylo to 40-60, kámo. Ty Giants se nekontrolují rohy, ale vůbec mi přijde, či? A posílali mi kickstreameři ty. Posílali mi kickstreameři screeny. A prostě 95/5 je fakt jakože real. No já jsem viděl bílý na černým. Napsáno ty částky. Moje výpis z toho dashboardu. Benji! Kámo, tohle kdyby prohrál, tak sedím na vlak. Nejde dát follow na Kicku. Můj jako to, že mění jméno, je to možný. A jde dát follow minimu vám, chat? Jestli nejde dát follow mně, tak to bude kvůli tomu name change možná. Jo, to jsem udělal Vosík už, to už nevidím, no. A viděl jsem, že na Kicku jsou VIPčka, ale pause champ. OG, tam jsou 2 možný věci, můžeš dát chatterům. Nevěřím, kámo. Nevěřím, to jsem brečel, vole, x let na Twitchi, že dáváš všem jakoby stejný batch. Jde? Tak tam na tím účtem novým. To byla finta, chat na followy asi. You have to ask, where's the pause from Pipson at 11 too? I mean, surely he has some inspiring words for the troops. I don't want to see that coach cam right now. It would be like the taco speech on Nuke back in the day. Takže to nějak rozdělíme, kámo, ty badge. To mě baví, kámo. Well, there goes your first man. It's not a stinger, it's a sheriff that's now fallen to the floor. Didn't even get the chance. Čemu jakých peníze mají tak nízký procento? O tom se nemluví, kámo. 5v3 falling. Urza, ty jsi založil Kicku účet? W, kámo. W. Ty jsi první, kdo dostane ten OG odznak, vole. So they're going to be having nightmares about for a while. I don't know if we're going to see too much Haven once again, but the Stingers have been the same. Vrtáci, ale vrtaj. Vrtáci, vrtaj. Is he about to walk into a smoke? No, but Benji's been spotted. Čau, Vencíku. Though still there to save the day. West side with a chance. Spike dropped on the deck. It's down to him versus Wu. Polský ručičky, polský ručičky. Red Bull clutch for West side. Let's see if this is the start of something. Well, you know what, Tom? Ano, Falty. Vyšlišní kick. Udělal bych to tak, chat, že nejspíš do konce tohle týdne to budu nastavovat, aby všechno bylo ready. A potom asi dává smysl, abychom to dali 50/50 ty streamy. Jak to dělal XQC, si pamatuju, už strašně dávno. XQC to dělal 3 roky dozadu, víc možná. Že půlku streamu dal na svojí platformě a půlku na Kick. A potom tam přešel celý, že jo, se nepletu.
Well, on the upside, they don't have those. They don't have them right now. So. Ale Watchparty by zůstali tady. Win, perhaps. Bad start. Not great. They have got Minny to 11 HP. It makes him a bit more manageable. Děkuju, Mikey, děkuju. Almost have his ult though. This is true. He's given the sheriff over to a teammate as well. They're making the right read on the rotation on Heretics. Ty klipy z VCTček budou problém vytáhnout, no. To mě sere docela. Jo, a jdeme, no. To jsem si říkal, kámo, že jakoby na Kicku vlastně nepotřebuješ jako streamer donate tlačítko, ne? Prostě donatuješ přes giftnutý suby, vole. To je pravda, Urza, to je actually velká pravda, kámo. Vyhraný jako na zpátek, BTV. Urza, ty se dneska probudil, aby si spitoval jakoby fakta a moudra. Dneska, kámo, už dvě jako... Dvě moudra, vole, spot on. Just because I think that they must be off the charts. Like the raw aim of every player on their team is nuts. Zervej na odznáčky, tak můžeš si typnout, kámo, jaký odznáčky dám na kick. Můžeš si typnout, kámo. Do you know how this game's gonna end? You know what? Based on what we've seen so far, I reckon I do too. Heretics, they got rifles in their hand. They don't let these slip too often. GX, it's not going to be quite the full eco from them. It's not going to be the sheriff round. They've got one rifle to play with, and maybe that's pointing towards defeat. But also just look at ults. Like, Dimensional Drift, online. You've got yourself the kill contract as well for Wu. You can basically find a fight for Wu, and the majority of fights, they're not going to be fair. No ale jakože, jako já půjdeme celou dobu o zelený, ale musím dát props YouTube, kamo. There's the one player. Grab Flickless has a stinger. If he wins this, I'll be impressed. He's got to go forward, and it's not a bad effort. Na občasný streamování, jako třeba těch VCTček nebo tak, je ta platforma fakt super, kámo. Absolutely. Nice shock dart, bit of damage done. Captain Cow saw Minny Boo and Wu. Ale jako full-time streamer tě trošku limituje, hlavně skrz ty klipy, kámo. Ty klipy mi vadí hodně. Čauko, Bira. Ty včera, co jsem dal, já jsem to musel klipnout, chat. GG, by the way, nejde vyhrát. Má Rian z ultinu, double damage, koukej. Double damage, aby byl na hit z ultiny. Jako jeden peak, reveal. Jako bude hrát jeden. Hotovo. To ani nebyl dobrý pokus, kámo. To ani nebyl dobrý pokus od Clouda, by the way. Nebo jako to bylo nevyhratelný, no. Nejlepší pokus by byl pušnout to kabíčko a doufat, že zabije a flikne jakoby kontakt pík. Ale tuhle to je skoro nevyhratelný, no. Čauko zpravodaj, čauko, bejku. Ty koukejte, co jsem si včera klipl ze streamu zpětně. Co prostě, kdybychom byli na fialovej, samozřejmě fialová by to bylo super. A nebo kdybychom byli na zelený, kde to taky bude fungovat, prostě, že instantně ten klip má svůj vlastní odkaz. Že koukejte, co jsem včera dal, kde to najdu, kámo. Ani ne, jak to najdu do píče tady na tom YouTube. Tohle je největší minus, kámo. Takže prostě nedělá se záložka klipů. Kdyby udělali záložku klipů, kámo, tak extrémní boost toho streamingu. Koukejte, co jsem si včera klipl prostě a nemám to jakoby... Někdo mi to dokonce klipl. Ne, já jsem si to klipl. Koukejte. Koukejte, co jsem dal. Kdybych tohle měl, kámo, odkaz na Twitchi nebo na Kicku, tak ti říkám, že to má prostě nejvíc views za týden. Nebo fakt hodně views, kámo. Čum. Takováhle píčovina. No má do kompilace a všechno. Víš co, úplně prostě dobrý klip jak svině. A mám to tady, kámo, za šantročím někde v prdeli. Čum. Co to je, kámo? Sorry, check my. Go back. Nice, guys. Go back. Co to je za shot, kámo? To je one in a million. To je jeden z milionů, kámo. A prostě nemám klip toho, ale musím si to po streamu tady poříznout. Klip chat. To co za píčovinu, kámo.
Ti říkám to, abych to odinstaloval, kdybych byl ten Joru. Nice, guys. Go back. Čím ve slow motionu, to byl první bullet, by the way, to byl první bullet. To byl první náboj, co jsem vystřelil. Jaká je šance, jako? Vlastně jumpíkla jsem byl ever toho, že může pushnout? Čum. První náboj, kámo, z těch dvou to jsem vystřelil. Jsem si zkontroloval, co jsem mu dal, jestli jsem mu dal hlavu nebo tělo. Kdybych dal tělo, tak si říkám, OK, ještě, i tak by to bylo incin, ale já jsem mu dal prostě hlavu a měl full. Crazy, kámo. Klip chat. Vlastně Bobík si řekl o klip, který vole do píči nemá z vlastní záložku. Že vy ty klipy nějak ani nenajdete, chat, ne? A jediný, jak je najdu já, je to tady do Analytics. Tady jdu do Analytics, kámo. Toho streamu. Tady jdu do klipů. Tady je nevidím. A tady od komunity. A tady jsou až klipy, kámo. A já nevím, jestli vědět něco, jaký můžete vůbec najít. Podle mě ne. To je jedno z velkých mínusů tady. Yeah, I think that's a good one. That's the best I can come up with. If someone else can come up with a better one, then feel free. But so NS Fishy. Do you guys like this? Heretics fans in the venue right now? So NS Fishy. Any NS Fishy fans? Okay. Nice. Oh, thank you guys. It's approved. Okay, thank you guys. It's approved. We're also loving the vibes you're bringing right now, Benji, on the stage. You know, you were always good with the vibes, I think, but now I think the Benji je vibes merchant, kámo. Vibes nikdy netiltil, teda vibes. The L dance. The thing is, the last time I did an L dance, it was against Fnatic in the finals. I forgot, was it stage 1? I think it was stage 1. Wait, you did? I did, but they didn't get it on the camera. I did like a little heart, and then I did a take the L, but they didn't get it on camera, and then we got stomped. So I probably won't be doing it again. Maybe I'll put out a different Fortnite dance, but yeah, no more take the L. Any other emotes that maybe you... I would have to practice. Orange Justice? Could you whip out an orange? That's quite hard for me. Maybe if I put in some time, I could maybe pull out a good one because I wouldn't want to like half-ass it. I'd want to have it a good one, you know. Half-ass. Maybe I'll give it a go. You have time because you have made playoffs as seed 1, so you get a bye as well. But as you know, the last time you guys made playoffs, maybe things kind of dwindled a little bit. It wasn't as hot as you would have liked it. So how do you prevent the dropping? Znovu by si mohl víkendu, no jak někdy jiným, tak tam asi budu udělat stream už, no. We had some problems like during that playoffs, but I think ten náhradník co má je mega pěkný a mega drahý, ne, by the way. Už jsem viděl, kámo. Jak se to jmenuje? Okay, we should have faith in you. Yes, I believe so. We have faith in you. And a very last question, Weber is joining us on the desk. Got any questions you want me to grill him on? I'll do it for you. When was the time I annoyed him the most? Okay, I'm going to write this down on my card. Thank you very much, Benji, for joining me. And we'll see you at playoffs. Yes, thank you. You heard it here. Weber on the desk right after this break. Kolik se Derke bere peněz z prize poolu, to je individuální cut. Každá orga to má jinak. Ale bývá takový standard, kámo. A nevím, že hráč dostane třeba 10% z prize poolu. Když si to vypočítáš, kámo. Plus tam musí připočítat kouče. No. Ale jsou orgy, který nechávají, kámo. Ty vole, to asi ne, těch je málo, kámo, ty nechávají celý prize pool, ale jsou i co nechávají 90%. A berou si jenom 10 a byly i orgy a to měli docela problém z toho, že brali celý prize pool, kámo. Se hrotilo, někde to totiž líklo, kámo, někde byl nějaký Reddit thread, kámo, kde typci se sbírali všechno info a udělali list org, kolik si berou. Teda si iba na farmy klipe na to, abys měl promo na kick, přesně tak se proj, přesně tak. To už tady vaříme, už domlouváme věci i s Jacksem ohledně reelsek a klipů na, sorry, já tady upravuju kameru, ale to ostření. Ohledně TikToku a reels. To budeme muset podusit jak svině, no, jak přejdem. Díky Makos, díky.
No nic, chat, je čas vytasit. Podle mě je čas vytasit, jakožto profesionální YouTube streamer, speciální náhledák pro tento zápas. Jdu to nastavit. Tak. M8. Minny včera říkal, jestli pamatuju správně, že chce jít jakoby se spráskat tlamičku trošku dneska. Takže nevím, jestli dorazí na ranker, takže můžeme kouknout na Jack's reakci, no. Já to musím zmenšit, kámo. To je pain. Vteřinku. Dneska udělám v moc velkým procession ten alheďáky a pak nejdu dát do YouTube, chápeš? Suffering from success? To zní. Filipos. O Minnyho se neboj, kámo. Minny je prezident. Jestli je někdo z mých ex-teammateů, o koho se fakt v životě nebojím, tak je to Benji, teda samozřejmě, a Minny, jakože Minny se nestratí nikdy, říkal jsem to vždycky a vždycky jsem měl pravdu, kámo. Minny se ve světě nestratí, vole. Jen se bude dít cokoliv, kámo. Strašně zajímavou personalitu má Minny, jestli si všimli. Že prostě on nedokáže jakoby nic nedělat, kámo. On ani neviděl, vždycky se o něco to, on nikdy nic neviděl, si pamatujete. On nikdy nic neviděl, skoro nic nehrál. Jakože prostě věci, o kterých lidi relaxují, on prostě jakoby je přeplay, vole. Ale věřím tomu, že až mu bude jaký 30, tak se taky uklidní a půjdeme hrát Riot MMORPG spolu, kámo. A naučím chat hrát normálně relaxační hry. Aleš? Na Aleška musíme dávat pozor, no to je Bobík. Ale aktuálně se Aleškovi daří nejlíp z nás, takže... Vamos. Když se na zprávu jsem psal předtím, taky by si to mohlo hodit. Jo, Barte. Děláš frajera na mě. A čauko, Roman. Čauko, výborně. Zase ti to sebralo člena, by the way, co to je za shit? Chat a Vašku, našel jsem po piči věc, která se ukáže jak Twitch, tak Kick follows live, ať víte, kde je kdo live. Kick a Twitch, notifications. Je to Chrome Web Store. OK, Barte. Oni chodí špatně alerty. Upozornění chodí špatně na zelenej. Nebo jak to myslíš? Bude to propojí, kámo, to je blbost, aby to propojilo moje followery na Twitchi. Kéž bych mohl všem followerům na Twitchi vyslat notifikaci, že jsem jinde live. Honestly, I'm more of a fan of the older stuff, but I'll give it a butcher's and we'll have a look. Yeah, it comes out I think 2 days before Champs final, so it's like a nice little way to warm yourself into that. Ta aplikace ti spojí oba streamy dohromady, jo? Obě dvě platformy. Docela zajímavý. Patman was tweeting about how he's very excited for it. Yeah. We'll have a little group. Lovely. Yeah, Minny, you're invited if you want to be there. Doesn't sound like me, to be honest. But you're invited, but though. It could be. Yeah. That's true. Like I'm surprised. Čau, Komelichos, long time no see, bejku. He's a Swiftie. Whoa, relax. Dáte pík, kámo. Tam jaký zakořenilo v hlavě pík ta hra, že bychom s Aleškem a Minnym mohli zahrát ve třech, ne? Hraje se to ve třech?
time for that conversation. But yes, Minny, we reunited. Jo, Zen, ono se to vybírá random ty hry. Před tuto hrou to bylo lolko ještě. Teams, Benji said, picking Ascent into you. Did you expect the veto in general, and was that Ascent a surprise as well? Barte, It was a big surprise, to be honest. I'm still not sure why teams are picking Ascent into us. můžeš se to hodit, no. Ale pro mě osobně, jakoby já mám na párku, že jo, ten fialovou, vole. I ve 4 bychom Muffina překecali. To byla šílenost s Muffinem, chat. Bude začínat dřív, Ilnár, ale třeba tak 20 minut možná jako budeme mít. Ale nebudu koukat bez toho. Bind, if I'm not mistaken, then we had a good chuckle about that as well. So maybe that's just testament to our map pool, but okay, Barte, okay. It's still quite funny. What would you do, Minny, if you were playing against Heretics now? What would you want to push the pool towards? Well, you have to ban Haven, and then after that, don't pick Ascent. Just don't be bad. Yeah. After that, just get good. Yeah. I mean, I thought Corrode might have been a map that they could have picked. To je pro lidi, co sledují Twitch a budou sledovat i Kick, je to huge. Nobody's amazing. Nebo jim přelet. Mohl bych to zapromovat potom, až budou aktivní streamy na zelenej. Come on! I mean, they had a good half, but I think Corrode is such a one-sided map at the moment that one-sided map. 9-3, 10-2 us, like I think we would come back on the stronger half. So yeah, we get your Cyclops moment again. Yeah, in that reaction cam. One thing that team 300 followů na zelenej, come on! A Minny 170. Their success also Vamos. has something to do with the rest of EMEA being a little bit weak. You're flawless at this stage of the game. Do you agree with that? Is that why you guys are doing so well? Because you haven't. Future Tier 1 Superstar? Tak kdo se jmenujete takhle tam? Future Tier 1 Superstar z Prague. Kdo se takhle pojmenoval, kámo? We always prepare to lose, and I think EMEA is a strong region. I don't think it's easy. I think, if I'm honest, I think Liquid are talking a bit too much. Maybe they should just focus and... Oh, Liquid talking too much. True. I hope you guys face each other at playoffs. I hope so too, because last time we played them was... Anyway, what was your next Oh, question? you lost, No, we 3-0'd them. Oh, sorry. I'm thinking of kickoff. I'm thinking all the way back to. Oh, we forget about that one. Don't worry. Yeah, we yeah. forget about that one. Unfortunately, we are running out of time, but I mean, let's catch up. I feel The like we've got to Rushka? go to the pub at some point because there's so much to talk about. Goat. But okay. A small gift for you. Oh, just for me, not for Minny. Just for you. We don't have a mini size, I'm afraid. So, we'll have to work on That's it. Violation. Okay, I'm gonna put this on and jump into the hot tub like Uri did. What do you think about his commitment to you guys? I respect it, honestly. I mean, it's good Spanish support. Wait, finally, Minny so- does get one, right? Otherwise, I feel bad now. Okay. W, kámo. It is an XL though. It is an XL. Co ti jebe, vole? Break, but Minny and I will put this on and jump in a hot tub. W Weber, kámo. Že to je Victor Move. Že to je Victor Move. Outučku. S Izem, vole. Kámo. Ale že si nepřijde se dívat, má skrimy možná, ne? Barte, jak se jmenuješ na Kicku, tak je zde Bart? Come on. Come on. Kolik tam je? 3 vteřin, kámo, what? Bude nějaký rychlý. Napiš Minimu, jestli... Napsal Minimu, kámo, jestli dá Watchparty na Miniho. Jo, Artedon. Kámo, ať není sračka, ne, ty vole. Tvé Mini nebuď sračka, ty vole. Dojdi. No pojď. Default emoty na Kicku jsou hnus, však tam máš GIF emoty defaultní dobrý jsou, kámo. Tam máš tu rybu, ale s tou otevřenou držkou klepající se. Jak se mě zajímá, otevřu jako 7 TV. Dá se přihlásit do 7 TV fakt čistě jenom tím účtem. Pardon. Pardon, kámo.
Mamut. Sign in. W! Do píči! Čím to natočet? Tohle je důvod, proč tady nejsou emoty bajit na tomhle streamu. Prostě, kámo, nejde se čistě s YouTubem propojit na 7 TV, ale... Díky bože, do píči. Díky! A při Watchparties budete prostě se chovat jako gentlemani pro veřejnost. Podíváme se, kámo. Schválně, podíváme se, jak vypadají Tarik, Champions, V24, jo. Unban, Pablo, to bych nebyl ani tak nadšený. Ukaž? Bych teoreticky mohl propojit potom YouTube s tím Kick účtem, mi tyko došlo. Kurva! Nejde mi pustit video na YouTube. 300 followerů na Kicku? Komonče, díky moc. Jedna z nepovinností, jak se jmenuje? Jedna z podmínek je 250 followerů, aby mi dali partnera. Pokud bych neměl partnera někde jinde. Takže už se splnili první pomyslnou podmínku. Ale oni by mi ho měli dát, protože jsem jinde jako partner, že jo, to je jasné. Když se podíváte tady na Tarik Watchparty, tak. Takže tam máte emoty. Takže tam má hodně emotů. Tak to budu muset propojit ten YouTube. Já myslím, že tady Watchparty taky nemá emoty, kurva. Padně si pamatuju. Yes, Jax. Ale už nebudu dávat zpátky ty sexuální emoty. Právě nemám důvod totiž banu a nechci riskovat, že to bylo skrz tohle. Streamovat s Jirkosem? Nemůžu se dočkat, kámo, až mě posere záda. Na píku, zatím jsem tam cancer, kámo. Přišla mi spolupráce, že v Česku jako se hledají influenceři na propagaci kyselých pásků. To je velice specifická spolupráce, ale jako nepokoušejte mě, ty vole. Ani kok? Nevím, asi omezíme ty sexuální emoty. Už tam followozíky, vencík. Come on. Come on, fella, get involved. Čus, kilosy. Lighten the mood a little bit though, because he has been on form. Like you can't just rely on Derke. I know Minny did for 3 years, so that's great. Místo Lidl bych chodil do šuplíku pro kyselý pásky. Já jako malý jsem se strašně ujížděl na kyselých páscích. Strašně, kámo. Já jsem takový na kyselých sladkostech. Žížalky, Jojo, kámo. Jojo, kyselý žížalky a rybičky, to ti říkám. To nesmělo chybět v mé výbavě, vole. Takový jablečný kyselý kroužky, kámo. Taký 5 let jsem toho měl, ty magore. Nechápu, jak jsem mohl jíst, kámo. Mě třeba jako vůbec nechutná sladký, jakože vůbec. To třeba bych snědl tak 4 žížalky a byl už přeslazený. Jako jsou dobrý jak svině, ale moje tělo to nějak prostě nepřijímá, vole.
super sladký věci. Já nepiju ani sladký pití, že jo. Jediný, co tady líko si robí coconut water. Abych byl lean for the girls, jak říká pan Havlas. And expecting them to play someone like a Harbor, who's quite a complex agent as far as controllers go. Dobrá Harbor ultina. Only using the code 4 times in 20 runs on Icebox. Like, he is having to rely on those aim jewels because the experience of being able to use the kit that Harbor has, like, it's just... Čau Mildo, to dělá sám YouTube, kámo. YouTube vyhodnotil, že tohle je lolko. Za chvíli to bude CSko zase. Malý věci. I think for me, the highlight here is sometimes Vitality don't understand their comp strengths on the map. So Icebox is traditionally a retake style map, Harbor plays into that. And if you're dying all the time before the retake, I don't think that's just a Kicks issue. That's a team-wide not fully understanding the win conditions of your comp and the map in general. Hey, you can't have a Cove incident if you don't use Jak je zdysil, vole? Your team not understanding the map in general, zajebal, chápeš? Co ti jebe, vole? Co ti jebe? Že nerozumí té mapě, prostě řekl. Are no longer going to be here next year. You know, they're not going to have a chance to fight based, kámo. As well. Velice based. Even though they have been losing, they should have been 3-1 at this point. Something crazy like that if they won. No to jde nastavit ručně Urza, ale pro každý stream to dělat, kámo. Hele, Mastodon, vole! Čus! To je z dneška, ne, vole? Prezident na hlavním streamu, vole. My God. Co to mají za sebou napsaný? 1-1, co to je? Co to za ně mají napsaný? Jsi za 7 followů na zlé zase nikdy nezapl? W chlapi. I'm not connecting the dots. Sorry, this is a whole other grievance thing. Minny, what were you gonna say? I'm gonna say I just agree with Billy that all of these players have been very good. I think that it's about how, like, it's not about if they come back next year. I think it's like in which kind of teams. Like, what Nancy. Where? Ne, if, ale where. You just said it's not about if they come back next year. What about Sorry, carry on. It's almost like I'm trying to already in my head kind of figure out, is this player to this team, this player to this team, and I think today it's just a good showcase to see what they're all about. Yeah, and they have been very, very strong despite the results. Máš můj 7 TV? Jak jsi to našel, kámo? To je tom 7 TVčku, nebo jsi to nějak vyhackermanoval? To by docela pomohlo, no, těch emotů tam je strašně, tam jsou stovky emotů, kámo. Dal bych pryč všechny ty sexuální, i ten giat, kámo. Volně se usaďte. Patrik Hušek, svek. Na YouTube. Come on. Poslední entrance tento rok za Gentlemates. Jo, Filipos, ale já se k němu nedostanu, že jo? Tam napíšete můj channel, furt tam je? Já nevím, protože já nemám účet na 7 TV teďko, že jo? Takže já nedohledám nic. Že dneska mi dal follow, tu ten týpek, by the way. Že dneska mi dal follow, i analista mi dal follow. Nevím, co to znamená, kámo, ale klidně ať mi ho dávají, vole, na Twitteru. This map veto is going to be incredibly important, especially for Vitality. They have to win here if we want to mini deadlock. Playoffs and a champs. But looking at this, what do you guys think? Yeah, Haven and Icebox being banned. I mean, for Gentlemates, Giant X dominated them on Haven last week, so it's kind of fair enough. Děkuju, Barte. It's been a decent-ish map,
for Vitality, but Vitality choosing to ban out that Icebox. To je pravda, Urza do piči. To je pravda, já tam jsem nejvíc z nich skoro. Já tam jsem dílek, oni skrimujou. Minny odjede, já tam jsem furt, já jsem včera to vypínal třeba ve 4 ráno, vole. To je nejich TeamSpeak, já tam byl celou dobu. Been one of the maps that they've won twice. Mates are actually pretty good on it though, so it is a bit of a dangerous map for Vitality. Kdyby to Gentleman na tier 2 run. Zajímavá otázka, Ruška, actually. Yeah, I have to agree. I think Vitality picking into that Lotus is actually a little worrying for them, in my opinion. I think that Gentlemates have looked decent from what we've seen of them. Just the way that they play Lotus, like I've actually been pretty impressed, and I think again it comes down to the firepower that Gentlemates have as a roster. They've always been. Je to úplně jiný pav, který by to byl, než který si vizualizuju a manifestuju. Můj pav je takovej, že kámo subnu EP chlapům jednu hru nějakou, ukážu, že jsem capable a budu zase na radaru possible hráčů. Mitch, I know you're watching, because they're going to be praying for the downfall of Vitality here. Yeah, and it's difficult because they need to win today, but then they're also relying on a BBL win tomorrow. So yeah, I think for them. Patrik Hušek svek neměl lamzu, ne? When it comes to that game tomorrow, which is difficult, but thinking ahead to Corrode, I just want to know what Vitality are playing. Na té V3 zas? Give it to me. But this is the thing, like they have vypadá jak Logitech. Vypadá jak Superlightka. How do we see how that's Minny je na Superlightce? For a team that doesn't really have an identity and has struggled with that this stage and this year, what does that look like? Derke chamber, mid, pew pew, TP, A, pew pew, TP. Byla? Já mám tady napsáno Fnatic, co tam má napsáno ta normální? I mean, actually, they can play duelists. They've been running double duelists a lot. We've been kind of giving them a lot of kudos there, but I just think at this point you got to pull out something like you said, Minny, yesterday. Sometimes it's the weird stuff. Sometimes it's the stuff to that you don't kolečko bílý, kámo, mi připomíná Superlightku. I think anything they pull out uprostřed to bílý kolečko. New and fresh, so I think that it is on them to have these new rounds, you know, set up. We're gonna get a chamber, but it's all less. It's all less. We set them up, the Euro chamber. Lid, ty vole. Oh my god. Týpek je umytej, klid. They're on the agents to do it on this map. Yeah. Why are you guys not To screaming? z lesa mám... I don't remember ever seeing that on chamber. Z lesa mám podobnej vibe z Elita a Elit dostal bench. It's not Derke, but he still takže has a bit. tolik klesovi. Yeah, I'm more interested to see like how are they gonna like who's the anchor really? Yeah, tell me the intrigue. Go on, give it to me. You don't have a lot of time. Yeah, it's more difficult to look at who's the anchor on this. Timonek, to je pravděpodobně... Viděl jsem nějaký to, ale žádný agent vychází jako nemá. To se dá vypočítat, kdy bude vycházet nový agent, nová mapa. Mapa bude vycházet za strašně dlouho, protože jako vyšla Corrode. Agent by mohl být, kámo... They're gonna need to get picks before the exit. Přes příští akt? Well, you guys are not screaming. Surely these two people are gonna scream with me. Panty and Hypok, over to you. To je pravda, Biturbo, to je pravda. Nikdo nesubuje. No, honestly, I was actually pretty excited. Možná to překvapení bylo, že bude hrát na Superlightce. How do they approach this, right? Because you don't really want your Derke on Neon. So then, můžeme dát get follow. Yeah, I mean, personally for me, I'm happy to see the Euro. I've kind of liked some of the instances we've seen of it, but now let's go down the line. Straight down the list. Yeah, I mean, next is less. Yeah, how do you feel about that one? I mean, I don't feel off. It's definitely a roll of the dice, right? Yep. And again, coming down to the. Jsem nemyslel nějaký DMs. A comfort discussion, but it's the manner in which Les plays, right? He's more often than not last alive. He's not often picking up early kills in rounds in terms of controlling. Ty crazy comp. That's my initial concern. Nejsem fanoušek actually toho kompu, to be honest. Really drill down those sorts of aspects because. No nic, vítám vás u tohoto krásné Watchparty, poslední zápas Gentlemates v tier 1, Minnyho, poslední šťouch v této orze, pravděpodobně. Les není tak umytý, jak jsem si myslel. Každopádně kompozičně se mi vůbec nelíbí Vitality a Mates pojedou.
A pokud by to ty vyhrajou, tak jsou v playoff, říkám to správně. If you're going to be running in with that, I guess, Neon there, I want to see you prepared. Mají 1-3. Dobrá vola. To, co tam hitnul Minny za volu, kámo. Pojedeš na playoff, nepůjdu jako do Berlína, kámo. Nemá se klasy. Again, the reveal actually came so late. And contact being taken that Simonek, stay tuned, dej si tam follow, dejte si všichni follow na zelenou, kde... there's a response, less 2 in the first round to kick things off, so... Kde budou streamy, ale všechno se dozvíte And when we look at Gentlemates again, I don't want to get tunnel vision with vitality, but obviously with what they're bringing in here, it will be a little bit more dominant. Vyděl musí hrát proti Foot. I've liked comeback on the Neon as well. I think it's actually a very nice role for him. So I'd like to see how that sort of comes throughout this. But this will be one of the first times we get to see vitality here on Crow full stuff. Ten replay tým, vole, je až moc přesný, tuhle season. Tuhle stage. So late on. Nice. Let's go. After a couple of players already through the Můžeš, Hruška, můžeš. Já jsem než dneska už rankedi, tak to Spinks. Ještě nemám to nastavený celý. Možná zítra? Jak se tě jmenovat Vašek tam, kurva, ne Canzer. Who the fuck Canzer, bro? Zítra hraje Martin a Monster. A je Magnum. Není 3. Pičovina. Ne, není to pičovina. Pablo, musel jsem zažádat o ten rename, ono je to taken. To mě fakt nenapadlo si dát rename. Rage bait 10-10, kam. To je škoda, to byl winnable. Beautifully played by Les, yeah, I mean, thank God for Les there. I get it from Derke, but again, pop flashing this and then swinging it. A little risky, but I guess you wanted to fight maybe to keep that weapon in hand. I mean, there's reasons. I didn't even catch it there. Les actually comes back from connector, so... Já to taky nenašel, Pablo. V tom listu userů jsem to nenašel, Pablo. Ale... To je můj reveal, to je můj reveal. Ale než tam je to přepsat nastavení, no. Alongside the wall, the drone will actually reveal some information for him. Comebacks down. Yeah, this is nice. Good trade, but Unfit got left alone in the corner. Is able to punish on this, but this is super just high octane brawly. And he does get revealed. Co má za cross? Damage too. Co to je za cross? I don't know if he's going to be able to survive this. No, absolutely not. And Kamek couldn't get there quickly enough. 2 players stacked up in the corner. Could get one with the trade. You've got... Well, Hello. Nemají spike? Nemají on je jeho spike, kurva. Že oni jsou. To vypadá, kdyby oni byli má, tak utíkají od něj, vole. Vycůkat je nechává 40 vteřin. A co jako? Again, that initial pump of the wall will make them think that he's repositioned elsewhere. 30 seconds left. Párek, půlku, párku. I have this toxin screen down. Nicely approached, but with 18 seconds, the time will force his hand. Yeah. The cross back out. Oh my God, that is unreal. 10 seconds though, he's got a run on. Jako Roxy. 10 seconds left. All could still be useful. Ultinka řízne. Nestihne plantnout. Stihne? Gonna come in, just get shut down. Second to get the gun out. But well handled in the end, vitality even under Viděl si reakci Odíka, viděl. Right choices and the operator not lost either. Certainly an opportunity for Kamek. I mean, the prostě je to Otík, furt, ale co ti povím. Like a little bit of a... Oh, you can't even really say missed.
Where's the zoom in there? Where is the zoom in? Good job. And we save it, my owl. Hell yeah. Hell yeah. The buy's looking rotten for Gentlemates, isn't it? Operator, Nic mi jedem. Well now, I know there's a lot of kind of Come on, fella, come on, get involved. I haven't seen it as much as I Get think involved, we could, fella. So you can see if that does become Unfake more Odin. commonplace. Maybe Unfake being one of those to show us how it's done. However, a tempo change here. Look at that crunch towards A lovely little seed towards the connector. Going to slow the roll, give Derke time to think. Force the thought. Predátor v prérii. Set up the TP and get ready for the hit. Alertos. Sponsors found, but Půlku párku. they're able to TP to safety. Right here. They've now set up and actually slipped onto an angle. Yeah, Derke's still just turreting away. Just look. Nevadí, je káček. One-two punch of vitality. It feels like Derke Čau nikdo. just in constant Nejlepší hráč teď? toward the top. This time Kamek's still alive, but Kejko asi. yeah, those bullets spraying. Filip, děkuji za super chat 50 hangů, bečku, děkuji. The operator now. And Nějaká Kamek zpráva? do it this time. It Není would tam žádná require zpráva. a 4K with a sheriff, and the spike is not in hand. So this is a really uphill one. And 20 HP to boot. So yeah, it's I think he's got to be careful here about the. I like what he's Do trying. náladičky. Večerní náladička. Tapping into something he attempted in the previous 1-6-2-2. Moc velký. on an open angle. It has to just be the perfect shot, though, doesn't it, for Kamek? There's no opportunity for it not to be. So. Well, now that Les is backed up a little bit, he can hold both the walkout from elbow. Did he see? Yeah, he's got a weapon. There it is. So Les securing it comfortably in the end. That ult's now there as well. I mean, Derke is not far away from his again. This is looking a little one-sided. Z toho stečnám meteorem. Very, very comfortable. Nic, doufám. Handling mates. What's at the first hurdle? Tyhle to sledovat tady, no. Tablo. Two fantastic shots. To spektit tohleto, to je hnus. Fake, I believe, he's holding that angle, so you can't fault him in that regard. Couple of ultimates online for Gentlemates, but as you noted, Tour de Force. Počím na super lightce, kámo. Progress for Unfake and Derke. Coming through here from Unfake. No connection just yet, but you can see on the X-ray, plenty of bodies on the other side of this. Nice fade on that should catch two. The paranoia Ty goes in. nechutný fighty tohle. Now comeback gets to move maybe forward kicks. Nah. Oh my god, he doesn't see it, but we Nice, do. Minny. It's Derke who's the one to actually catch comeback on the push up here, but Gentlemates carrying on the roll, bullying their way through middle and Les. Kdybych šel za dva, tak ho tady roztočím. Stuck around on that. Will fall. Spike planted. Actually trailing behind a little bit here. Finds himself in a 1v3. Jsou všem motivated dost, Pablo. Util to work with, but Mají dobrý mental jakoby v tom, že chtějí, chápeš, aspoň takhle reprezentnout tu orgu nějak. Actually playing utility themselves as well, only really missing the paranoia as a key component here. Mates, vole. Gentle Mates. Probably going to hold on to the weapon. Actually, operator retrieved here from Minny, so Minny vypo. Lineups. Kovacs the only one really financially struggling for vitality in the Tour de Force there. There is an opportunity. Still get. Well, actually kicks. Let's skate, come on, let's skate. Operator didn't want to buy through, but. Oh, 3 náboje, díky bohu. They are in the next. I'd like to see some repetition to this though. This does just look like really good trading. Don't be afraid to jump for your teammates. Hraju pro staty. Inside the smoke there, it's only Kicks on the other side. You can see Kicks thinking, I'm going to get my one here eventually, and he Je to tak, Urza. Pro každého to je exposure největší, co dostanou, že jo? Oh, double up actually. Nechceš poslední zápas tier 1 dojebat, actually. To je Alešek incident. Alešek kvůli tomu nedostal tryouty prvotně. Ty dojebal Ascension zápas poslední. I'm going to say Vitality's layers in some of this is actually very nice. A good push point. and pull of attention. And now as long as they play patient, it's going to be very hard to pick them apart. But Derke fancied another look. So yeah, mates have, I don't want to say feeding into, but certainly playing into Vitality early on in these rounds. Minny je v tom monitoru, kámo. In some of these gunfights.
Ahoj Týnko, official Týnka, come on. Zdravíme na YouTube, zdravíme. Jsem jako multiplatformový streamer, nice shots, ale... Byl nechutný shot. Multiplatformový streamer. Měsíčník. He's going to be either considering the save or playing very deep. He's already making his way into small. Going to try and hold on to this. I mean, less could go forwards for this. Probably going to be more. Comeback strašně neaktivovaný. Operator of their own. Allow comeback to. Yeah. Comeback má actually coin flip. Games, low keys. Yeah, like I said, I mean, with less going on to the chamber, like I said, it requires him kind of doing something uncharacteristic, but he's certainly delivering in. Petr chytá, suj. Krásně vodí. Again, I do want to give credit for the gentlemates on that previous round where they were able to scale up really nicely behind each other. That's not wrong, but rough. I like that stat, actually. Yeah, honestly, can we get that in the game? Vitality. I did initially like what Gentlemates were doing with that trading, but I wanted repetition, and that's going to be hard to find now, especially with those operators coming out, keeping them at arm's length. And also, I guess with that discussion that's going on internally in comms, which is... There almost seems to be a break in the synergy in some of these little situations. Nejde posílat klipy striče. Nejde posílat nic, tady je autofiltr. I do look towards comeback for being a bit of a highlight player for me. He's explosive. He's probably one of the players that I was looking forward to seeing how well he fares in Tier 1, and I think until this point he has been very, very, very good. So in my eyes, I want to see him get a little looser with this, try and take those fights well, open up those chances, get those trades off the back. I guess the issue being for comeback here. Jo, to bude dobrý memísek tohle, no. Correct. A tak aspoň to je reklama pro tu orgu, když nic. Když Minny vyhrá Champions, urobíš glizinátora. To je co? Sůl, ocet, cukr, sůl. Alexí Clips mi poslal nějaký nový nebo starý? Still got a pit, a TP to work with, but Ox is actually down on a bulldog. So forcing up around the operator that was saved. Like it's potentially going to be all in here. Derke actually considering a flash out. Actually, yeah, the swing on the Hunter's group and the backlines will come through. Oh, shit. This is really nice. Loved the intention behind it, seeing that crunch come in. A couple of teams have been showing their different variations of this. Strašný dobrý setup, kámo. Look on it. Now it looks like Proxy are going to take the emergency ripcord out of there, right? Try and get a plan, do something to get on their side. But liking what I'm seeing from Vitality, it's showing they put some... Už se dělá rajčetový salát. Tak, sůl, cukr. Je to dárce. Oh, man. Yes. Well, deal with the utility now. You've got to sponge it. Oh, he's in the trenches, man. That is rough as anything. Nice try. There was so little to be done. You had so much thrown against you. Mě nechutnalo, kámoško, a ten Kroos mě sere, ať ho kam tě změním. Set piece is beautiful from Vitality, and there's actually a condition met here on the back of because Derke initially tries to flash out here, but unfortunately, mates are so stacked up. Zrovna Minnyho si vybere, chápeš? Right here to avoid Derke's flash, try and break sightlines, and that sets the Hunter's Fury in motion. The first tag comes through, everybody then has to drift back into the sightlines. Beautifully done. Ahoj Gábinky klipy, ahoj Gábinko. Z toho gurtu, tady z toho gurtu. Jo, Maxo. Defend mapa, defend mapa. That's so off-putting though. Kind of defend mapa, chill. After a timeout, the gentlemates would have called. Super off-putting if they had something in mind, because now the buy it's absolutely broken. And unfake rewarded, spraying down middle and the reveal on top. This is a slaughter. They haven't been able to leave. To je sračka tuhle mapa. Double Odin mid, kámo, s revealem. 5 kilo Odinem, čum na to. Čau, je prčech. Firmly in control. There's the value of buying a second Odin. To have two angles to spam.
But again, a ton of information. Replay okamžitě, what? On the two freebies. Like I said, I can't mates have lie. been... I can't lie. Do you guys want to play double Odin? And if they come mid, I ult and you spam on me. Well, there you go. I bez toho Joru ultu. And the tag here from the recon. I also quite like that. Derke willing to put, Tak to je crazy, kámo. offer up an idea or two. Why not? Ran it. Didn't need it in the end, but lovely to see that experience, not just in the mechanics in the game, but a pace change and a kick up of gear. Using the ult to clear the corner, and that's about all. To jsem ještě neviděl, kámo, něco takového asi. Ani na rankeru, kámo. Les gonna hold eyes towards him. The Vitality aren't fully giving up this site. Going to seize here, but no actual damage done. Kovac's ultimate could be huge here. Does connect, but actually able to counterbalance that. We'll find first kill. Let's see a second onto Kovac. That's what I wanted from him. He's one of those explosive players. I need a bit more of that on fake. He's got two. Klid, kámo, tady senior, vole, na sově. Got a bit of util. Oh, this is getting tough though. Revealing area. These angles, hard to break. And util in the way as well. I think those odds are just tilting too far against him. Trying to get out from this one. And he can't make it away. Už má nový cross. Už má normální cross, čum. Hňup. It almost looks like this is not fully considered by Vitality. EMEA Watchparty 17.8. To greet mates To pod maslí. winning out a number of these engagements, but even here with Kovac's ultimate, they can't capitalize from Derke. But it looks like it's going to connect on pretty much the entirety of mates, but comeback goes above and beyond into the back lines. I think as well, Minny almost just throwing his ultimate on a whim to catch the TP from Les. Oh, ideal. Oh, dear. Oh, a little bit of chip damage. Stuck around for a minute. Se děje, kámo, tuhletu hru. Fully away from this. Looking at the pressure back from Connector though. I'm looking towards Unfake. Yeah, swings in. He's got some really nice approaches coming straight through middle. Vitality digging in their heels here. Se děje tuhletu hru. Okay, two more not gonna Se děje tuhletu hru. Pull here. So much attention towards that CT. Missed the lineup again, yeah. But it's giving a lot of freedom to who is it? It's Unfake to push back in then. Minny dvakrát myslel volu už. I mean, I'd love to know if they're actually kind of addressing this in the comms as well. We see it here in this package, but this is again, Unfake gets into a position that they're not going to anticipate unless they've got confirmation that's missed ahead of swinging through the choke. So another rough scenario. Oh, that is the second time that's happened. Was that on the pistol round as well? I believe so, yeah, because we talked about the reveal being late. Oh, that wasn't where that was supposed to go either. Minny's not having a great game. 1 to 8 as well. Minny má hodně rád v hru, kámo. Maybe just some discomfort on the map. Whatever it is. Not going to go well for them. And obviously the economy suffering off the back of it too. Guardian, 3 sheriffs and a bulldog. So that's spotted, but that's about it. Les still feeling like someone could be around here. Má zase v ruce tu volu, viděl jsi to? On má zase v ruce tu volu. Je tam ta vola, chat, je tam, padla tam. We are so back, chat. We are so back. Minny za 2. Minny does land once. They know where comeback is, though. This time, utility does land. Spike's in a awkward position to say the least. They come back, almost eating that shock dart, but Kamek's found a response. But now his teammates util. Finally, they land it in this round. Yeah. Swings out here, going to be found. Kicks to clean up round 11 here. 9 to 2. Je bad kolo, vola je trefená. And mates just unable to break through in some of these brawly rounds. Myslím si, že si lepší některý hráči, kteří jako hrajou v aktuální formě mojí a jejich, ano. Yeah, I mean, because previously looking really comfortable on the deadlock. I mean, they started ale last time on dlouho jsem nehrál, takže
Jsou tam deserved. Protože oni hráli. But certainly here not able to replicate that performance. Sitting at 3-9 currently here entering the final round of the half. Pit and a TP to work. Ale jsou tam lidi, co jsou určitě lepší než já, že jo, to je jasný. An opportunity for Derke maybe. Mates, galantní Mates. Finally, looks like mates are gonna spread a little thin across the map. Čau Freakster, Heretics, absolutní masterclass, kámo, úplně insane. Mates tam sedí v aréně, ty pičominy, prosím. Musíš skočit a běžet dopředu, ne? Run and jump throw, běžet. Nice Minny. Still have Derke. I don't know if you're trapped in there with him or if he's in there with you at this point. They're getting slaughtered though. Bit of a trade out though. Kamek nicely played in this Proxer as well. Now, mají dohromady 72 životů, chat. Yeah, this is upsík dupsík. Kamek's down at 2 HP, so he can't really sit in a corner. Actually, a chance to be spammed here if he tucks himself into default, and actually the pit will fall. What is going on? One enemy remaining. Go back. 1v1. Oh, nice shot. Čauko Mark Tons. Ranky budou na Kicku, ještě ne, chat. Ale možná i do konce týdne už tam budou, takže si tam určitě hoďte follow, máte připnutou zprávu. Dva důležité účty, které sledovat na zelené platformě. Kam se přesouváme, ale zůstáváme i tady. Na VCT. Si bude dobrý, potřebuji pistolky určitě, no. Nedávej se 8000 bitrate. Proč? Takže víc si mám dát? Já zase bych nerad pocítil jakoby bolest ve hře. Budu muset otestovat, jak to funguje. $400 NPC stream? Come on. 7 večer, come on. Vlastní medicíny by dali Gentleman, to bylo insane, no. Comeback, vole. To by bylo ve stylu. 322 chlapů, come on. A Minny? Minny skoro 200. Nice. Jo, Jakups. So back into this one, checking in with the fragging IGL was the kind of leading point here, wasn't it, with this man? Yeah, for sure, and certainly an impressive half. Mě ukálek ne, a proto se přesouváme, protože some of the stats jsem to ztratil. pivotal in terms of some of the early round success that we were crediting Vitality for, and I guess certainly stepping into this team, there were a ton of questions. Budeš se kdy pokušel o rank 1? Byly tady takový nápady včera na další akt. Ale to je strašně těžký, protože týpci hrajou víc než já ještě, vole. A pak jako v rankerech jsou fakt démoni. Jako Lovers Rock a Globex, kámo, třeba to prostě... Záleží, jak moc oni budou hrát. Do těm dvou týpkům nejde se brát rank 1 a rank 2. A i Sayonara vlastně. Jsou 3 lidi, kteří jsou jako... Kteří se to pojistí, ten rank 1. Ale zkusit to můžem, ale... Jakups na Instagram. Určitě napiš, chceš ty a teda. Pošlej Gmail rovnou. Jako můžela Paťas? Amo, z nudy. Uj. Lesíček. Comeback, pojď! Oh.
Kurva, co to je? What's happened there? Spike je cheater. Jakože ne cheatuje, ale podvádí, že hraje s Immortal 1 s Murphem. Clutching at straws. Around the world for kicks there, nice concept from him. As Kovac keeps an eye on it, which he will. And it's a slam dunk. Mike, what happened there, mate? I'm sure we'll have a replay package, don't we? Yeah, well, yeah. I'm certain of it. I'd love to see it a second time. There we are. Some of the hardest people to hit usually are the ones not looking at you. I guess that's it happens to the best of us. Less showing he's ano, myslím si, že jo. He is human. Myslím si, že Minny bude tier 1 zas. The fact that they'd seen him there earlier and they just didn't consider that he might still be there. I don't know. Fair enough. 10-3. Sheriff's out. 3 in hand and a push out of A main already. Vikaj going to do well, taking down kicks. And on the other side of the map, that is where the bolt though of Vitality still considering. Minny and Kamek here. Come back. Also, be careful again. Les going to try and find something in mid. Less is more. Certainly looking for. Do minu Ameriky byl lepší Lováky a další Watchparty. Minny je tomu otevřený, no. My nedoufají, jeho kontaktuje někdo actually z Ameriky. Jsme se o tom bavili. To z toho Watchparty mě ani nenapadlo. To je pravda, to by mě namotivovalo. To by mě namotivovalo koukat se i na jiný, to je pravda. V piči režim. V piči, že jo. Kdybyste šlo Billy. Káuky, kdybych šel do Číny. A to je problém, jakoby nějak to, ne, to zařídit, abys mohl do Číny, má ne, jak to. Ale já jsem jakoby region free, basically, je mi úplně jedno, kámo. Jako po eventech tohoto roku a toho, že už jsem docela jako starší než 18 let, tak ti říkám, že mě je vlastně fakt jakoby jedno, kde budu. Jako i místo na světě mi je ve finále jedno. Prostě jsem ve věku, kdy budu nabírat zkušenosti a příběhy pro vnoučata. Caught off guard by maybe the third body swinging onto that angle. But then knocks off fourth as well, so there's no question marks for CT. Jednou z nich bude fakt obávaný predátor v prérii. Díky moc tomíku za 20 Janku, tady kokonat pití a tabek si doporučil. Děkuji, taky si to kupuji jako každý den. Abychom byli lean for the girls. Look at the choke. Look at the utility behind the choke. And Les has just, he's been giving them options and opportunities through middle. To by si zhodil Paťas, kdyby co? Ivan Minny. It's important as well, when that kill happened, Derke was close enough to hear the trap, so... Čus, Aleši, vole! Aleši, to si ty real Alex? Alexík, vole, to anime profilovka, to si ty Aleši? Now, I'm rewarded. His comeback rewarded. He's taken this space again. Instantly fell away from the outer. Reinformák, jo, oni to změnili, no, oni to změnili v editu, kámo, to tam říkáš. Já si tě prohlídnu Alešku na tě moda, abych tě poznal v chatu, ale... A little bit of a rehit from Minny. Better counter swing from comeback, getting a bit dangerous now, but does well. Comeback on the bailout and a man to the good. The timing on the wall coming up certainly played mate. Alečku, přesouváme se na zelenou, by the way, official. Na části, VCTčka budou furt tady. Že to nemá domluvený rout s kickem, ale stream budu tam, takže když omylem řekneš to slovo, tak nebudu mít problém. Na tom kanále máš, ukáž?
Actually real Alexí, 16 jeho Valorant player. Je jako moderátora. Come on, Alešku, come on. Jak jde život? Cítil ses někdy, Alešku, řekni mi, cítil ses někdy líp v životě než teď? The cycling of utility here in mid playing to their favor, and that's now once more disrespecting. Derke doubles down on it. And they've just gone, just have a biff. Jak já to slovo neříkám, jo, čet stejně. Ale Alešek to, jsem zjistil, má trochu v repertoáru slovním. Jemu to trochu ujíždí. Alešku, založ si účet na zelenej, kamo. Už Minny tam má, už tam stakujeme followery. Minny říkal, že když to rozjede se, takže tam klidně bude streamovat. Za... CCIP. Tím se budu dobře, až kvalnu Masters a budu mít 60 kček zajištěných. Ty koko. Co Masterček, teď jsou Champions, ty mentol. Myslíš Champions, ne? Kým je rodina? To věřím, kam ty jsi poprvé v životě, jakoby... Minny 1v2 by the way, ticho, teďko. Když dá kill má ultinu, to je strašně winnable, ale kurva, nemá čas. To chápu, Aleši, já jsem taky úplně v píči z toho, když jsem poprvé se přestěhoval, no. To chápu plně, ale... To je poprvé v životě, že jo, kámo, no to jsi nemohl připravit, ale... Viděl jsem, že mamka tam i byla, že jo, jednou fandí takhle, to je prostě... To je součást dospívání, kámo. To je součást dospívání, kámo. Taky jsem z toho byl v píči. Reklama, to je vtip. Potřebuješ, kámo, ten premium. By the way, dej si to na dvojitý speed a přetoč si to. Mám zaplý přetáčení. Teď ti nic neuteče. Nebo je insane, Alešku. To Minny má rough hru, kámo. Minny má strašně rough hru. Nevadí, že je to jedna mapa, naštěstí to není BO1, je to BO3. Naštěstí to BO... Oh, comeback? Oh my judge. Alešku, Premko je W. Kámo, neumí hrát pod stresem ten prox. Obávám se, že mám špatný pocit z proxa, kámo, že další season nebude tier 1. Ale dobrý chlap to je určitě. To je něco, co by udělal Patagot v Primeu, kámo, jakože 1:1, no. Nebo PaperX. Geometrix. Patagot byl na partě s nožíkem a skočil na něj. A zmabil u toho, kámo. Jak Jumanji. Jo. Jak na Red Bull Campus Clutch. Jaj. A pak by řekl, co ten enemák dělá. True, Jagger, true. Já jsem si pískal. Lotusek teďko, jo? Nevím, co tohle bylo od Mates. Špatná hra, Minny měl fakt nejvíc v hru, co kdy měl, podle mě. Alečku, koukej, Alečku. Psal jsem už tam na support, aby mi zařídili 5Q a rename.
OK, kámo. I Patagoda jsem vzal sebou, OK. A i tebe vezmem sebou, ale... Můj baneros. $320 followerů, chat W, bez jediného streamu. Come on. Kdy bude první stream? Až mě přejmenujou, kámo. Takže možná do konce týdne. Budeme tam hrát rankedi. 20 dostanou tady, a to už jsem ale říkal. Já to zmiňuji několikrát začít. Alečku, no to hrozně zrostlo za poslední rok, kámo. Určitě. Mě nejvíc lidí psali, abych šel na kick. Takže jsem poslechl. A konečně budu moct si koupit i salám a sýr k těm suchým rohlíkům, co si kupuju, ale... Budu muset spamovat reelska, no a pičovinky. A plně to bude dobrý. Nebudem dropovat NK, vole. Honzo, děkuji za tier one členosa. Můžeš, Aleši, no? Můžeš, až na enko. A když dají toho partnera tam, což když jsi partner jinde, jak tě ho dají i tam. Tak kámo... Tak mám 24/7 live chat s nějakým tím supportem. Tím hned odepíšou. Honzo, děkuju moc za tier 1 členosáka, díky moc chlapem. Chat všem tier 1 členosákům, co budou chtít, samozřejmě. Co nebudou chtít, tak to neudělám, že jo. Ale co budou chtít, a průno mi, že jsou tady tier 1 členosáci, tak... tak vám, vole, giftnu, suba i na tom Kicku. Just having that chamber sentinel, but I think what they did was really nice. They had the kind of double TP agents by having the chamber as well, and it felt like it made their composition almost more dynamic. Já nebudu říkat stejně ty věci, chat. Ani Aleš by nemusel, jakoby kvůli Riotu, že jo? Riot je ještě víc striktní než Twitch v tomhletom. Proto já to nemám ani v repertoáru svýho mluvení, kámo. Já neříkám ani jedno z těch slov. Unless they watch American, because there is footage over there, and in 2025, Minny, we're seeing less and cryo on the chamber. I used to pray for times like these. Yeah, I think as we went back to before, like Derke and less being big win cons. Ale je tady skoro jak doma, kámo. Však on doma nepoužívá ani moc emoty na Twitchi, tak to úplně... A ještě tady má obrázek svůj, vole, anime. Come on. Come on. Ahoj Tami. Máš účet na zelený, Alešku, vůbec, by the way? Bůh nemáš, no. A na zelený bude emote set. Alešku, na zelený můžu exportovat svůj starý emote set, kde zase bude Bůh. Jak se tam jmenuješ? Já ti dám follow, si najdu. Alexík, val? Alexík Fun mi tam vyskočil, kámo. Alexík jenom? Like, I'm with you, because I was the same, but then as soon as that pistol round started, as soon as we got into game and he got those 2 shots with the headhunter, I was very quickly shut up after that point, and I was like, I don't know why I even doubted in the first place. I think that he looked great on the chamber.
Yeah, I think he was able to Jsi zabral jméno. Jsem tvůj první follower, Alešku. Komo? Mám tak svině. Ty, ale ty Turci tam jedou takový bomby, by the way. Ty Turci tam jedou takový bomby na tom Twitchi ve Valorantu, kámo. Ten combatry, ty píčo. Crazy war. Flash X. Nelíbí se mi. Ale pokud by klapla zelenáče, tak kupujeme každý bundle a instantně zkoušíme, to je jasný, doufám. Neither of you have ever been to Paris? No. Oh, get your tickets. You too. I want to see you get your tickets as well. I've been to Paris. To je jasný. Yeah. Yeah, it was nice. I'm happy for you. Would recommend going there to watch esports because I went there to watch FPX G2 in the other game that happens to take place in the studio. But before we get ahead of ourselves, let's take a look. MG Fitman, what? To ani nevím, je tam streamuje Mori. Jebe ti. Já myslím, že nestreamuje vůbec. Jebe ti, tam je kolik lidí českých, který ani nevím, že streamujou, vole. MG Fitman 2500 lidí, Mori 1400 lidí, Novby 200 lidí, Ghost tam je, Vrax tam je, Zuris tam je, Skyler. Kurva, až teď to otevírám. Jenis od vlády tady je live teďko. For me, the main thing that I'm looking out for Gentlemates coming into Lotus in saying Já jsem úplně zaspal dobu, kámo. Cope with the VIS because that's not something that they've had to come across. Až tam ještě slovenštinu, tak tam bude Nesta, ne? Rest 2000 lidí, Devi 500 lidí, Nesta 300 lidí hraje Valorant. Kámo, Mekši udělal lepší den. Rado tam je. Tak to je crazy. Jsou tam hraje Valorant. What the fuck, kámo. Dodo jako není live, ale je tam MG, Fitman a Rest a oba dva mají přes 2000 diváků. A na fialové platformě, když se podívám, tak je kapesník, mají GOAT, 4K lidí, a Snapy 900, Arkebu 700, kámo. Actually konkurence schopná platforma, vole. Come on. Come on. No more shenanigans, you know, no more to the 10-2, and they can run 5 Odins here. It's possible. It is a good Odin map. Yeah, it's possible. Is this a 2-0? For me, I just really don't like Breach on this map. Gentlemates are gonna have to come out strong on the attack side. Breach, Neon, this is the attack side comp, and they need to just Darko, nevím. on that side of the map. Yeah, it is going to be difficult for Gentlemates to actually. Ale vím, že I don't know. něco taky už nechci zažít, kámo. Like I genuinely think. A se mi nestala větší křivda životní, vole, než toto. Prostě se s tebou nikdo nebaví, kámo. Savisos, děkuji za nového týre na členo Sáka. Díky, skamo. Welcome. Thank you, man. Haven't seen it against the Vice much, and Kovac's been pretty solid in these sort of roles, so we'll see how he fares as well. Couple of upswings from map 1, but now into map 2. Alešku, fandíme? Otazník. Do we have a map 3 on the card? Yeah, I Máš práci jako Aleši, nebo? Maybe agree with the desk if we didn't see map 1 go the way it did. Minny Viper, začíná jako na lepší straně, ale... Didn't really see mates actually winning out on that front. So druhá mapa YouTubísci, pojďme na to. I agree with Minny that the breach is a gamble, right? You can make it work with the Neon. Come on, fellas, come on. But yeah, they have tento line-up známe, krás nemusíme. Huge opportunity in their attacking half. Marty, silně o tom uvažuji, protože i kdybych dostal umban, tak ten přístup supportu se nezmění. A to není moc fajn. Tohle je naše mapa, je netronem a je to OT. Je tak, je tak, je tak.
and not spotting anything. That's got to be big info at this Yeah. point. Like, Díky moc, Xavier, to mě těší, kámo. I think less I potichu to mám, co je? considering the possibility somebody slipped the net, but they are disconnected here, and there's going to Mini šerifek, Muffin Crozer. Vitality approaching from Mound. is he planted as well? Okay, so it is open plant for kind of CT side, so that's at least something, but... This is timing. This is timing. And Minny stays on the line, but this then puts Proxer against 2, right? So they speed up on this. They want to try and get this one sorted. Trades there, and now all the pressure falls back towards Minny. Are we able to Who's make this revealed work? as well? I didn't even notice that at the time. Ah. He looked so uncomfortable. Couldn't find a corner to play from, and nowhere else to backpedal to. Les just making him sweat enough to walk away from this engagement. Down to just 19 HP, but unable to close out that kill. And I hate to say it, I mean, round 1 feels like an example of exactly what I was talking about from map 1. So this sad, is yeah. fully invested here from mates, and Oh. Vitality are able to just sit on this first line of contact and win out, what, Co 3 dá for 2? ten pes? Doing further damage as well. Able to clean up comfortably. So one sheriff. Oh, no. Tým komentáře, no to hráli předtím, no. Well invested here from Vitality. To je BBL Pacific. Less missing a main Pokud si weapon, pamatuju but a sheriff in správně. hand nonetheless. Nevím, jsem ani neměli Cyphera BBL Pacific. Ale ten Breach, Sova, Neon hráli, myslím. Byl comeback o starém Go through týmu. the protocol list at least for now. Gonna get the old building up if they can. Nanuk! Čau, Bramborák. Hajdako. Anyways, don't actually commit to an engagement anywhere, but orb retrieved. Already a second member committed Je towards to the insane, seaside Oleňo, hold že? for Vitality. Ceníme, kámo. High-low? Yeah. To je prostě Should hopefully komunita. play kicks in, but they're not actually Prostě there. jak trpaslíci, vole, tam no. Prostě jdeš, kámo. Comes a stun. Prostě jdeš. Je ti jedno kam, prostě jdeš. But they're looking vulnerable, literally and figuratively. A nice farming opportunity, and Vitality not looking all that perturbed Hurka? yet. Ne, ne, já jsem Torin Paveza. All 3 Bulldogs purchased. Only you lose a Spectre and a Sheriff. Can be really happy with round 2. Čau, no. Here's, Je to jak smile. they just slowed down. The mistake by actually missed it a little bit. I'm not sure if it was for the corner, but Kicks regardless. The paranoia certainly takes the bite out of. Pop out of this smoke, but very good progress for Les actually here towards the pit. Vašek Pitlík. Kámo, Gandalf. It's again prioritizing towards C. That maybe a little deterred after that pistol round to contest rubber once more. Kovac could be the one. Dominik, to bylo eko doslova. Under the gun. Co po nich chceš, kámo? Co po nich chceš? Bylo eko. All gonna be going down soon. Flash finds nothing. Our drone spots at least one. Come back then, unleashing. Wants space, good stun, but he doesn't check his corners, but he doesn't need to. W. He got Kovac, and the site's theirs. Really well executed. I'd love to see how that kill came in towards Kovac, but in reality, this is perfect. This is a dreamy first buy for them. Hope we'll get an upgrade here, but it's a 1v5 on the other side of this wall. Zkusil, vole. Back away now, doesn't find the first kill onto Prox. We're probably going to consider the possibility of an exit or 2. No more dreams. No charge. He's looking to run him down, and actually, will To find the bylo kill. za So, pre-fire špatnej, vole. a good first buy round here from Gentlemen. The early protocols to address the utility, towards C. Actually follow through here. So the first kill actually onto Kovac. Vyhraný bonus. No to se nedá takhle říct. Vyhraný full buy, kámo. Bonus měli Vitality. That's really nice. I'm glad that they kept that We're like layering flowing, in mind. you know, like water. To vyhraný anti-bonus. Flow state. Flow state. Just play our own game. The Soulcast special. He's buying guns in our spawn. Co? Ten si přečíst. Through to this now. 3-play stack over towards Mound. And Kicks has been nasty. Comeback was having a little too Jordan. much fun. Yeah. And here comes the Odin. Smile až mě přejmenujou. Dám vědět, dokonce dneska ještě ne. Second spam as well. Teoreticky zítra, pokud by se všechno nastavilo. Teoreticky zítra. Early advantage created here. Well, the response is found. Minny
A určitě si naveďte tam follow week, ať vám přijde upozornění, až to bude. Budeme prozkoumávat, jak to tam funguje. Jo, to je, když ho pušovali, Paťo, já se pamatuju. Ale pozor. Patrik Hůšek má názor. Hlavně Instagram sledujte, že tam dávám úplně všechno, to je moje main platforma teďko, Instagram Stories, kámo, a Discord. Kicks down a little low, could be an issue, but okay, caught through the smoke, but to sacrifice the HP. Oh, Thanos. Gentlemates are in the building. Filipe, můžeš, když není zabraný. On their first buy round here. To je jasný, ne? Some ultimates in hand now and good progress elsewhere for this ult cycle. It's actually, after conceding the first blood for free, said it's... Tak to je dobrý timing. Oh, that time. Yeah, I mean that's a tilter for Unfake. Yeah. But such a crucial kill. Nice. Let's go. Let's go. Certainly pays off. We've seen Gentlemates on the attack before. We've been here before. We've had faith before. Only 2 rounds. Jenom jsem mluvil VASEK.cz, kámo. Early note of presence. Jdu na Discord. Dobrá otázka. V popisku streamu není náhodou? Já na to musím dělat komand. Byl v popisku streamu na... Co dal Derke, kámo? Co dal Derke, kámo? Come on, fella. He's getting involved. Jo, Zardo, tak to je tryout pro budoucí týmy, že jo? Nechceš to dojebat. Nechceš mít poslední hru na VLR -20. Chceš špíči. Kariérně tuhleto hra je extrémně důležitá pro ně, že jo? Víš, co to byl dobrý chlap, ten by nedostal permu. To je pravda. Na Kicku je taky founder badge. W. Proxer, this is brutal. 5 bullets to play with, and Derke has done half And of the fuse already. Vitality off the back of Derke finding 2, getting away with daylight robbery. Thrifty in response here from 2 rounds from Gentlemates will stop any early momentum. Actually, yeah, which missed here was obviously the need to go over the top here. I mean, yeah, sees. A je to 10 nebo 25? Já jsem někde viděl 25, něco se subama. I mean, that's, yeah, just 2 orbs missing from 25, to bylo sick, kámo. Full arsenal of ultimates here. Dnes ty máš foundera, come on! W, big. Kdo má Nesta sabou, kámo? Unless things go very wrong towards A. A používá to taky Nesta jako ty saby místo donatů? To mně přijde extrémně jako vlastně dobrý, vole. Co udělal ten Omen? Prox. Gambu dělat nebudu, kámo. To není v souladu s mojí vizí, vole. Kdyby byla moje vize koupit si barák do 2 let, vole, tak točíme, ale... Now, issue being Kamek does have the rolling thunder. Vitality is split, so risky. Kámo, nemůže to vyhrát Kovák, vole. Oh, this Kovac made that look so easy. Takovej bot lies. That's his 3rd on the round, Lauren, and you look at the so you Takovej bot has. Some of these ultimates, when the kills come through, they're not actually able to invest into this round as maybe they would have liked. A beautiful catch, as you noted here, up the rope, the satchel, and skill. Ultinka dobrá, no. Kicks again, just you see the moment he turns his head, unfortunately he's found.
Asgard za liter, já neznám ty hry. Já znám jenom Gates of Olympus. Olympus? Šolympus. Able to find a response here, and actually the exact same situation for Vitality now with this ult cycle. See Less's pit invested previously, but everything else available for them. Fortunately, no mates down on just a hero rifle for comeback. Jaký line-up, what? Crazy line-up. Walk on B. I like what Vitality are doing. Minny trying to seem threatening in this, but it just doesn't seem so. And there's so much freedom to be had here. Derke right behind them. Děkuju, náš dobrý bejčku, co u tebe? Right, there's still that Vice util, you still got less over there. They've got no idea. Pinch from the door as well. Unfake's probably going to roll out the red carpet for Vitality here. Having spotted set up for the Rolling Thunder. Ty pičo, clean. Disaster. Clean switch. It's magic from Derke and Vitality. Robotický switch. For Gentlemate's a frustrating round, feeling all too red for all the reason. Come back. Straight in. Minny je na misi. Oh. Bringing less back down to earth. Where's Minny in all this though? Jo, VASEK. And on over. No gun apart from that Sheriff. And Derke's not letting it get dangerous at all. I mean, the start of that round, that walk B was just lovely. Je mrdne. Very sharp today as well. 4K for Čauko Moravejkous. Still just sitting behind kicks, but the worst possible scenario here looks even worse on the replay. Já mám hlad jak blázen. Caught sleeping. Guys, it's a bit messy, but it's fine. Messy? Gentlemates. Vyrol v KC? Yeah, probably a little Lepší jak Elite, no. frustrated with the outcome there. I think they know their win con as well as we do, right? We look at this composition. Jste si na YouTube? Jsem YouTuber. It has to be where they get their bulk of rounds. And now with 3 back-to-back against them, it's not looking so likely. Yeah, in situations where you'd hope to see. I mean, even here, this is a hero rifle. Zase propásl. Rolling Thunder would have been invested. Jako nic zásadního zase. Nic zásadního, kámo. Build around him, get him on a bit of a confident run as well, play him in, because when Comeback gets going, he is really, really impressive mechanically. But again, you're still trying to build something out of very little. Jak mají teďko v piči toho kouče jako mates? As well, back to a full buy here, so wouldn't want to see them try the same thing again and leave the back door open for Derke to punish, but indeed not. And whether or not he takes further liberties, we're yet to see. But I mean, it was the right read, wasn't it? Can't even be mad about it. Similarly to map 1, when mates are kind of stacked up as 4 or 5, they weren't winning out those engagements. Not even really getting towards sight hits on Corrode. I mean, better getting past the choke point. If anything, we had a few. Ten tweet na tebe seru, když tady mám follow na Kicku. Ano. Kind of throwing them off balance in a few. Nemám daný důvod. This is certainly another example. This time around, Minny's here to at least. Nemám chuť se tam ani vracet. Chci jen unban, ale nemám aktuálně chuť se tam ani vracet. Jsem uražen, kámo. Ale unban budeme řešit jakoby aktivně, no. Jakkoliv to půjde. Mají tam ticket. Obepsal jsem všechny možný lidi, čekám na Orena, až se vrátí z dovolený. Říkal, že zkusí sehnat kontakt pro český ten Twitch. Orena odmetli, takže pracovat se na tom bude, ale i když dostanu unban, to není nic fakt up, když dostanu unban, tak to není nic na tom, že ten support stojí za hovno. Comeback POV okamžitě, ne asi. Themselves a third on the board. Stop Vitality stringing anything else together. Oh! Yeah, the stun's perfect. Come back finding 2 here ahead of the showstopper and actually forces Derke to invest it to just find the one. Měl ban na Twitchi, proto streamoval na YouTube. Zatím přemýšlel, proč Speed primárně streamoval na YouTube vždycky. Důvod banu nemám. Got now. Okay, so Vitality fighting for the extremities this time. Není. Committing the horn behind it, kind of leaving one posted. This is better. It's almost like a probe at the start of the round, and then there's no commitment behind it. So Gentlemate's trying to use a little bit of misdirection.
První stream na Kicku. Možná už tu ten týden? Možná už tu ten týden, človíku. Ale VCTčka zůstanou tady. Na YouTube. Takže Champions, což asi je nejvíc hot event za celý rok, tak bude tady. Spot Proxer then. He might, yeah, looks like he did. So I see Derke even lean this way. A shot in the dark works out well. Unfake securing that side of the fight and finding comeback. Za 500 milionů dolarů šel na Twitch na 2 roky. And not only that, well, Les got his. So they're not really To Twitch, který dal $1000 na charitu. Nice shot. Bohužel. Tak někomu dal 500 milionů. I quite liked how Vitality approached that though. Again, Matro Da Vinci, to je hodně dobrý, ale to je hodně dobrý Matro Da Vinci za mě. Nenapsat důvod banu. Yeah, I mean, it certainly looks like a better approach in terms of this push and pull across the map, but unfortunately Vitality vypadá na 40, Amfik vypadá jako battle card. Mu je 28 na 29 totiž, actually. Nobody really excelling on the side of Vitality. Everybody getting 600 milionů dolarů a jakoby přestal streamovat na YouTube. To je dobrý line-up tohle, no. Tohle je docela dobrý s tou sousovou. Okay. I mean, A didn't work, C didn't work. Let's have a go B. Makes perfect sense. The spam of utility is foul. Barely got vision, but they did get a plant, and they focused on trying to fight through CT a touch here. To pak jde udělat nějak, že pustíš jen na Kicku reklamu na ten YouTube stream? Nechápu, jak to myslíš. Massive! Massive! You've been watching that the whole day, it feels like. This is Kame comes around, and hey, look, A didn't work, C didn't work, B does. Pace change probably catching Vitality off guard here. Jo, je na obou platformách, no já jsem taky viděl, že streamuje právě dual stream teďko. A nevěděl jsem, že ho zaplatili. Já myslel, že to udělal z vlastní vůle. To je crazy. Chudák Bobík. Frustration shown down on the stage as well. Spur on Gentlemates to continue. At least looking as if they want to progress towards A in this round. Oh. Nice shot. You gotta be quick to outdo Derke. Yeah. So that was pretty sharp. Opat dostal 15 minut, to bude v klidu. Dostal Opat taky tuhle ten typ banu, jako já. A on věděl, za co to bylo, ne, vždycky. Been struggling in those post plants on this side of the map. Stands that door just being spun around. Ale si dal co? Jsem VASEK, no. Minny was looking for options, wasn't he? Jednou z něj bude fakt obávaný predátor v prérii. Pohodě, sobísku. Kus. Děkuji za stojanku, kámo, ale stačí, že dojedeš kouknout na zelenou platformu, jakoby, abych byl plně transparentní. I nemusíte nic posílat, stačí jenom zajít pozdravit na zelenou, kámo, a... What the fuck? A oni mě zaplatí, prej. Spike isn't to hand yet, nor planted obviously, but with 20 seconds, what do you do? Tak to je trapas, Jax. One has to go down. To je extrémní trapas. Now you're in the 1-2-1. Les wins those. He wins those all day long. Simonek normálně to lidem přijde, jako. Já jsem viděl, spoustu lidí mi napsalo na Instagram a poslalo fotku banu, jakoby. Spoustu banet lidí, nebo co mi viděl ban minulosti mi psalo. A měli tam ty důvody, já tam nemám napsaný nic. Ani v e-mailu, ani v aplikaci, nikde.
2 for a rolling thunder, maybe for Kamek. Díky, slabý. Vitality guaranteed an advantage here. Regardless of round 12. Jim jde o playoff, jo, tím Vitality. And I think I want to roll back to something you said earlier. Co je that takový it is a team vycukaný effort, Derke? feels like from Vitality currently. Asi jde, že? Every single player kind of doing the right thing. We're not just having Les or Derke. Ne, Smilo. Je tam třeba 5 různých důvodů, proč se to mohlo stát a nebudu si typovat, co to je, ale mám piči. Yeah, I agree. This has been one of the examples actually where you see Vitality kind of coming together. I mean, last week I remember saying that you're waiting for that week where things fall into place for Vitality. This probably feels like the best example we've had of that. Hey, watching Corrode, I was like, is this what they were meant to look like the whole time? Is this it? How the hell did we see Icebox then? Yep, bro. Zardo, takzvaně se píše příběh, kámo. I'm sure we're gonna have a replay on that nice little Sova lineup earlier. To je titulka, která se napíše, vole, potom. Dostal jen tak ban. Still paranoia and a whole lot of punish. Push forward and play it in though. Comeback still doing his job. Kamek actually retrieving the orb here. We'll give them the rolling thunder. Derke lucky to escape with his life here. Now, what does this post look like? What does that cam look like? Looks at that stunned in the cam. Co s tím mám dělat, Jeff, jakoby, co s tím mám dělat, Jeff? Já jen ten důvod nevím prostě, jakoby, co s tím mám dělat. Kamo, co píšeš, Vědrik, to píči. Jdeme. Dead and buried, Unfake bangs out a shot, leaving just one alive. It's over. Vitality looking stronger together. Dismantling Gentlemates in this post plant. Again, it's almost one of the situations. Benefit a hindsight, sure, but you want to see Kamek proactively to get a kill or get some space that they can operate with. Yeah, we'll find out more just a moment's time once we get started on the second half. Čekat. To jsou top 3 věci, kámo. To jsou top 3 věci, které mě nebaví dělat, kámo. Jen tak čekat nebo chillovat nebo něco. Čekat na co, než oni se usmyslí prostě. Když mi to řeknou. Come on, kámo, come on. Už jsem čekal týden, by the way. OK, Luigi. 5 € stojí sub na zelené a já z toho mám 4,80? Ne, 4,75? Kurva, kolik? Já jsem actually dement, sorry, vole. Ale slavě to nedokážu vypočítat. Pět děleno hostem krát 95. 4,75, řekl jsem to správně. Nice. Tak to je insane, kamo. Well, 8-4. The Cathedral playing out Gentlemates, it sounds like here. So what are we prepping for here? I don't know. Perhaps their funeral, I don't know. But what I am seeing though, Mike, is that we kind of outlined this with being, it had to be a good half from Gentlemates, and it simply wasn't. Yeah, I think so, and obviously you do see on the screen their track record again a little more green than obviously the comparison with Jagger 7-B. Obviously the notable win here being over Team Liquid, but unfortunately to follow on from that it was just. Já jsem pretty sure, že to je i víc než normální donate, kámo, kolik mi zbyde. Not necessarily winning series, protože but getting to 12 and then unable to close out. Nevím, kolik se bere ten Sepej. No to je stejně jak se Sepejem, ale PayPal si bere určitě víc. PayPal si bere fixní částku plus nějaký procento. A Sepej, kámo, který se používá na donaty na Vadays, taky bere nějaký procenta, nevím kolik. Feels like it's been the story of some of the teams who were toward the lower end, who've had a couple of really competitive maps but unable to then transfer them into
wins overall. However, Proxer takes a glance and takes the life of Kovac. So already a bit of a brawl breaking out. Ne, nebere si Pipa 40% určitě, It's a fight on all fronts now. Last player standing. And the kicks and again caught off guard here. Return of the head and Kamek pounces. Super chat 70-30 a její členství. Ale přidal co? Párku. Rohlíku. Jednou si bude fakt. A 100 ogurtů. Predátor, spray. A sůl. Cukr, ocet. Je to dárce. John QT, real John QT chat až se Sentinel z Ameriky. Díky za 130 Youngů, viděl si to aspoň, když ukázal rozměr s Twitchem a Kickem. Když dělal multistreaming. To nebyl multistreaming, ne? To byl legit jakoby 2 streamy dedikovaný na Kicku a viděl stejně za 2 dny, jak za měsíc na Twitchi, ne? A začal se smát jak svině. Ale ještě to musíš přidat to, že v Americe ty reklamy na Twitchi actually vydělávají rakety, kámo. Overestimating height like Tinder profiles, but it's fine. Kamek gonna find unfake and leave just less alive, and it should be a formality. Jsme napsat 4? Aha, pohoda. No 4, plus tam je nějaká fixní částka, kámo, v Česku, třeba 10 korun. Za 10 korun si bere PayPal jakoby fixně, plus ty procenta. Poslal dobrý jogurty, by the way, tady týpej. Nah, it's fun to watch. That operator, that's a big investment though, isn't it? Yeah. He's got good progress towards the ultimate, but not necessarily going to have it. They do lose out here. Like I said, this is to really establish a ton of momentum to kick off the second half. To Vipo na bonus je crazy work. Vipo na bonus je insanita, kámo. So the X-ray almost lining up for him. One player did make it across towards broken, and it won't be cleared either. Aldron unable. 6 korun plus 4%. Yeah, the issue being is less as well, so it doesn't necessarily paint a vivid picture here. On the setup. I don't know if it ended up catching a glimpse of. Úplně, no něco podobně, co takového to bude, no. Já se nepamatuju, já jsem dlouho nebyl na PayPalu. A myslím, že za poslednou 100 korun tam máš třeba 87 korun, takovýho, kámo. A ogurt k tomu. Their side of things and a dip away. So finding a bit of that utility to maybe soften that sight hit. Weirdly enough, actually, the adjustment from Gentleman is sending another player or eyes back towards A. Kolik mu dal, kámo? 8,90 si bere. Just get shredded on that Minny though. Still Minny though. Come on. Come on, fella. Konečně jsme zpátky na serveru. Tak se nám to líbí, bejku. Ty vole, Ace? Je na hitless. Mu to nedá ten smrt. Come on. Tohle chceme vidět, chat. Tohle je to, co chceme vidět. Come on. To je klipable moment. Klidně to můžete klipnout. Já to pak vycucnu z toho streamu, I guess. It's tough because Derke falls here and Kovac's so desperate to get a trade. Steps back into the snake bite. Less saving, bro. Who would have thought less is saving, brother? Who would have thought less is saving, brother? Já si kámo, bejterko. Bejterko. Just gotta hope the less doesn't hear you. Bejterko les. It's very intimidating. Intimidating? Myslíš si, že les by mohl něco dělat Minimu? Come on, fella. Ani neví, že Minny vlastní polovinu Berlína a celou Prahu. Bude tady dostávat na návštěvě, vole. Přes oceán. Come on. Everything lining up. Vitality can't let this slip. There's more on the line than just this map, Mike. Je to má tak pozadu? Ne, on tak pomalu píše jenom. Offensive win rate as well for Gentleman's historically certainly a concern here, but
Off to a flying start and a chance to equalize early on. It's just going to be sheriffs around this hero rifle for less held from the previous. Proč je takhle šikmo? Unfake with decent progress, but Proč hází šikmo? available for Vitality. Mě vždycky házel rovně. Co pak zeptám? Když si vzpomenem na to chat. Tam totiž vytvoří nějaký kabíčka, jakoby na Bčku vytvoří kabíčko. A na tom Ačku je příjemnější, jakoby to kabíčko, že je větší tady pro defendery. Nevím. A za tam sám. Jak to dělám? Máš wooting? Yes sir. To je tým Mufti Redna. V každém regionu 10. Kecam. 11. 11. Dohromady 44, I don't know. Na celém světě, jakoby. Hang on. Jo, Vojtík, Valorant. I'm back in the room. And Prox is low. 40 HP. Comeback's still pretty far away. I mean, it's See the pretty... respect being shown here by Prox. 12 dokonce. 12 v Evropě. K4. Come on. Step. Made a move. Oh no, made a mistake is what happened. The pop the ult. He knows he's got space now to actually commit to this plant, so gets himself into a post. Nice idea as well. They've gone for the kind of setup, not necessarily a high-low, but stacking together. Commit to catch one on the cross. Nejprve se začne skákat, kámo, ten neprohratelný, prostě začne skákat. Comeback's got util, but he's got that operator too. Difficult. Stun ten pík od stromu a skákat. A nebo prostě jenom zabít. He got curious and Comeback was waiting. Defuse there. Gentleman's gonna be tying up the score. Certainly do. Dobrý, že vejsl tu ultinu. Zajímavý offengle, kámo. Dobrý offengle. Ten Prox. Ten Prox strašně stresuje, kámo, úplně vidím na tom movementu, aimení, všechno, prostě strašně fumbluje pod pressurem. Jak to je jako dobrý hráč, no, ale bohužel. No real commitment from, I mean, other than the force around Less's rifle in the previous, no real commitment towards A from Vitality early on, so the issue being Comeback can post up very deep with this operator. Derke musí hrozně vokálně, já jsem koukal na tu kameru, je mu furt jde tlamička. Bych se nedělal, kdyby půlku hry jenom je koloval on. Pičo, Minny vyvstal Derkeho. Pojď sem, kam jdeš, ty vole? Zdeněk Hruška, vole. Zdeněk Hruška, ty vole. Comeback forced off by the Prowler here, but get himself to safety. Za to si zaslouží váš follow na zelené platformě a těch tam má dneska kamo 300, bude šťastný. Nice. That does need more. I mean, I guess they're trying to fight together, so why not go back for it here, but bloody hell. Oh, we might be back. We might be back, chat. Gentlemate's up to 9. Gentle. Taking the lead here. Dominiku. Dobře. Momentum, the snowball. A kde je ten klip? Established early on. Gentlemates have certainly followed through on that. Is it 5 with the timeout as well? Thiago Silva. This is when I look to Unfake for that leadership though, that mid-rounding, that working the map. How are they keeping up with this? Because I don't think Gentleman's doing anything brand new to our eyes. There's nothing quirky. No tam pro ně není ani místo. I want to see him solve that problem, come up with a concept. A se řešilo, kámo, že ty koučové nesmí, kámo, něco dělat na té stage, ne? By the way, v CSku se řešilo, ty koučové, kámo, nějak omezovali, aby na té stage nemohli něco dělat, už něco bylo. Nevím, jestli to pro mě není ve Valorantu. Ale hlavně, jakoby, tam není fyzicky na to udělaný schválně místo. Možná to kvůli nějaké kompetitivní integritě čistě. Yeah, I think you need to.
Because he's always chomping at the bit for more. That's always been the kind Aby of tam nesežrali všechny ogurty. Is he over aggressive at times? Does he take too much of a high risk? Right now, he's actually carrying movement quite nicely. Smoke does go up. You can see their progress. Prowler just got burnt, and that was the last one for Unfake. So you're looking more towards Derke, maybe with that boom bot. But as it stands, he's able to still hold this space. Bude na záznamu. Mám si procházet několika hodinový záznam, jo, Dominiku? Tak jo. Dík, kamo. Ty fakt, kamoš. Landed so far, but we'll have to concede. And Vitality now try and capitalize. Všechny sandwiche. Kamo, imagine, jsi prostě tier 1 hráč. Jsi v tom v aréně a máš strašnou chuť na sandwich, ale prostě nikdo ti je sežral. No, Minny! Okay, good trade though. The time though. Trying to run back towards A, they were seen. Watching the crosses come back, but with only 10 HP, can't take a fight. Tohle musí nerfnout, kamo. Strašně accurate. Big boy still standing. Derke and less, and somehow they've gone away with murder. Kamik. This is tough. Yeah, it's not gonna work out. Kámo, životky do prdele. Well, Les just goes pulls to the wall, up into heaven, finds the kill on the ropes, then doubles down in spawn. But I mean, look here, the disrespected, but so much damage is done. Tohle je shit, kámo. This all just rides off that double kill from Les. Vitality, the skin of their teeth, tying things up here. Urza pro mě to je prostě jako fakt záhada, kámo. Fakt to je jako záhada. Co to bylo? And the showstopper available. Yeah, so every now and then you'll start pissing off Derke enough that he'll get one back. So they've dealt with comeback this time. In a very different position though. So how do they then imagine the A site looks? Do they then want to build in towards C? How do they want to approach this? Okamžitě si replay toho shotu. Proč? Míří. Nebo jak prostě. Mi neříkej, že měl prijemnuto nahoru na ten mount, kámo. A jestli měl by mi prijemnuto prostě dolů, že jo, na ten white peak nalevo. A jestli mu flikl nahoru, kámo. Takhle rychle. Tak to je jakoby generational shot. Musí být generational shot od Derkeho, kámo. A nebo absolutně goated game sense nebo antistrat. Vím si, že jsi ten comeback a jdeš nahoře po moundu a týpek tě holdí nahoru, kámo. Nice Minny. Huge Minny. Jo, Thiago Silva. They get I don't say a free opener, they work for it. But they got the opener. Gentlemates with no fear fighting for that space. To byl těžký shot, tak svině. Na ten root. Less is saving. Well, in this situation, yeah. What are you else going to do? No chance to even find the first, and you see on the minimap, Gentlemates have backed away. They don't want to take any risks. Nechodí, kámo, upozornění. Mi strali peníze za Google Storage. Jsem se lekl, co se děje zas. Piči už. Skoro 5 lidí na YouTube, to je huge. Fakt? Crazy, guys. Thank you. Again, switching things up, flipping the script a little bit in terms of rumble control. Probably what catches Vitality off guard with people playing. Už to okusuje ten týpek. Dáme pár coachingů proxy na Kicku a bude dobře. Myslel jsem to? Píča, vole. Já mám fakt nemocnou palici. Já to mluvím celý pre-round. Teda celý round a potom pre-round to mysnu. Okamžitě zpátky. Ukáž? Vidíš? Jsem říkal, kam to bude instant shot. Ale jako ukázal mu nožičku do toho skoupu, jakože nebyl to taky insane shot, jak jsem čekal, že to mohl být. Jo, mu viděl nohu jakoby strašně rychle. A comeback je jaký rychle s tím webem, čum. A nenechal se nabít na jump spot.
3 kills, wants a 4th, doesn't matter, Minny's got him. And in zone flawless. Gentlemates though, we've seen them in these scenarios. Deep to byl rychlejší tak svině. and it going astray. Not the cursed 12 Not just yet. yet. Not yet. Oh. Yeah. Yeah, it's another round where just they come back so slippery. He's able to disengage so effectively. The vitality have to push brother. It was so smart from you, brother. Deeper and deeper to try and deal with him. Right, another timeout here. The vitality looking like they have to almost concede the 12th. How is Vitality struggling like this? Well, I'd say it's not even really Vitality struggling. Gentlemates are actually playing. Historically, they haven't done very well on this map. They're actually doing really well at handling Vitality's inability to take space around the map. And that's what I mean, though, is how have we not seen this addressed, this inability in certain times where it feels like a switch gets flicked and suddenly they don't have that same punch when you've got some really big players able to do it? Do you look at the coaching staff? Do you look at the in-game leaders? Where do you look at this point? Because you're getting blown out of the water here. Yeah, don't get me wrong, Gentlemates are looking great. They're doing everything they need. But a team of this caliber, you have to ask, why aren't they adjusting? Well, a team of this caliber, this is the sort of thing we've seen Vitality struggle. The Gentlemates hate some hate though. Is not really finding answers in the mid-round, and here a number of times it almost feels like it's so late on that they get a little desperate and feed into some of these solo players for Gentlemates. Není konzistent Alešku, no, ale jakože když má dobrou hru, tak je dobrý, jo. Looking to take space away, come back, avoids the flash, but musí se naučit anglicky hlavně. Derke is normally on for these. Mind that box. We've already talked about that one. Oh. Yeah, he's having a game. He said he was a bit quiet on that one comeback, but here 21-15. And we were saying before how hard it is to then meet someone like Les or Derke first sometimes. This time he's up for the challenge. But the plant's in play. Yeah, Kovac's got his ult as well. Jako moc se jsem taky nepokecal, když jsem ho tam viděl v Berlíně, no. Got 3 stingers in their hands as well, and actually proactively sent out the Steel Garden. Comeback then gonna almost counter it with his ult, but then he got caught by the seas. Ale to je dobrý, kámo, když máš skill na to hrát, jenom potřebuješ učit si jazyk, tak to je menší issue podle mě než obráceně. Pros never fake. Pros never fake. Ale unfake bude vypadat strašně dobře na tom trackeru, kámo. Ty pičo, reaction time jak Magor. From Vitality, yeah, the sidelines are so awkward, but actually, yeah, the pit and the snake bite came so late. W Minny. Maybe thinking that this first tap was to draw out some utility, but jako Derke actually musí být strašně jako napružený, protože jemu jde prostě o playoff. Tohle může být poslední Derkeho zápas letos. To ti jebe. In hand for Les here and an Odin for unfake. Celkem crazy, ne? A nepěkně si Champions. Ani za hovno. This time a different look again though. A lot to handle for one player here. Having to kind of evacuate. We're at the minute mark and they're still burning util to try and clear this sort of area. They don't know what they're walking into towards site yet. Nejtěžší kolo incoming, chat. Forward a little bit with the door, but no contact on the other side. They actually take the space, so Kamek now set up with a rolling thunder towards heaven. It's Kovac to try and take space elsewhere. This time he's caught. Ježišku, mě jak dobře. Já, sedni si ty hovno. Sorry. Je, dírka. Snake bite. Big information and a big clear. Caught in the end by Viper util. I didn't expect that, and now Les needs to go 1v4. My jsme to dokázali, chat. My jsme ukončili mapu. And you ain't hitting that shot.
A poslední naživu lesíček, to by mě nenapadlo. Viper s VIPem, jaký troll. Nice, Mimpuris, až mu brýle z toho spadly. Hudbička z prdele, vole, kámo. I repeat, guys, please stop trolling. One up. I'm gonna go crash out. Bro, you need to calm down a little bit, brother. We're trolling, bro, no matter what. So you troll or you don't cry, brother. Yeah, him guys up. Him guys, goal, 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 goal. Hroty jak piča. Kámoško, to proč tam dal? To byl hrot jak piča, kámo. Joj. Týpek nasral Minnyho, kámo, to poznám, vole. Actually byl nasranej. Ty čo. Dobrý replay. Dostala Minny follow za vyhranou mapu proti těm? Jako jestli Minny nedostala, a já samozřejmě. Jestli jsme nedostali follow za výhru nad Vitality. Ty vola. Minny 200 followerů. Kus. A já? Skoro 400, OK. Skoro 400 followerů, chat. Bez jediného streamu. Come on. Tady zmiňuješ oči, hruška, mě zajímá, kámo, co vlastně mám já. Mě actually zajímá, co mám já, kámo. Zítra. V pondělí. V pondělí jdu poprvé v životě na kontrolu očí a zjistím, jak moc slepej vlastně jsem, kámo. Trošku se bojím. Ale zároveň se těším. Doufám, že mi ty brýle vybaví co nejrychlejš. Ale bude brýlatý streamer, chat. Nová kapitola. Badnutý, kámo, vězeň, hajzl. Prostě nepřítel státu a brýle. Come on. Nová kapitola. Nevím, jestli já tady fitnu, kam já budu jak Minny a budu ty brýle mít jakoby takhle natočený asi. Mě naměřili 1,25, to jako si myslím, že budu jim podobně. Jakože... Tohle ještě přečtu. Tady nápis Minny na tom. Čili jak moc jsem kuk, když nepřečtu... Počkej. Tady ta flaška, no. Je ta flaška, koruní, OK. Kdybych nevěděl, to mi napsáno koruní. Myšlím. OK, tady to ještě přečtu, ale to je mě perlivá. Tady dole ještě napsáno je mě perlivá. Ještě tam jsem. A jdu z té vzdálenosti, tak to nepřečtu. Je tak metr a půl, kámo. A nepřečtu to. Kolik to je dioptrií? To asi nebude pod jednu, co? Tak s tím visionem jakoby hrajou, by the way. To je furt v pohodě? Jako já doufám. Jako když jsem doma, tak se cítím v pohodě. Mě vadí, když jsem venku. Ve městě, jakoby. Když jsem ve městě,
tak se necítím svůj, jakoby jak nepoznám, kdo se na mě dívá a teda a teda. Pěkně, Luky. Každý oko zvlášť? A počkej. Come to light with the snipers, especially, I feel like. So, yeah, I think comeback just has been the win condition for Gentlemates because of how incredibly... Obě jsou stejně v píči, vole. Ale, co určitě dostanu, to už vím kámo přes rok, když jsem si to zkoušel. Já dostanu cylindry, jakoby. Ten budu se zmínit. Já mám strašně z těch monitorů a ringlightů, já mám strašně citlivý oči na světlo. Jakoby na LED světlo, ale. A když je ho hodně, tak mě to jakoby přehltí i ty oči a vidím ještě hůř. Když je hodně světla někde, jakoby ledkovýho. Právě někde v obchodáku, nebo tak v obchodácích vidím nejvíc píču. Když jsem v obchodáku, tak jsem rád, že vidím na metr, vole. Jakoby ostře. To see the VI still being there, see like Minny smiling, giving it, had that C site on lock as well. He was phenomenal. Yeah, we love Minny here on the desk. Not usually the gentleman here, but yeah, no, I think Minny is just great. I think Nechci to vidět, Katarína. Oh my god, that is amazing. Yeah, no, I just like love that he always brings the energy. He's always leading by example, but not only that, like he's shown such a depth of intelligence and just like his overall awareness. Glezou Minnyho zas. I don't know why you. I just love it. The opposite of me. I was gonna make the joke. Everything you're saying is the opposite. No, Minny, don't. Sorry, you're allowed to flame me as soon as I flame myself. It's When have I ever flamed you? That is a ridiculous accusation. Did you not call him grumpy yesterday? Is that not just an observation? 2 seconds ago. No, what happened to Jax taky bych chtěl potom na operaci, no. Ale postupně. 8,9. 8,90. Fragging IGL, he was in the server, but maybe the calling wasn't fully there, but the fragging was. Yeah, the fragging's been there for both of these maps, which is great. Derke and Les have someone else with them, but unfortunately, it can't just be the fragging and not the IGLing. And I think that, as I said before, I think that they didn't really have a great game plan coming into this. They were exploring mid-round transitions looked awkward. Like Comeback was able to find picks in those transitions, and I didn't see the overall. Sami to ještě pomůže v hraní, ale naopak. Mohlo by. Yeah, and it also sounded like there were a lot of times where Derke was chiming. Jestli bočí operaci z 20k na jedno oko, no tak to musí klapnout, že jo, zelená platforma. Klapne zelená platforma, tak doma jedám za bodíky, chat. Pro vás. Operace očí. Za 100 000 bodů. Že vám ji zaplatím. Problém vlasy a teď oči? Ne, vlasy by byly problém, kdybych měl kouty. It could be one of those. We could have a messy Thursday night here, you know, where last map of the night, stakes are pretty high. Baga, tak 12-14 hodin, kamo. I'm gonna throw some things your way. So mates are starting on the defense. Můžeme do playoff, ne? Mates, because their attack does not look good. They've played this map 2 times, they've gone to overtime 2 times, and their attack win rate percentage is currently sitting at 23%. On se fakt nepodívá, já se bojím, co to je, Katarína, já se bojím klikat na linky, já se bojím mé streamovat, už tady chápeš, já jsem nepřítel státu. Podle internetu. As we take a look at Aegis Alexa and Minny, yeah, no, it doesn't seem like anything too out of the ordinary. Cypher versus a Killjoy, riveting stuff. I think that, yeah, on the flip side, Vitality had a great attack versus Heretics and then looked more on the defense last week, but I think there were some clear things that they needed to do defense. They were playing way too much to hold A and not playing retake enough, and I wonder if that will be something they pivot. Půjdu na kat, domluval jsem se, nebo radil jsem se s M-Team. A uděláme radši uděláme na stranách jenom low fade, na stranách low fade, W. A nahoře to, co má unfake. A nahoře to jenom zkrátíme o trošku. Jsme opatrně. Yeah, and the stats are not in Gentlemate's favor. They've been in this position for the 4th time this season. They've still yet to close out a map. Ty nevíš, co je nejvíc crazy na tom? Jak se to zhoršuje postupně? A vidím tak 24/7, že já vlastně ani nevím, jak vidím, jestli chápeš. Já fakt nevím, jakoby, jak vlastně vidím. Já si říkám, že na close jako vidím přesně, ale co když ne? Já už nevím, jaký to bylo vlastně vidět dřív. Chápeš, protože si zvykneš den za dnem.
And the concern being those defensive Gargamel účes je halves, top. well, I guess the Ten nejlepší positive účes v Gentleman's historii. being the defensive halves and Vitality Derke žet. have to find a comfortable start here if they're to turn things in their favor here in map 3. A jeden bejci, třetí mapa. Comeback, looking to carry across Gentlemates, some of that momentum from the previous 1-1 match. versus Vitality. Come on. That's given him confidence. Začínají na defendu na Ascentu. Vitality on the attack. Škoda, že jsem Vekažovi, no minimu, a ten by to ukázal Vekažovi ty nový darty, co máme na Ascentu. To je fakt free elo, chat. Ty nový darty, co máme na Ascentu, to je legit free elo i v nejvyšším Radiant Rankedu. Find a ping here on the dart, but no kill to follow through. Actually, Kovac does find it, but Kamek still tucked into backside. Nice! Oh, To je škoda. Minny did well there to find at least kicks. This is position. Could spring the trap any second. Does get spotted by comeback though, and fumbles it. Halo? Stick around the Kovac can. Halo, trade do prdele, ale... Leaving comeback in a 1v2. HP's low. Does the experience? It's a stunner from comeback. Ani nemusel dávat hlavě, by the way, jebe ti. Looks like it's carried over. Hej, školo, tak si koupí outlaw a jedem. The open map 3 with a bang. Let's go back to find crucial Okamžitě kills here, outlaw. unfortunately, Ness a little disconnected and spotted out early on. I think he's so eager to stop some of the Gentlemates players from making progress towards site ahead of the plant and Má outlaw, no? S velkýma armorama? Ano. A jedem. A jedem, chat, koukátka do konce hry. On the back of Kovacs. Jak se usmál? On je bobík, no. On je bobíček. That's already popping a bit of damage and spotted on that jump spot. A ten už potřebuji He's nutně, been seen towards kurva. middle. They do have that deep alarm bot there, so worried about it. Surprised they haven't rotated an extra body away towards A though, especially when they still have that deep line on B main. They have that alarm bot. Maybe just the presence spotted of less is enough to keep them here, but already you're starting to see that rotation now coming in. Uj, to je Hero Outlaw koupený, chat. Oni mu hodili Outlaw, on si koupil velký armor, jakou jde na to. Derke má prostě full buy. Děkuji za odběr. Dobrá kamerka. Vitality will freeze once more. And Derke unable to really find favorable engagements here, but might just get it on shorts. Já, ten má nervy jak bomba. Close and Kamek will find two from that spot. A tohle jakoby je questionable vlastně spot, kámo. Já chápu, že to nekývnul, že to nedává smysl, proč bys tady hrál proti Eku. To je strašně pozička, kde jakoby jsou dobrý ty klasiky a prostě jdeš jeden za jednoho, possibly. A to je prostě Valorant, tohle mě jakoby sere na Valorantu, že ta hra rewardí lidi za to, že něco zahrajou špatně, kámo. Já chápu přesně, proč to neklírnul, protože to je jakoby na píču spot, kde hrát proti Jíku. To je prostě jakoby... Nechceš ztratit timing na pík toho siteu, tak prostě to ani neklírneš, no. The only one with notable progress. Woo! We have it. This first cycle. Opposite number, Kovac. Kde psali z toho Twitche přechází ten kick? Nic. Maximiliane, nic právě, takže jedem. Zelený streamer! Není to pan good, skrz to je to unpredictable? Ne, protože to není Warf. Protože to anti jako vyhraješ i tím, že to hraješ správně. To je právě to, čím si to obhájí ten kamik třeba, víš, že to je unpredictable angle. Ale to je jedno, že jsi unpredictable angle. Kdyby tam píkli pořádně dva s klasikama, tak je velká šance, že se tradenou a prostě jeden za jednoho trade s Bulldogem na defendu proti atak Eku. Jak to nebyl hit, je prostě fail. Vitality to set themselves up here in the post. 3 on site considered. 1 left loose.
Pro mě nejlepší týmy jo, hrajou percentage a tohle je procentuálně špatný play prostě. Tohle už je dobrý play, no. Říkal, že nemá čas. No, actually má docela čas ještě. Ty pičoventy. Je to bude dělat s Minim, když je na Twitchi a ty budeš na Hulk streamu? No, dejte follow Minimu. A Minny je otevřený tomu, když bude mít živý stream na zelené platformě, streamovat na zelené platformě. A samozřejmě ještě k tomu bude mít hezkou výplatu od zelené platformy. A budeme moc rád duo, jakoby to je nejlepší scénář, jakoby. Že přijedeme oba. Ty prostě vezmu kámoše sebou. No spíš kámoš půjde se mnou. Protože taky chce se mnou hrát, že jo, já taky chci hrát s ním. To je největší sračka, co mě na tom sere, kámo. To be honest. Actually, the TP to wine will be noted, so Prox in a very awkward spot here. To je ten správný crosser, ne tam ten obří. Come on, fella, get involved. Unforgivable stuff from Vitality and brilliance from Prox. 3v2. Now just less. Brillianty od Proxe, come on. Ascend defend, let's go. Spike down in a rough spot as well. He'd have to almost cross through the site to get back to it. Minny jaký na kick? Ano. See as well, they're looking towards spawn. They know his antics. Připnutá zpráva, chat tady. Má tam oba naše účty. Looking to run the clock down as much as possible, force out the plant from less and give him fewer options. Jak jdou, tam hodit reveal? This round progresses. Byla tam sova v tom mainu? Cage up will reveal his position at least. I have set up to try and give him some sort of buffer. Vím, že tam byl Omen, kdo tam skapal. A někdo skapal s ním ještě. Jo, jsou dobří jak svině zen. To jsou prostě týpci, co dominovali tier 2, že jo? Individuálně. A byla tam sova, házel tam shock darty 2. On tam házel 2 shock darty. To je actually fail jak svině, no. Teď jsem si to vybavil. Teď jsem si vybavil, tam na něj letí 2 shock darty. To bych v životě neudělal actually zase, ale to je zase něco, bych taky neudělal. Já bych do toho vína prostě došel. A nebo šel jakoby... Chápeš, abych ho spotl, kdyby týpek píkl. A jako našel dobrý timing, ale ty shock darty jsou tragédie, jako. To je jaká je šance, že zabiješ těma shock dartama tam týpka. Bys musel 2krát trefit perfektní shock dart, anebo by musel mít malý armory, a i tak bys musel trefit aspoň jeden perfektní shock dart. To je shit, kámo, co udělal ten fake. Oh, come on, man. I thought he was trying to shoot the owl drone. Huh? Oh, the timing! No way! Kamik, He's still kámo. getting away with that though. Kamik gets the suppress, but then the knives go down and the class. This is a wild round and another one spotted and comeback still not moved. How they forgot about this guy? You can't forget about him. Tearing Je to proti Eku, ale koho to sere? Koho to sere? Čo to bude dobrý? Čo to bude dobrý, kámo? I mean, cut and paste that to map 2. Like I said, mid-round decisions, they just keep drifting back into Kámo, individuálně, aimově je prostě... Když má dobrou hru, je fakt světový, kámo. No je fakt, kámo, strašně dobrý. And you got to argue here with this composition, they actually have better tools to force him off some of these angles. Má strašně dobrý feeling pro tu hru, kámo, to musí cítit tu hru, aby se trefila jaká týpka, co těm proskakuje. Not necessarily an indicator of being able to address that. Strašně rychlej, no. Said an early timeout. Sense mouse CPU, Sense 0700 dpi, myška Superlightku, růžovou hraje, myslím, a CPU, to, co mám já. X3D.
basically. Neze. And for me, I'm just basically jsem s tebe jako udělal comeback a druhýho. Come on! And I've been talking the guy up because I think a lot of people who saw him in like tier 2 saw that potential, saw what he could do, the mechanical capabilities, but it was, okay, does that translate against your really robust teams or, you know, very good players? He's sat at 8-1, he's just had his a ta hra v týden 1? No tak ono se jich moc nehraje, takže je těžký mít víc nebo míň. With the ceiling that he's capable of. The 18-year-old. Má strašně high sense, no. Young Turk looking proto Polin není tak konzistentní. We'll see if it carries on. This could just be a belting start because again, Vitality, they've been making mistakes, Mike. A hraje jakože furt, on tu hru nevypíná skoro ani a když ji vypne, tak ji vypne kvůli tomu, že jde hrát Kovak na hodinu. Což je jedna z mála jakoby, no to je to, jak udržíš se in shape s takovouhle obří senskou, jakoby. Čím vyšší senska, jsem docela přesvědčený o tomhletom statementu, to jako řeknu. Čím vyšší senska, tím víc se o ní musíš starat. A naopak, čím nižší, tím míň. Když si představím Hitche, který měl malou sensku, přišel z práce, ani nešel do range a šel hrát oficiál klidně, kámo, nebo do range šel na 5 vteřin. A pak sebe, když jsem měl high sense, já jsem hrál strašně moc, kámo. I víc než teď, abych byl sharp. Nice, Ascent Defense, come on. Come on. I mean, I didn't see exactly this. Well, I didn't make notes of it because I didn't think it would be an issue, but 3 people to show presence towards A, with what, 2 avoiding the knife, so they're deep enough to even be shouldering top mid. If the game plan isn't to hit A or commit to an engagement on A, ale kam to lítá? Patrikos, kam mu to lítá? Ty to užívá jak piča, ale... Perfect macro from the GL Minny. To je kokot. Je mu přeplo, kámo, z toho už. Vitality have to play a good couple of rounds to stamp out some of that. Now, I think Minny at least caught a glimpse of one there working their way up middle. And the punish is already in. Michael, I know it's only shares. Chat, někdy prostě ten self-glazing je na místě. Někdy se prostě hodí, kámo. I'm faking kicks to try and recover something, if at all possible, here in round 7. Maybe an opportunity to do so towards A. Only a nano swarm in there. Je mu to jedno, no a má pravdu, byl to jeho call, že jo, takže jakoby... Come back actually. Popping the knives here. Ten kamik, vole! To ti jebe, kamoško! Tak ten kamik! No tak já... Tak to ti jebe, vole! I'm worried now. I wasn't until the last 2 rounds, but now I'm worried. Really question what's been discussed. Ještě jednou. Mě to neukážou? To je škoda, kámo. A fair shot of things here with just sheriffs. And a chance to maybe find that kill on to come. Ale proč nějaký nasraný, furt co to je? Up against the ropes in hell. 6-1 the scoreline. Cage triggered. Mates already starting to run away with this first half. Guaranteed an even result. That's if Vitality can find the final 5. Yeah, when we start thinking about champs, I don't even want to. That's how worried I am at this point. Seeing Vitality looking lackluster, looking a little shaky. They're mid-rounding. Little shaky. You feel me? And Gentlemate's looking lethal. They've gotten better. The less pressure on. Looking generational. More. They've taken liberties. And that's kind of like insane. Kind of flipping on its head what we said in map 1, which is losing out time and time again on some of these early engagements, these committed engagements. Don't jinx it. Now starting to run away with that. Let me play, man. Probing towards middle, but it's the extremities. So come back. Has got a position to play with here. Come on! Minny's got his back. There was a swing from CT that felt a little overzealous. Nice. Minny apparently is Minny fine. za 3. Doing well. Prox TP do backside too. Prox is still about though. It's going to be revealed by the ult coming in. Les clears it.
Unless it's been quiet. That's his third kill, I think 2 in this round alone. But sharp. Now Kamek's position will be understood and very much tracked. Flash out here from Kamek, actually looking to pass straight onto lane. Did he spot kicks? Yeah, he must have done. There's no way you're pre-aiming. No! No! I can't believe what I'm seeing. Tak ty mají padáka, kamaráde. Kdo to byl? Ta 2v1. Desperate to kind of show themselves and kind of establish authority, but with this scoreline and in this scenario as well, even if you know Kamek's out, Gosh. it's a completely off-sync swing. Yeah. Kicks, alles. Lovely from Kamek, want to say that obviously. Yeah, but he's given the opportunity. Co dělá ten Minny, kámo? Je mu úplně přeplo. Je úplně freaky, vole. To dělá za zvuky. This is v životě, kámo, nedělal. Few examples this evening, but again, this isn't, that's not a mid-round call. That's not where, you know, Vitality have drifted into an awkward setup here. Užívá si svůj čas. I don't know what that would be. Just... Přejeme. I mean, short 2v1, one base for the other, but it's so offbeat. Minny ready with the lockdown here. Dobrá control, ty pičo. Ale VK nesmí umřít insta. To je v piči teďko. Leda, že by. Patrik Hušek. Ty vole, do prdele, zrovna zabije týpko, co se resne. Now, tons of util to work with here for Vitality. And a good grip on site, less disconnected towards main, probably going to be considered. Yeah, rightfully so by comeback. Au. When does he show himself though? No contact elsewhere. No pressure towards site just yet. Jedu na damage, nebo co dělají? But Derke looked a little asleep at the wheel there, so the trade comes in for Prox. Still waiting for that. On nemá důvod vylejzat na ten les. To jsem zmatený, kámo, to je co se jako děje, kámo. To není ani damage, ani retake. To je. Keeps them in check in terms of the finances here. Jen tak. Will still be rifles available for the majority of Vitality players, but Minny does so well. It's unfortunate here because so the ult means that the res can come through. Flash out. Nice. Good job, guys. Keep it up. I'm not sure actually if Kamek's flash that actually catches onto Derke there. I'm not sure if it was just the edge of the team flash, but one suppressed. Come back. Does have another operator in play. 14 and 3. Did I just see that right? Yeah, I think he did. And he was willing to go for a walk in middle then. He fancied it, but chose against it in the end. The things we talked about, you know, what it's like to play with no pressure and to je nepříjemný, kámo, vlastně, když někdo hraje takhle pomalu, jak hrajou jako ty Vitality. Some of these rounds are things that Vitality aren't going to be anticipating. It's, you know, oh shit. Play. Oh, you'd never do that in a live game. Yep. Oh. Fury tag. Good on the first, but no conversion. The knife just got used over towards A. No one's there, so you might see them expecting more of this B presence. You've still got come back on the line in middle. Back towards CT. Minny on site. Minny's been good at this. I've got to say, he's been costing them the ways. Minny je nahoře nebo dole? Nahoře, ne? O, už dole. Kurva se sám v sajtu, ale mám nervy. Proč je sám v sajtu? Bude ty ultině, ale jakoby sere mě to stejně. By switch, if they slow down on the way, they could be screwed. But Minny is still a thorn in their side. They got to deal with the plant. They have to deal with it. No one did. And now he swings. Co dělají ty Vitality, vole? You're getting away with it because you've got less than Derke, apparently. Kurva. Co dělá? Time here, yeah, Prox has to turn back around. Pick up of the op, but less there to find his third. And Vitality's third. I got your backs. Just, you know, from the front.
Já chápu, co udělal. On si myslel, že nemají čas na plen, tak utíkal pryč. Ale to je prostě fumble of the year, kámo. fact, he was able to dip out at this point as well. Nice timing between the two, but Les catches this at the last possible second. Because then it's like Derke stuck on lane with an op, like it's... Je škoda, že mi nepřišel jednu vteřinu navíc, kámo. Ale bylo těžký, no. Vyslal Derkeho Minny? Jen tak? Jen tak? Minny looking generational. Looking generational. Nádhera, vole. Třeba to netrounout? Nice, Kovac je úplně lost, kámo. Ten je tak lost, ty vole. To je takovej miss do pičí, to je insane. Neříkej, že byl někdo lepší, kámo. Another clutch situation towards the A side. Yeah. Where's his gun? Where's your gun? Patagot. Na VCT prostě. Come on. Hey, safeguard thrifty here from Gentlemates, up to 8 now on the decider. I was going to say, yeah, Minny, look, yeah, Derke with the double check back. But again, second player top mid and just out of sync again for Vitality, which has been an issue that's been consistent over the last 24 rounds, really, including map 2. Yeah. Get out of my way. All right, away we go. Hey, look, I'll tell you something. Derke will always try. He'll always dig deep. But I don't know if it's enough. To je pravda, kámo. Derke je definice dig deep. As it stands, Minny's been a monster on this site. Derke je prostě Aleš ve 2, kámo, on prostě takový pes, kámo, furt jde, prostě furt full, kámo, pushuje limits, všechno, nice wallbang. Ježiš. I když se Fnatic nedařilo, jak si pamatuju, tak prostě, vole, lítal, i když se mu nedařilo. Give themselves a foot in the door for this second half on map 3. Derke má takový playstyle, to bere prostě na sebe, kámo, má strašně moc prvních kontaktů. Když se nedělil bych se, kdyby měl Derke nejvíc prvních kontaktů v EMEA celý, vole. On je prostě, kámo, přeplej v tuhletom. Jeho prostě baví, kámo, to rundownit. Kaž? Stats. First death. First death je 16. Tak jsou tady duelisti, kteří mají stejný first kontakty, ale jsou duelisti, kteří mají méně first kontaktů. Kdo má nejvíc? Penis Apex má nejvíc first kontaktů. 0,35 má. Má někdo víc jak 0,35? Ty pičo lůn, to ti jebe. Alešek má jaký insane stat, ty pičo. Kdo má nejmíň? Riens? W, kámo. To jsou Leostats, by the way, toto jsou Leostaty, kámo. Actually. Klid. Dejte follow na zelenou, to je jasný. Prostě... Tohle jsou actually, jak kdybych koukal na Lea 2022, ty pičo. Nejmíň first deaths ever ze všech. Insane rating, vole, insane toto. Koreans je určitě, kámo, top tier, vole, sova player. Crashies taky je strašně dobrý, vole. A ten poměr k tomu je ještě crazy, jakoby. To měl taky Leo vždycky. Leo měl actually first bloody na ultinu na píčovinky. A ten neumíral, kámo. So nice. So nice! 7 followerů do 400 a Minny má 218. OK. Come on. For Vitality, but Gentlemates until the very end, the bitter end, looking to put up a fight here, as they have done previously. Derke though,
Jo, Leo se jako řeší, no. Uvidíme, co s ním bude. Ale lidi mi říkali, že už je jakoby zdravější. Možná bude hrát příští rok. Jenom se neví kde. Nutně. Ale bude Cinema VCTčko příští rok. Jestli Leo přijde zpátky a Sayonara... No Sayonara půjde, prostě to není jestli to bude hrát Tier 1. Tak si užiju, ty vole, kámo. Nedostanou comeback. Čet nedostanou comeback na poslední mapě ve VCT, že ne? Že ne? Že ne? Měl jste vlastní paranoju, co mi jako říkají? Certainly made things a little easier for Vitality on the way back in. Guys, this is the last scrim before the scrims tomorrow. Let's go. Herec. Herec. Qualification on the line. Surely taken out of context, but I know, and maybe they need that. Like, no pressure, guys, just scrim. I hate that. Lineups. Look at the buy. I'm looking at the buy. Catch Vitality off guard again. Kicks TP'd in. He's committed. Dobrý line-up. Ale Minny má piči nějaký line-up. Okay, Kicks is still just trying to pull off it. Minny's cleared less. 11 životů a vysel lesíčka, vole, 6 bod. Oh, probably found an upgrade. He's got himself a 1v2. Shock dart doesn't land. Derke will be able to find... So, mate, v Tier 2, musí to dohrát, ne, kámo? Conceding this space now, considering the rotation. A musí Vitality je porazit, aby byli v playoff. Jak dolítali. Oh, I didn't mean that way. It's fine. Derke's here. So much damage done though. Yep. Obviously with the purchase coming fella, come on. Really going to force the repurchase from Vitality. Foy. Yeah. I mean, you got to argue. Foy. Kind of lets the spray go a little really nice too shot. wild there. Lined up, flashed in main. Unfortunately, not to get we can see scrims tomorrow. If we win here. If we win, we can see scrims tomorrow. Co ti jeme? So yeah, technically out of context. Yeah. Okay, actually pobavilo. Motivačka jak tyča. I feel a little better about the comment now. Yeah, now Yeah. Mentally, boom. I was tilted. Now I'm okay. Back in the room. All good. Kind of an... Comeback not spotted. I mean, he's got a scope on the other side. It's now spotted. That's had the full shield as well. W. Design videohry. Sniperka s 2 nábojema. Insta. Come on. Short here, but Kovac going to shut down Minny now. Tagged up though. Flash, little swing. Nice. Lose one, but that could be recovered. And yeah, all good. Fine. And 4 left standing, so yes. I guess round 2 purchase now extinguished in terms of the Neviděl jsem Kamikovo cross? A on je speciální trošku, no. Just 1 round away from tying things up. To nejsou vůbec hezký fragy, ale čet. Kdybychom hrali ranked a naši teammate na rankedu dávali tuhle ty shoty, tak jim tak chápeš. Tak jakoby si říkáme věci s Minnym. Jakože individuálně mi to přijde některý kola fakt jako slabší ranked. Některý kola jsou insane shoty, ale jako... We're not going to be considering 3 players towards tiles, but I mean, the drone will at least paint the picture that it's not just Minny lurking. But forced off the angle early on here. Kovac going to pick up the slack. Tam je Krozer hraje celou hru, tohle ten Krozer. 9 HP. Gentlemates, the back and forth will continue. Derke not rewarded on the first pass. Does manage to get away. Burn up the dash though. Have to tuck himself back into sight.
Yeah, but the map's getting small. Look at this flank, and they have no idea. No expectation of it, but a trade there as Kamek does at least find kicks, but it wasn't just kicks on this mission. Kovac was by his side in middle. And Les going 30 seconds left. Or got walked, should I say. His comeback's now been let loose. He's opened up space towards A. They can get a plant on this. Certainly can. No util to confirm this kill onto Kamek. Kdo, Mikey, nevím, komu mluvíš. How they set up in the post. Derke has to win this, and he doesn't. Oh, and comeback's good for one, and they now know where unfake is, but Kovac's low. Oh no, the dart misses. Nice. 9 HP on Kamek. And he finds the kill. Finds Gentlemates their 9th. Another round slipping through Vitality's fingers. I mean, again, credit where credit is due. Good support from the other POV as well. Purchase back in hand for Vitality. Bro, it's unfake. On the cards now, come back, dealt with. Derke looking to get himself established Děkuju, Katarínko. Já... In terms of the economy. Čím víc hraju, čím aktivněji hraju, tak to vnímám. Začínám to taky vnímat, že některý ty hráči nejsou jakoby podle mě tak hladoví ani už. Nevím, It's whether or not any utils committed towards it, but look as if that's the case, but less is dealt with. Yeah, Kicks trying to play by Gen on side, but Kovac's done really well. And it is the Kicks and Kovac show right now, it feels like. Those two just work in unison. Tancuj! Woo! Joe Sisek! Boom! Wide! Škoda. Derke's shot does not. Safety in the end found. Well. But it took some ways to get there. Yeah, thank God they find that response after the previous round. Again, there wouldn't have been an awful lot behind this purchase. A Derke je dobrý, kámo, s nimi budeme píče. Ultimate starting to come online for Vitality, but similar situation on the other side of the board as well. Just one away from the lockdown. Ty píčo, jak je rychlej, vole. The Bladestorm and the TP. Jako Derke je fakt, kámo. Take a pause here to consider their approach. But actually, yeah, Derke's just one away and unfake 2 off Hunter's Fury, so very well-rounded here. Potentially for the Derke je strašně dobrý, vole. As well, so Vitality certainly not out of this just yet. Já vím, co to je, fakt bylo to od toho Oblivionu, že? Jak týpek dělal test. Víceméně shrnutí toho celého videa je, že máš holdit VIT, co dělám celý život, takže mě to docela potěšilo to video. 17.8. hra EP. Máme to domluvený. Koukačka, anebo si zahraju. Je to useful? Jo, já vždycky holdím to. Fight swing. Proto mě vždycky vytiltí, když někdo dá close peak, nějaký crouch, hovno peak prostě. Jo, však fakt byl to jako zase, nejsem dement, kámo. Nebudu holdit VIT, když vím, že týpek vyvolkuje close. Fakt 2. Jako. Je to však jasně, že všechno je o psychice. Někdy close hold je dobrý, víš, že tě bude jiglovat jenom. To je to, co o tom mluvím furt, kámo, na deathmatchi. Prostě, nebo i ve hrách, prostě to je přesně ten důvod, proč jsou hráči, kteří mají lepší skorečka třeba než já na IMLabu, ale in-game mě v životě neporazí, protože prostě
nemají tolik nafetovanou tu psychologii movementovou a i duelovou podle toho, kde se nachází, v jaké situaci. A ten shield je dobrý, ten oblivity. Nic, zpátky do hry. Nemusel by tady umřít ten comeback. Come on, Filipos, looking generational over here. Jsem čekal, že to bude one tap. Like actually, this Vitality can find a kill in the next couple of seconds, and look at them lined up, ready for Derke to creep onto that angle. Unfake caught on the door as well, just got to hold on to this up now. Gentlemates come out of that timeout swinging. Ještě ne, Dominik, kámo. A dohledáš ho nějak. Actually na Kicku ho mám propojený, ne, nemám, kámo. Kde mám propojený Discord? Nemám ho popisku YouTube videí, ten Discord? Mohl bych, ne? Já jsem udělal na Twitchi, fakt. Jsem měl za zbraň druhou, že má klasik v ruce. Díky moc, Daniel, děkuju moc, bejčku. 400 followers jsme dali, os. To pomůže i těm adminům, aby to prošlo všechno co nejrychlejší. Že uvidí, tam jsou už followeři, když jsem nestreamoval, tak budou vědět, že jsem legit a nejsem žádný scammer. A jméno mi ještě nezměnili. Come on, vole, změňte jméno. Díky moc, Martinos. Jako to byla fakt skvělá hra, kámo, proti tomu Kajakovi poslední YouTube video, co vyšlo. To, kámo... Jsem se cítil úplně ve follow stateu, jak jsem věděl přesně, kámo, co se bude dít. V těch kolách to bylo crazy, kámo. Čekni Twitch, no. Podívej se na Twitch, vole. Dominiko. 9 10 rage bait. Kicku take down VENKU and already the plants just left where it is. Yeah, really weird spacing on the back of the lockdown here. 2 players tucked into hell. Počkej. Ale ještě dal co? Minny žije ještě. Párku s půlkou rohlíku. Jednou z nich bude fakt obávaný predátor prairie. Minny? Kdy měl full HP. Je škoda. Na Jackse můžeme mrknout na Jackse, no. Jsme na Kicku, je to připnutá message. V připnuté zprávě máte 2 důležité účty pro československý Valorant na zelené. Polacek, děkuji za 20 janků, jestli budeš hrát, tak hraje kajak nebo bude zle. Rozkaz, kamo. Rozkaz, jako kajak je strašně dobrý. Kajak je strašně dobrý, kamo. Quality of his kills, ne asi, kamo. Kvalita těch killů, kamo, je jedna z nejvyšších v tom lobby. Derke now, like I said, wanted to get himself established with the operator and probably a tick in the box for him. Co to bylo? Co to bylo? Potentially being tested once more. Cover going out. Derke actually tries to adjust for the updraft, so Gentlemates will flood behind that. Nice to re-peek into that as well, though. Kind of a bit brave, but I guess look where it isolates. Myslíte, že Ascent je defend mapa? Yeah. That's the worst person actually to fall in main. Yeah. So they need an over delivery from someone. Come back on Prox, but Prox, he has that Sheriff, so pretty tricky. But discipline being displayed by Vitality, they don't want to give any chances here. Prox would need like Sato? out of this. Makne Sato champions? Může makenout Sato champions? Take the steps Dominiku, už stačilo, kámo.
Oh, they're speeding up. Si rage baití. He needs help from Proxy here to do anything about Potom it. ti ukážu Discord. Well, only one. So Vitality and the discipline there. Gonna get us back to 10 apiece, all even. So the purchase here from Gentlemates is trying to get something done in around, well, actually previously what was on the back of Minny's hero rifle, able to convert a thrifty. This time around, Vitality well equipped. Again, I think you're right. Certainly looking a little more disciplined than where we've seen them. Byl to rage bait do mýchu, nebo si mě to... Já jsem tak já jsem nebyl rage bait. Another timeout called here from Jednou byl fakt obávaný predátor v prérii. actually flipping this back on its head. Talking about Pozdravuji z hospody, mám už v sobě dost, ale mám dobrou náladu hodit další dono a minister určitě vyhraje, ať se daří do extrému. John QT z Ameriky z hospody, díky moc za top dono z Jíny. Není nad opilecké donaty. Díky, kámo. Na zdraví. Os. Čau, Komakuč, zažij doplnou proti 100 Thieves? OK. the response there from Kovac available. 100 Thieves tam je krajo, ale to je možná GG. Couple of moves and counter moves, but again, this half has been predominantly team vitality. Only 2 rounds gained by Gentlemates. I think we just see the weight of this game. Statistically, we're probably tracking about where we would, but Přemýšlím, kde můžeme ještě Discord chat. Pak nemám popisku streamu. Je tajný prostě. Je prostě tajný, kámo. Já ho dám všude, no, já ho dám všude, kámo. I feel in terms of the outcome of this decider. Absolutely. It's quite simplistic an approach to at least start with, doesn't it? Oh, shock dart. A ten na špatnou stranu, kámo, mám lepší, actually. Create a little bit of a question mark, but a full fake on the back of Daniel, chci přejít na kick, vyslyšný kick. Ale zůstanu i na YouTube s VCTčkama. To je třeba tohle, co jako koukáme, tak to bude tady. Ale můj daily stream a tak dále, tak dáme na kick. Kde tam jsou offline chat, klipy a samozřejmě nejlepší prostředí pro streamera, co se týče ohodnocení. Americký donator. Obávaný predátor v prérii. Děkuju, děkuju moc ještě jednou za 130 yangů. Obávaný predátor v prérii ti děkuje. To bylo nozíny. Thank you, man. Thank you. Než to přeženeš s tím pitím. Klíčový kolo pro Minnyho, by the way. Lock in. Jo, kolik vy? Bude nezvyk? Tak já to všechno nastavím, podle mě to bude bližší tomu Twitchi než YouTube, actually. To rozhraní. Chudák Minny dostal jen na bejtě, no píčo. After a slippery round from Gentlemates. Absolutely is, and like I said before, that's a situation that's probably going to give Vitality access to the 12th. Yeah. Minny má... Minny podle mě... Mění resky, kámo, nebo něco. I'm going to see light investment here. Nice song. From Gentlemates. I don't want to look up to see how old Kovac is that's getting called Unk. It's probably like 24. And I'll just give up. 21 moje. 10 to 11. Makes us Gramps. Oh. I don't want to hear it, man. Buy is looking broken for Gentlemates, but can they claw it together here? I mean, they've got Vitality off guard previously with a thrifty, so... They have. Comebacks in there already. Going to get down one and clear out Kovac. Oleňo, actually, dobrá otázka. Byla první něco jsem hned zjišťoval a jde to úplně krásně dohromady. Je to motivační pro mě, actually. Protože Riot má vyšší, jakoby, jak to říct, postavení, že jo? A je to jakoby jejich soutěž, který oni nějak jakoby
dávají Twitchi, takže je to v pohodě, když tam budu jako hráč a tedy jako rozhovor a tedy všechno v pohodě. Plus, kdybych makenul to tier 1, tak ti říkám, že jaká je šance, že bychom nezařídili ten unban, kámo. To už prostě... Jiří, gentlemates nemůžou být ascenčnou už ani. Oni už jsou prostě tier 2, kámo. Nemůže být EP proti mate. Kik se jako přeměnovává, no, psal jsem tam na support. Je to možný obližvangel, ten účet funguje dlouho. To existuje. And chances stay alive, right? This is what it's for. It's not even to really lock champs or anything like. It's for a chance further forward. Gentlemates could have buried them here, with Vitality clawing their way forward. But it's not over yet. 1 minute 30. Another A hit. Chat, je to GG nebo ne? Je to GG nebo ne, chat? Predátor, prairie. Not like this, kámo. Starting to fall to pieces. Les wants this one secured. Spike planted. Detained. He's gonna know about the drop. And does get 4. Well, hopefully that nebyl otazník? fight them, but still numbers advantage here for Vitality. Not ready yet. Surely not an issue. Maybe an issue. Oh my god, the lineup wasn't even bad for that. Derke doesn't take as much as I thought he would, but Vikash would have to over-deliver here. Prox now last man alive in a 1v2. One to the right, gets it! Lefty heard the drop down. Mississippi. But the smoke's in play. What do you do about this one, Prox? You're gonna have to make a move, make a play. Not like this. Still on the defuse for Kicks. 13 to 10. Vitality holding on. Clinging to life. Nejhorším možným stylem, kámo. Some crucial rounds from Kicks to close out the decider here. Actually ends up top of the board for Vitality. Nah, Kicks elevated at the end there. Sure. I mean, good series overall, but those last, what, 4 rounds? Worth his weight in gold. Hranolky do sáčku. Cleared close to that A main wall, catching him on either side a couple times there. To jsou actually hranolky do sáčku, chat. Really stressful game. Now Vitality have to sit back and watch tomorrow's games and hope for an outcome. Yeah, but just to come back, Gentlemates, this was a really impressive series for me. Again, considering Karo to kick things off here, where previously they have had a little Prox je dobrý chlap, kámo, ale prostě já nevím, mu chybí experience. On hraje hrozně krátce prostě a fambluje under pressure podle mě. They do. Can't ask for much more in their final showing here. And a couple of these players putting on some really good displays. Happy that we had a great game from comeback, for example. Minny, mechanically, having a couple of big moments there as well. But overall, as I said, they took it to a Ale dobrý zápas to byl, kámo. good go. They had Vitality sweating. You saw the panic, you saw dobrý zápas to byl. That was not a comfortable game. Jonky, ty děkuji za 130 Jangu, další za projekt, kde mám hodit členství nebo sub. V popisku streamu to nejde. Derke unwilling to lose. Les looking nice on that chamber earlier on. It took a great deal for this team, but they got across the line in the end. John Cutie jde na tobě, bejku. Díky moc za donos zíny. Díky moc, chlape. Stay tuned pro zelenou platformu. Chat Minny hrál krásnou hru, za to si zaslouží určitě váš follow na zelené platformě. Ať je tam přivítanej jako doma. Aspoň trošku šťastný může být. I'll always be a Derke fan. All right, but he does need more praise. We can look elsewhere. You're right. It was kind of Kicks and Kovac who picked up Danilo, tak to je normální, ta Ascent, kámo. Ascent, jak funguje attack a defend. Chudák Minny odchází do stage. Pain. Don't worry, Pansy. I will ask him in a moment. Pain. Congratulations, Faded and Les. Now, Derke said in that game, if you win this, you're cancelling scrims tomorrow. So, Faded, can you confirm? Michael. You know, this is the first time I'm going to be doing it, but yes, I'll cancel scrims for tomorrow. Oi!
that's worth. Michael, díky za... Like, it was a joke because we would cancel it. Ten Osaka. You're gonna scrim anyway. Okay. It's our off day in theory. You had me. Now I'll start from the beginning. By the way, to je nejlepší si dát off day po oficiálu, ale... Since 2022. Respektuji. You were frying. What was it like to be back on the chamber? Když neříkáš kick, tak řeknu kick. Nezapomeňte zkontrolovat kick. But I'm really happy they pick the road and I could play chamber. It was not the best that I could, but I hope that I can play more times. Příjemně zapracoval na té angličtině, Lesíček. Thank God you showed it, you know, in week 5. Faded, you had that corrode in your pocket the whole time and you guys didn't choose it. What's been going on? Do píči, kroky, vykřičník, ban! Bylo to 7krát už v chatu. Nikdo neví, kdo se ti neodpoví, ale já taky nevím. No, it's the same thing against us. People seem to know our road, so and I think they are scared of less on chamber right now, and we're probably got out. So. Jak se jmenoval na Twitchi JonQ team? Can you blame them if I had known the double Odin as well? Where did that come from? Vykřičník ban ti dá stejně informací o tom zabanování, jako dal Twitch mě. Úplný hovno. Je tam napsáno, jsme trpaslíci z Morie, ban se řeší, ale my se pravděpodobně stěhujeme. Přesně tolik toho vím totiž. And so I think it was we didn't get to show it before they did, but you know, kudos to them too as well. Nevím ani důvod. A great coach, so you know, having kind of like similar ideas was really cool. Ani kategorii důvodu. Very strong. We absolutely loved it. But Les, you know, we thought maybe you would also be pretty good on Icebox too. So what happened on that Icebox last week? 23. chat EP Hangout, kdo přijdete, můžu vám ukázat, jak vypadá moje Twitch aplikace. Že prostě já mu kliknu na podrobnosti banu a co mi vyskočí je skrýt podrobnosti. To je dobrý, ne? Zobrazí podrobnosti a napíše mi to skrýt podrobnosti. Nic tam není. I mean, so far I picked up, you know, Les, you were pretty proactive. Kam se stěhuješ? Vykřičník kick. Ale zůstaneme i tady s částí. A napsal mi dneska vtipně support od Twitche při streamu. I think it was unfake a lot with his calls. Like we started really slow on Ascent, not slow. Like they were playing really good their defense. It's a map that is better on defense. To je výsměch. To je výsměch, to nevěřím, že to napsal můj člověk, kámo. Já nevím, že to napsal můj člověk. Oni mi napsali, že když jsem dostal ten ban, teď měl dostat e-mail, kde je ten důvod a jak dlouho to bude trvat. Že jsem mám zkontrolovat spam folder. To je legit, kámo, rage bait. You can also find the reason of your suspension by logging in. No jasně, vole. No jasně. Něco já tam budu spamovat jak píčačet. Budu je tam strašně spamovat, kámo. Kimmy is just one of those guys that, you know, has played alongside these two for so long that he knows kind of how to fill in different ideas and different thoughts. So, you know, those three especially were picking up so many comms on that defensive side, and Kovac did a good job just following through. Fake knew exactly kind of how to fit into the pieces too as well. So that defense was kind of a huge predátor v prérii. What about your coach, Les? I feel like you're not. Hledám ještě ten jejich. He loves this pick, brother. He loves this pick. Oh, that's very sweet. That's so sweet. But as you know, hledám jejich odpověď ohledně banu. You have to pray the BBL beats FUT tomorrow. So, do you have any in-game, you know, advice, something you can tell BBL to give them a little help? I know they probably don't need it because they just one thing, Daniel, because one thing. You can speak 1,000 hours here. BBL, just play your game. We scrimmed them, and they've been looking real strong right now. So if they just keep up what they're doing in practice and they get to put it in officials, that's enough. Yeah, that's gonna be. Vysvětlete mi, co mi napsali, by the way. Vysvětlete mi do češtiny, co mi napsali, kámo. Daniel, we faded. They just need to play their game and think they're gonna beat BBL. FUT. Who's gonna pop off? So, I mean, you scrimmed them. Who was popping off? Napsali mi česky dokonce. Zdravíme, VASEK. Až byl nedávno zablokován a to z tohoto důvodu. Porušování podmínek služby. To jsou Terms of Service. TOS. Kde máte chat? Píčo 50 různých kategorií.
Prostě, to je, kámo, i kdyby ti řekli, vole, policajti, porušil si zákon, kámo. A vzali tě jenom do vězení a jenom ti řekli, že jsi porušil zákon. What the fuck, kámo. Člen našeho týmu prověřil vaše odvolání. Rozhodli jsme, že už se dostane zablokovaný. Jelikož jste porušili pokyny. Ale, upozornění. Upozornění. Snaha vyhnout se omezení uvalený na váš účet může vést dodatečným sankcím. A to včetně zablokování účtu na neurčito. Takže já mám ban na neurčito. A když ještě něco provedu, tak dostanu ban na neurčito jako na druhou. A nebo chat, jsou to 2 mínusy a dohromady dají plus, takže když ho třeba vytasím, kámo, u Spikea na streamu, tak se dají 2 mínusy dohromady a dostanu unban? Je to možný? Spike nedostal permu, Mikey, víš? On dostal na nějaký čas a dostal ho za daný důvod. A musel prověřit, že už se tak chovat nebude. Ale já nevím ani, jak se nemám chovat. Je to klaunství. A říkám si prostě, že takhle s odstupem, jak nejseš součástí toho ekosystému chvilku, jakoby dostaneš takový outside pohled. A ten outside pohled, kámo, je, že prostě oni doslova jako fakt penetrujou a skémujou svoje creatory, tak jak to říkal Dušan 2,5 roku dozadu ve videu, co jsem našel, kámo. Tak actually to prostě tak je. Já prostě dostávám, kámo, 40% ze zisků, ty vole. Promo ty platformy je prostě nulový, si existuješ jen tak. To je strašně dobře vidět na ostatních creatorech z Valorantu, co jsou na Twitchi, což chudáci low-key, jakoby, že to tak funguje, tak to myslím, že by byli chudáci. A třeba takový hůňáč chat. Ten streamuje každý den tam, kámo, nevím kolik, 8 hodin. A má podle mě furt stejný čísla, prostě je ta sama platforma o sobě, pro tebe udělá hovno. Strašně málo, jakože, prostě... Je to zažitý místo. Ale díky bohu za ten kick asi. Jinak sorry, viděl jsem do Nozínis. Michal Kopecký tady přispívám na výplatu, když si teď cooked. Kámo, Michal, díky moc za donozíny, nejsem cooked. A pokud klapne ten kicked, tak jsem, kámo, uncooked. A normálně, vole, tam dám do shopu dám moje Valorant pointy. A kámo, budu se mít actually nejlíp, co jsem se kdy měl. Pokud uděláme úspěšný přechod na kick. Kámo, actually se doma těším pomalu. Když jsem tady píšu jako, no je, fuj kámo, já jsem píču dostal taký nervy, jak jsem četl ten e-mail. Takže zítra jak cinema dny. Dejte si follow na zelenou chat, dejte si follow na zelenou. Já to budu zařizovat a nastavovat. Máme tam 430 followerů bez jediného streamu, díky moc. Minny má 240 followerů, doufám, že bude rád za to. Budeme mu tam posílat těch více. A tak. Takže nejsem jakoby díky bohu jako cooked. Jenom je to takový wake up call, víš? Actually si říkám, kámo, že co když to byl jakoby dobrý move pro mě. Že možná jsem, kámo, začínal trochu lenivět, vole, skrz tu platformu, že už jsem měl všechno set and done. Třeba je tohle, kámo, ještě něco jsem, vole, do budoucna potřeboval, takže kurva, let's go.
Discord, přidám teďko komand na Discord. A ještě John Q, ty díky za 130 Yangů bejčků. Jen tak vypli stream. Jen tak mi vypnou stream, prostě. Já si zapnu zpátky ten stream, kámo. Jak chci ještě mluvit a chci mít nějakou hudbičku do pozadí. John Q, ty děkuji za dalších 130 Yangů, jmenuji se tam John QT, ale neměl jsem žádný webko, bohužel, ale ještě ebooku. Hoď to Tony, nějak se to jmenuje, vypadá to fajn. Je takhle, vypadá fajn. Tony se jmenuje. Nevidím Tonyho, kámo, v chatu. John QT, ale děkuji moc. A najdeme Tonyho, ale... Majky... Jsem přesvědčený, že když zaspamujeme social s tím, že jsme dali přechod, tak do měsíce jsme back. Úplně back, kámo, actually si myslím. Protože Twitch algoritmus ti přivede, kámo, když jsi streamer, když jsi větší streamer, jako jsem byl já, větší streamer, tak 5 až 10% trafiku actually jsem získával jakoby tím, že ostatní streamy mě měli v doporučených, nebo chápeš. Že už nějaký trafik jsem získával, I guess. Ale koukal jsem na ty čísla, jakoby, co se už taky docela solidní, tam taky může být nějaký trafik. A co se týče trafiku, tak určitě nejlepší je YouTube. Podle mě. Podle mě na YouTube mě vyskočím nejvíc lidem, to be honest. Nejsi z Moravy? Nope. Ale mám kámoše z Moravy. Náhodou je dobře, si dostal ban? Come on! Come on! No, chat, teďko máme 2 mise, OK. Podíváme se na Best of CSK Valorant za poslední týden, na ostatní streamery, OK. A potom uděláme společně náhled na stream na rankedy. Nemám hotový náhled na rankedy. Michal, určitě mi písni, kámo, já jsem ztratil tvoje maily. Určitě mi písni, kámo, na Instagramu, to seš ty. Všechno budu dořešovat, je to určitě možný a omlouvám se za to. Neplánoval jsem ten ban a tím přijít o vaše e-maily. Takže určitě stačí napsat, Michalo, že to seš ty a pošli mi Gmail rovnou a dneska po streamu na to mrknu všechno. Já vím, že to nebylo bezlem, Daniel. Pohoda, pohoda. Ano, a na Kicku se přejmenuje jenom na VASEK. Bojíš, že se budu streamovat na YouTube? Spíš ne, kámo. Spíš ne. A rankedy budu dávat jako videa na YouTube. Jakože moje portfolio contentu bude stejný, jenom bude pocházet z jiné platformy, ale ve finále se nic nemění. No. Nevím, jak funguje kick apka na televizi, ale na telefon mají apku. Snad se neseká, vole. Já jsem ji dneska se stahoval, koukal jsem na nějaký turecký valoranťáky, vole, a jelo to v pohodě, má to identický rozhraní, je to prostě skopírovaný jak Twitch. A dobře to nesere, vole. Dobře jim tak. Čau Sandokan. No nic, jdem si pustit jak se chat. První reakce z YouTube. Na Kicku můžeš mít nick boháč vaše. Kámo, zase klid. Tak, ukáž Jack Sosa. Ano, dej mi to, ale není to podle mě z mých zkušeností dobrý, plus potřebuji, aby mi dali partnerství na tom Kicku, chápeš, tam být co nejaktivnější. A už jsem zkoušel v minulosti multistreamovat a nebylo to good. Teď konečně rest IT na Kicku, Twitch můžeme opustit, ty jsi taký koko, W kámo. W, že koukáš resta. Kámo, můžeme to přestat to. Ben ti prospěl.
No uvidíme. Ban mi prospěje, pokud dostanu unban. Pokud mi zůstane ten ban, tak to bude trošku voser, ale... Čau. No, ten barber už je hodně, ale to... Jakoby ten bude ostrý, ten barber. Uvidíme, kolik hlasů mi zbylo, chat. To vypadá, že jich mám dost. Já mám hustý, kámo, jenom ne na všech místech, vole. Život. Díky, chat. Tak pomalu přemýšlejte. Půlku párku s půlkou rohlíku. Jednou z pomalu fakt obávaný predátor v prérii. Pomalu přemýšlejte, co dáme do toho shopu. Takže bych tam mohl dát na redeem nějaký coachingy. Jak by bylo dobrý promo Kicku, kdybychom si dám tady watermark, takhle kámo. Tady si dám watermark. Uděláme coaching, dáme ho na YouTube sestříhanej. Uvidíme. Každopádně, on to dovřínil Jackse. 20 minut highlighty, jakože W content, to jsou celé večeráky, ale je těžký na to pak reagovat, jo, nebudu lhát. Udržet full energii, full focus 21 minut je mastodonství. Come on. Musím se dát na jiné místo, viď? Ukáž tu. Chlapí? Chlapí! Kurva! Dobrý, tady jsem. Vždycky jsem se dával to doleva dolů, viď? Come on. Bolí mě bříško. Od hladu. A chuť si pustit něco, kámo. Čeho se najem nejdřív. Abych dal plnohodnotnou reaction na český chlapy a slečny. Kat na unfakea? No, možná jednou, kámo. A se u toho najíst, kámo? Takže toho budu prostě jíst. Počkej, kámo. El Diablo? Real El Diablo. Coaching na jeden komp za 50k alebo 100k mi nebylo zle. Jak tam fungují ty body chat? Já jsem koukal, tam nemůžu nastavit, kolik bodů získáte za jak dlouho. Tam je to jakoby universal. Na zelené platformě to je víte, co myslím, prostě jakoby každý kanál získává ty body stejně rychle, tak. Chat, je to, co mám. Croissant, suchý párek. Šťavnaté potěšení. Minny tweet. Suchý jako varho. Pomoc! Chat, na zelené platformě budu muset řešit copyrighty, ne? Prostě budu moc blástit ty vole Viktora, Patrika, vole, všechno. Kaž mi tweet. Ne. 7 alertů mám na... Co napsal Minny? Hey mates, today was the last match of the season for me and mates. I'll be forever grateful that I got the opportunity to play for mates and IGL later on. The last 10 months I was living my long time dream and I wouldn't change a single day because I believe this is part of the... To je dlouhý post jak svině, tak počkej, vám to ukážu. Umíte držení anglicky, doufám, nebo? Možná to přeložím pro vás, pro bobíky. Tak, chat. Zlomím hudbu teda. Mám to trochu řve, viď? Určitě lepší. Tak. Čau chlapi. Čau, máte sové.
Dneska byl poslední den season pro mě a galantní Matesy. Budu navždycky vděčný, že jsem dostal tuto šanci hrát pro Gentlemates a IGL-kovat později. Poslední 10 měsíců jsem žil svůj dlouho sněný sen a nic bych neměnil ani jeden den, protože si myslím a věřím, že to byla část procesu, abych se stal tím nejlepším jeden den. Velká část, proč hraní za Mates bylo tak hezký, bylo podpora fanoušků, každý zápas. Udělali se strašně moc tweetů a ukázali se strašně moc podpory na sociálních sítích a v mých DMs. Věřím. A byl to skvělý pocit vidět strašně moc lidí, kteří nám věří. Teraz ten belief, kam jaký je rozdíl mezi dvouma slovíčkama vlastně, jako došlo. Jaký je rozdíl mezi I trust you, I believe you? Teď mě úplně dojebal, Minny, kámo. Nesmím zapomenout na management, který vždycky o nás prostě jsme se díky mu cítili dobře a nemuseli jsme se o něco starat mimo hraní. Díky moc CEOs za to, že dělají Gentlemates jednu z těch nejlepších organizací, co tady jsou. A doufám, že dostanu šanci přepsat příběh s nima a sorry pro všechny ještě jednou Gentlemates win. Navždycky ničeho nelituji, přijdu zpátky silnější, uvidíme, co bude dál. Ty píčoče, tak to překlad kámo mi jako dal zabrat. Musíte brát v potaz to, že mám jenom základku, takže come on. Nic, skvělý post, kámo, od Minnyho, trochu mě mrzí ta černobílá fotka, ale asi to tak cítí, chlap. Nemu tam komentáros. Já jsem tam komentáros. Že takzvaně when things get hard, I get harder. Come on, fellas, come on. To trochu angličtiny ještě a jdeme zpívat na Děkuju videjko. Dal jsem si přesně jeden kousanec toho croissantu s párkem. To je prostě život. Že Minny bude v pohodě. Aha, jde to nastavit bleb chlebe, jo? Jak tam budou dostávat bodů lidi. Aha. Já ho tam neviděl včera, když jsem to nastavoval. Takže je důvěřovat a věřit, jakože... No nevím, kámo, jaký je tam rozdíl. A v angličtině to vypadá dobře, no. Minny comeback do Fonka, to je jasný, ty vole. A ty rednička nesype, kámo, vůbec. A vůbec si jako mi nekoupil novou vilu v Praze, jo. To bude sluchátka nejhorší na světě, vole. Ne. Jsou dobrý. Koupil jsem se už 4krát, ale teďko mě jebou, kámo, s Windowsama. Top dono 7 kileček, čo ti jebe? Čo ti jebe, kámo? A huge streamer here. No nic. Takže.
Zdraví vás vězeň, absolutní sígr a tak dále. U této YouTubeové reakce na CSK Valorant Highlights to nejlepší za poslední týden od Jackse. Come on, fellas. Já se do toho chvíli najím, má to 21 minut, už nebudu moc stopovat, ať reakce nemá půl hodiny a můžu hrát rankedy, protože čas jsou rankedy. Come on. Nemá to nikoho urazit? Trochu mě to uráží, kamo. To se on ví? Ten čuk ví? Jo! Co to říká Ung? Ještě ten klip jsem viděl, už to je disaster. Nebo ne? Nebo jsem viděl jiný klip? To se stalo už dvakrát, tuhle ten incident s teleportem. Já nevím, kamo. Co to bylo? Já jsem si... Je Ung v pohodě? Adamos 21, to mi něco říká. Takýho chlapa jsem znal na Twitchi. Phoenix will stop mid, he is coming late. Zdenda zbořil mu tam do toho japuje. Okay. Wait, I'm lurking, but... Víc nahlas? Už to lepší, ne? Už to je akorát. K čemu hrajem? Ať si vypne náhled, kámo. Okamžitě ať si vypne náhled. Come on. Plus 100 FPS, minus delay. Hard Rico. Myslíte, kdo je ta sova? Skoro, že nemáme moje POVčko. To je proti nám, no. Ale duo s Enrikem. To bude ústřel, Rico. Ne. Jo. Tak co Henky. A Vašek. Teď já budu. To se neviděl, že udělal tuhleto. On mi ukázal prostředníčka. To snad ne. Hezký klip, ale proč se nebraníte animaci? Ale hezký klip. Mikyho otec, toto. Fraxonito. Co to je za kolo, kámo? To nemůže vyhrát, ne? Přeci. To nemůže stihnout defusenout, ne? Tohle je Immortal by the way, chat. Jestli tohle vyhraje, kámo, tak já jsem Johnny Depp. No. Ale nejset. Co děláš tady už? Kámo, jak furt nadává, ne? Jak jim furt nadává, kámo, to už víš, že jsi deep jako v té session. Když jen tak prostě na ně reaguješ nadávkama. Taky mám takový dny. Ta kláveska, kámo, k tomu mě strašně stresuje, znervozňuje, slyším každý jeho klik. Já prostě čtu jako dobře knihu. To je jasný, ty vole. To je, vole, záda slide. Puštěl. Zesil to, ještě to chcete dát víc? Vole! Jebe už. Tak plus 3 decibely to tam ještě. Zase nějaký technický věc, který musím nastavovat. Prostě YouTube streamer. Kecám, Kick streamer. Jo, ona zavře. Kick. VASEK, nebo Canzer. Oh my fuck. Nevím, kde to Jack vydá. One enemy remaining. Klipni si to.
Na fialové, nice clip. Ne na zelené. Co tam říkal? Co jsem tam říkal? Je to už teď klip z YouTube, tam mluvím o platformách, já si myslím, že to je ještě klip. Nepočkej, kámo. Tohle je ještě klip z Twitche, ne? Kámo, já jsem predict future. Všech tady ještě mám overlay to. Twitchovej. A tady ještě promuje se Twitch, kámo, tak to je paráda, ale. Kámo. Proč tam mluvím o platformách, než jsem dostal ban? Jebe ti. Nice shot by the way. Klikni si to. Jsme na fialové platformě, ne na zelené. Jsme na fialové platformě, ne na zelené, jsem tam řekl. Tak to ti jebe. Tak to jsme přišli celý kruh, jsme na zelené už. Tak já jsem nejlepší. Ne na fialové. Come on, kámo. Kámo, neříkej mi, že mi to nesluší. Neříkej mi, že mi to nesluší. Kámo, já jsem jako... Kámo, tyhle vlasy se nosily, kámo, než jsem se narodil. Tomuhle se říká pejzy, kámo. A to býval jednu dobu styl. Já jsem taky chtěl mít, když jsem byl malej. Ale od té doby, co už jsem větší, kámo, tak už to nikdo nenosí. No. Ale samozřejmě Edrik je prcák. To je jako šílený, no. To je jako šílený, kámo. Co neviděl. Jinxo jsem to klasicky. Je to tvé, pojď. To je tvoje, to je tvoje. Ahoj Tvíře, ahoj Jaxy. Herec. Tam není zvuk? Bohužel no. NT. Ochladnuje. Prezident. A nějaký týpek mu tam do toho japuje, zas mu do toho někdo japuje tam. Ta kvalita je extrémně clean, ale. To jak ten Minny streamuje, s jakým nastavením streamuje. Musí mít ten nejvyšší profil. You might be him, kámo. You might be involved a všechno v tom. Dobrý. Tak, může být. Dobrý síček. Ten zbořil, kámo, je úplně... Čím jak je locked-in, úplně prostě v tlaku, kámo. Jak by řekl Rytmus, sral si. Ale Veskoku mi dává. Ale Magor. Hlavně má Full HD Minny, proto by bylo tak dobře, mi to došlo. Minny hraje Full HD, že jo. Takže to vypadá dobře to Full HD, no. Proto já hraju 1440, aby na streamu to vypadalo taky dobře, furt, když mám 4:3. Já jsem 10, vole. Já jsem jít nahoru na heaven. Jak je smutný. Famič z chatu. OK. OK. Halo? Tam dvaja nebo traja? No, Čo? nás vysychali. Čo to bolo? Kam to do p***y striedalo? Mi povedz. Kámo, ten chamber. O, nový účes. Kámo, ten týpek. Jako ten týpek si zaslouží podle mě jako víc všeho. Ten týpek v tom videu už proměnil 4 různý hairstyly. A teďko jenom má je na baskatu. Démon. Huňáčos. To je farma G, to je farma G. Kerej. Farma. Do farmeno. Spike planted. Come on. Že to je senska miliony, jebeti. A minimapa? Názor? Chlapi, jak to vypadá v těch šavrech? Já se podívám na minimapu. Mám nevidím, kámo. Nevadí. To se dá fixnout jen už. Nice shot, come on. Immortal 2. Aha, jaký je? Teďka 40. Že to je dobrý šerif, to je z jetky jakoby vylevelovaný, to je actually... Mňaminka. Hernek, relax, kámo, týpek. Hernek od kafe. Neznám. Kámo. To nesmí nevyhrát, ale by the way.
pohodě, v klidu. Je to jenom videohra. Je tak. Pauzně si online hru ještě a je to... Když to pauzneš, tak je ještě lepší. Enty. Lukinator.cz. Či myslíte, že týpek se zná s Vaškem CZ? Taky v pohodě. Oba tam jsou. Spektra Zoom? Nevím, proč to lidi dělají ty zoomy s těma spektrama. To už po několikátý tady, kamo. Bakat za sebou 6 kilů, vole. Mě baví ta radost vždycky, mě baví ta radost. Tohle je největší webka podle mě na světě. Jakože ne jenom z Valorantu, ale jako na světě. Dávám. Wow. Oh my god, jo. Tak bylo to docela dobrý, ale srně ta neonka. Ten vypošot byl plně nejtěžší z toho celého. Kamo! Dej najeb do monitoru, kámo, pěstí do monitoru. For the content. Týpek na tom sajtu takhle kouká. Český můda? Takhle kouká a najednou ho zabije spolu toho sajtu takhle. Bum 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 a týpek. Oh my god, ty vole, oni jsou na sajtu. Klasicky vytočenej. To seklo, kámo, úplně strašně. Ta kláveska. Nice shot. Co poslouchá Raidy.cz? Nepoznám. Jo. Tracker GG, ale hezký shoty. Když tenhle týpek zas. Hookah, lot, maybe hookah, push. Jsme zpátky. Ty vole, má armory ten smradlavý k... Pesa, kam, hoď všechno, kam, vysyp se. Ty vole. Nervy na něj. Dneska má jeden život. Mám bán, kámo, ta Sky si mě našla potom. Viděla, co jsem jí říkal, tak mě reportla. Ace, první na YouTube. První YouTube Ace. Clipit chat. Tak to bylo na YouTube už, tak to nic. První YouTube Ace. Jo, Bobby. A kdy bude první kick Ace? Zapadni. Oh, nice dodge. Okay, nice, I'll come to you. Vendo, prosím tě, studuj avice. Okay, welcome to my new video. I will to show you how to clutch. I will to show you. How to clutch, to je 3v3, kámo. What's bloody yapping about? To je 3v2. Jeden mid close a jeden mid spot. Just wait. Move not. Last player standing. Komand, jste se stali, já jsem... Doklačováno. Jsem se rozrušený tím, jak mi vyfla ta dětka. Já jsem se nečekal, že někdo může tak špatně. Kam, ale to tam předváděla. To je bandáž? Mě v poslední chvíli píkla a prostě jsem totální tečku. To je právě bandáž, kámo, on má jen na martial arts. Come on. Paní Magnumová chat. Come on. Nice sushi lover, I love you. Dej se uklidně. Ne asi, kámo. To je Henky, ne, by the way. Podle obrázku, ukaž. Tam to má číslo, Henky. Ty píč, dost strašnou. Není to Henky. Ten obrázek má ještě kozy. Ten nějaký insane. A nebo cheater, no. Jako tohle je crazy shot, tohle na VCTčku neuvidíš, by the way, takovýhle shot. Saunara má ten obrázek, ale ten nehraje nikdy jetku, jakože to není Saunara. Takže... Nevím, kámo, Derke nemá vitality. Nevím, kdo to mohl být. A zajímavě, kdo to byl. To co je za sensku? Vidím každý pohnutí prstu, kámo, na té sensku.
To je dobrá klipsenska, no. Ale je to extrémně těžká senska, abys byl konzistent a všechno, no. Content senska bych to nazval. Tak, teď sem nepřišla máma, vole, tak jako už nevím kdy. Hold down. Mami, nemůžu. Správně. Bych udělal jednou doma, kámo, tohle. Go flash, go safe. Easy. Dobrý movement. Spike down, B. To je za rank tohle. Byl Immortal? Possible? Ty pičo, Fraxon, ale do hlavy je, střílej! Nice. Omen na B, klasický. Flashing. počkej, to si přetočím. Ej, kámo, počkej, kolik vteřin bylo to, když flashlo? Flashing. OK, ještě letí ten flash, OK. Ale takový, kámo, nezvyklý, vždycky jsem zvyklý na to, že řeknu, že flashing a pak přijde flash a on to hodí, když ten flash je ve vzduchu, kámo, to je actually funny. Yeah. Ported somewhere. Ported. One heaven. A líbí se mi, jak je locked in. To je těžká situačka, počkej, co droně tancoval? To ještě jednou, kámo. Yeah. Ported somewhere. Čemu droní do prdele, kámo, na heaven. Droní doprava close a huňač mají milimetr tím dronem, kámo, aby se tradeli. Tycho se vyházela ta sova a Blood se nehnul, kámo. A Rivier by měl hodit taky předně, jako doprava na zem. Tohle dělá co, jakoby, to je pro tu jetku maximálně. Ale ta neměla vůbec víc toho, by the way. I got Viper. Crazy work, kámo, navařil huňaš, absolutně. I tohle se může stát. I takový portíček do openu může nasypat, že jo, to je jasný. There's avoiding. Nevím, mu neníčí, proč nikdo? No orb on mid. Mám nervy jak svině, mám prediction, kámo, že bude mít strašný nervy, kámo. Že ho takne dron a ztratí to, by the way. Let's go. Ale co to má za enemáky, Mels, Joery, kámo, to jsou nějaký immortalové. One run back. A nice shots. All 3 AP píše týpek do chatu. To piči ranked. Go on, fuck him up. Oh yeah. Is that content? Is that content? I don't think so. It's gotta be a clip. Jo, content je Erikovo hlava. Prostě. To je bonus jenom ten gameplay. Prostě borec. Nejmenoval se Lukinator předtím Lukinator.cz, či jako Lukinator 3000. Come on. A druhý se jmenuje, a to nebudu číst radši ani. Hrnek od kafe. Nový klip, nová pozice webky. Kámo, já jsem se tam zasekla. Šístak. Já jsem se zasekla na provazu. Jste se koukali o oční kontakt. All good. Kde mám myš? A tady. Good job, Jetty Poo. Co to má? Jet, are you hacking now, bro? Co to je, kámo? Týpek z TikTok streamu. To je unrated, ne? How you know this song? Because?
عندي بينا الله يخلي أفندينا تو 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 الله يخلي أفندينا ورا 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 حيران مجنون تمام. Nemá copyright by the way. Dobrý song. Superborci umřeli na Outlaw. Wara wara. Mickey otec. A má všechny klipy kámo na Iceboxu? On hraje Icebox Only Q? Crazy work. Tak toto bolo insane kolo, čo som im naložil. Je tak, nice shot. Self-grace musí být, že někdy prostě situace se to žádá. Co seká jak hovado. Že to se jak seká, ty vole. Pre-fire, ten pre-fire, ne? Nice. To je zajímavá port idea. To je zajímavá port idea, actually, to jsem nikdy neudělal. Zítra hraje. Zítra koukáme na Martinos. Very nice. Bestia. But I got this guys, I got this. 140. Už má kámo nový combat, nebo ne? On má trochu lepší FPS, ale furt to je big scrap. But I got this. Ale jako tohle by ze špatným kopem měl vyhrát. 140. 1v4, tohle 1v3, to nemůže vyhrát, kámo, matematicky, no. Kámo. Okay. W spot, actually. Tak já bejtouskám nějaký nervy. Tohle jsem viděl livem. Tady jsem ještě neměl ban. Tady jsem byl ještě svobodný chat. Teďko už jsem. L9. VASEK. Mám 7, ty vole. Počkej, tady jeden možná bude ještě, já myslím, že už je poslední. Jsem trochu na ego piknul, no. Já vole, jo, to si píš. Mně se líbí, jak jakoby prioritně smokne kámo tady pravou, než tady ten cross set, to je... Toutit. Pojďte. No, ještě že je nula. A never, no. Nemůže být. Mám fake, to je strašně bejtí, až ho piknu. Come on. Tak jako ty poslední 2 killy nebyly dobrý, ale... Jak je šťastný, ne? Ještě tu ten týpek zas, kámo. Amen. Ten kick streamer, ne? Jsem ghostový. To je Benji, ten cypher. Pojďte si tipnout, vyhrál jsem, jsem prohrál. Tu hru jsem prohrál, no. Come on! Ty p***, tak já jsem strašně dobrý. Don't be toxic, no. Kam jsme hráli kolo? A oni se hádají, ty vole, to jsou takový... To je ten skin. Ale jak hraje Fracture, by the way? Co tady dělá Fracture? Ještě Breeze by tam mohl být. Come on! Spike na A. Já bych každou hru chytil takovýhle klip, no má, jestli říkám vždycky, že každou hru bych chytil takovýhle klip, kdyby se mi týpci neotáčeli na to, že jsem dismissl za nima, kámo, a zabil jim teammatea. Tady tuto jsem... No, byl ještě jeden. Tět, jako... Kámo, to co mají jako... za hru. Jako... Pojďneš při slovo. Jak zabil 3, kámo. No, Může být. Ještě jeden. Teď je, kámo, to co mají za hru. No, teda. Tak já jdu Phantom, no.
Ne asi, kámo, jsem viděl takovýhle klip. No, proč mám zamysleno? Zamysleno? To je vidět, že se fokusuju, no, když to máš dokážu něco takového vypustit, zkusit minus forty. Mluví do toho. Kámo, reálně, reálně si tam přijedu, jako, nebo co? Kámo, tak přijedu. Já to myslím vážně, kámo, já tě Že tohle je takový slabý odvar ještě, jakože tady to je jedna z rare těch hádek, kámo, podle mě za tu dobu, vole, co se bavíme, že prostě na TeamSpeaku, prostě off-stream, kámo, tam padly takové věci už za ty roky. Tohle je prostě jakoby takový jako defaultíček. Jestli takhle budeš ještě chvilku mluvit, kámo, ještě chvilku takhle budeš mluvit. Ještě chvilku a já přísahám. Já přísahám. Tam na tu ubytovnu tvojí. Kámo, já tě vyfackám. Ubytovnu. Přijeď. Ty chudá sračko, prostě mu říká. Já přijedu. To je jedno, kámo. Ne, já se fakt nedržím zítra, kámo. Ne, před tou hrou, já tam přijedu dřív do ty areny. A já tě tak... Ty nebudeš moc, Jak se to směje, slyšíš, jak se směje u toho ten Aleš, vole? Nebudeš moc ani držet myš, ty nebudeš moc ani držet myš. Ani myš nechytneš. No nepoznaj, protože budu mít takový pazoury velký, vole, až ti r***am tu hlavu, ty p***o, že si budou říkat, to je nějaký vrah, vole. Jo. A i za tohle jsem mohl tak klidně bančet. Tam neslyší, kámo, nebo ti tam dám. Kdo ví, to se nedozvíme. Už jsme YouTube Kick streameři. Come on, skvělý videjko, strašně dlouhý. Po nějaký sweet spot by mohlo být 13 minut a 37 vteřin. Ale kámo, jak šli, podle mě 13 minut 37 vteřin. 13 minut je videjka, kámo. Bude s tím méně práce a... Víš, nevím, kámo, dlouhý videa zase jakoby jsou taky dobrý, no, pro kreatora, ale je těžké na to reagovat, kámo. Děkujeme za videjko, Jax. Jdeme na rankedy. Come on. Tak. Jsme se něco přiučili, chat, o československé scéně. Spoustu nových tváří, nových hráčů teda, a i nových tváří. Tady byla tady ta slečna, to vůbec jsem nezachytil, když jsem ještě byl Twitch streamer. Byl jsem Twitch streamer, takzvaně. Byl jsem Twitch streamer. To je název mého další videa možná, actually. Rika známe. Fraxon, jasně. Famič tady se nevěděl, že streamuje. Come on. Jax. Jdeme na kick? Nejdem ještě. Dejte se tam follow, ale jakmile bude nastavený, tak tam budeme takhle chodit, no. Ještě se tam jmenuju Canzer, kámo. Já nechci streamovat pod Canzerem asi. Minny 248 followů. No. Napíšu Minnimu. No podívám se, jestli nepsal Minny mě. Zapínám hru. A je to prvé po 11, že bych dal kámo pár her určitě. A pravděpodobně solo. Nebo ještě náhledák musím udělat chat, tak počkej. Jak jim udělat obličej na náhledák chat? Toť otázka. Tak chat, na vteřinku vypnu webku. Dostanete flash teďko, by the way, dostanete flash. Na vteřinku vypnu tady webku a zapnu vám ji tady. Jaký výraz tam mám udělat té webce? Teďka nebudete mít webku chvilku, vteřinku. Tak. Jsem zpátky, akorát v okně. Tak. Tak kterou?
Co mám dělat s rukama? Mám to mít ruce nebo ne? Ne, bez rukou? Mám udělat jenom prostě očky? Kámo, to je trochu trapný, ale tak musíš to udělat, viď? Kámo. Asi ne. Mám ji nechat? Tak já ji nechám, ale já ji nechám. Já ji nechám, kámo. Tak. Počkej, musím vypnout tu stránku. Jsem zpátky. Tak, chat. Jsem si pískl. Vyzulo vás. To je prostě YouTube streaming, 2025 streaming. Děláš si prostě náhledovky na stream, kámo, to jsem nevěděl, že nikdy budu dělat. Tak, chat, a tady mám samozřejmě připravený i temosáky. Otevřít, umístit. Tak. Neskutečný, jakoby... Neskutečný move teďko udělám. Jak tam vypadám, kámo? Chybí tomu něco? Kámo. Já si budu muset nějaký list profilovek. Crazy work. Tak. Minny 250 followů. To máš, že bude rád, kámo. Když to nikdy nezdílel ani. Ahoj tami. No. Zapínám hru. Dáme deathmatche, než budu restartovat stream. A podívám se, jestli na mi nepsal jeden z prezidentů. Bych si klidně zahrál s někým. Čau, Icraca. No. Všechno jednou poprvé, kámo, ten poprvé si dělám asi na leďák. Na streamu takhle. Ono je to trapný, jakoby off stream, ale to je jako, to je... Je prostě ale, že to jako funguje po těch letech, furt ty náhledáky na YouTube, víš? No tuhle ty zrovna ne, a takový ty... Oh, cože, Fizi? Tak. Já jsem ti na IG vyjadřil jsem se jako kot. Se bojím, kamu, co jsi mi napsal na IG. To s tím má volat na pointama na Kicku bude do videa, a jestli to vyjde? Yes. Já si mám ale zkušenost s tím koupováním těch kódíků. Je tady někdo, kdo máte si zkušenost? Pavlo, nemáš si zkušenost? Mě lidi psali, že Eneba nějaká je dobrá na to. A dřív mi tady Zentuky posílal kódíky pro lidi z chatu, takže vím, že to jde, ale já nevím, jak se kupujou. Napíná se mi hra.
Kamo. Je to levnější než in-game a je to legit. Se nechává Riot takhle ojebávat. Kámoš, kdyby byl zelený streamer chat, tak už investuju. Možná. No. Je online někdo? No. A strašně málo lidí online. No. Pablo, to je jakoby, když už si na takové úrovni peněžní, chápu, že prostě už nekoukáš, kolik máš kde peněz, prostě jenom kupuješ věci, kámo, a neřešíš. Já to chápu jako Pablo prostě. Čau, Reflex. Tě samozřejmě jsem nezapomněl na deathmatch off stream. Benji Fishy okomentoval minimum post. Everything happens for a reason, my goat. You will be back. A jak to řekl Benji, chat, tak to je kurva pravda. Napsal jsem mu, dneska čilíček a drinčík dáváš divočáček, tak uvidíme, co odepíše chat. Lepší jakoby zprávu jsem napsat nemohl, podle mě. Minny dal stejný post to. Napsal mi uvidíme. No, ještě mi napsal něco. Možná dojdu later. Chat. Jakoby. Jako. Blood je tak locked in. On dohraje oficiál. Dojede z arény domů. By the way. Mají 45 minut. Ubrem. To je tak v prdeli. Ta arena, jakoby od toho centra, to je insane. A Berlín je obrovský. Ty to fakt, kámo, jedeš strašně dlouho. Dojde a jde ještě hrát. Borec. Riens rank 16. Taky borec. S kým hraje duo? Ať vím koho dožnout. Ne. Píčo, Unreal Engine. On prohrál. Co je divočáček? Však obrázek divočáčka. Co to je? Nevím, tady jsem líkl nějaký tajný duo, nevadí. Brebe. Mám jiný řidičák? Dobrá otázka, kámo, myslím, že ne. My jsme všichni tři stejný, kámo. To mě strašně baví na tom, kámo. A říkám si, z jaký části jsem je mohl influencnout já a z jaký je to, jakoby by to udělali i tak. Já, Minny a Lešek, nemáme maturitu, nemáme řidičák, nemáme auto. Jaj. Ale jakoby, chápeš, všechno z toho, no možná tu maturitu ne. Ale ty zbylé věci bychom jako mohli mít, ale žijeme takovým stylem, že je to něco jako, kámo, čemu bych to přirovnal? Nevím, čemu bych to přirovnal, prostě něco, co samozřejmě mohl dělat, ale vůbec to není v souladu s tvým lifestylem. Že to nevyužíváš vůbec. Jau. MKDA, to je jakoby, nechceme dávat špatný příklad lidem, takže o tom moc mluvíme, ale Britisher, že to nestihl. Já jsem to nestihl ještě než vyšel Valorant. Brbe. Jiříku, dávám ho po streamu. Actually jsem si říkal, jestli... Chápeš, prostě... Ty terms of service jsou milion věcí a je to full random, tak jsem si říkal, jestli náhodou to nebylo i tím. Víš?
Jsem si promítal, co jsem začal dělat na streamu jinak, než jsem dělal dřív, když jsem ban neměl. A jako kreativní byla jedna z posledních věcí, no. A jenom když nějaký vtipálek jakoby nahlásil stream, že míchám kratom. Takže jsem si řekl, že to asi budu být off stream. Protože prostě Twitch jakoby se nevyjadřuje, děkujeme. Nejhorší je, že by to jakoby sedělo, i třeba s tím kreatinem, nebo s tím spamováním těch sex emotů, protože tuhle ty bany, co jsem dostal já, tuhle ty permy, jen tak se dávají za opakovaný jakoby dění, že jo. A my jsme to prostě dělali, kámo, 14 dní v kuse, chápeš? Takže jestli někdo si dal tu práci a reportil každý jeden stream, tak díky. Brbe. Nemíchám právě, ale. A to už jsou jenom jakoby idea z chat, kdo ví, proč to bylo. Mám píči. Dnes Primordium. Můžu zkusit. Škoda, že nemám v shopu ten sever na nožík, kámo, jak ho možná koupili teď, ještě když ani nejsme na zelený, kámo. Mě tak baví ten sever na nožík, ty piče. Dávej spíš ráno, když už kreativní, je úplně jedno, kdo ho dáváš, actually. Jenom prostě musíš dostat do toho systému. Už jsem ho zkoušel jakoby v jakýkoliv čas a úplně identický jakoby feeling, všechno. Úplně zase ta banda si dechal na streamu. Zelená je hezčí než fialová, Pablo, zelená, zelená, zelená je tráva a fotbal to je hra. A ten míč kulatý, věc je záludná. Já jsem nestíl nastavit ten Primordium. Nevadí. To je sem na nožík, ten šroubovák. Ne, Pablo, já to budu mazat, kámo. Čau, Kajro. Já nechci, aby se na zelený psali slovíčka. Já to nechci mít podvědomí, vole, tuhle ty věci. Potom to omylem dropnu na rankedu a dostanu cancel, vole. Ty vole, já si nebudu měnit, kámo, já mám formu jak píča s tuhletím skinem, čum na to. To neměním, kámo. To jsou facičky, vole, to neviděl ani tam. Jednoho testovacího. Však mě klipnou ty idioté, však mě klipnou insta. Já to ani neříkám. Prostě. Když jsem byl mladší, tak možná, vole. A to prostě, to říkal všichni moji oblíbení youtubeři. Přepiš stream? Za chviličku, kámo. Já budu přepínat stejně, a jako můžu napsat, ale tam... Actually nebudu přejmenovat stream, protože on se pak uloží přejmenovaný, já to nechci. Wake up. Today is gonna be a good day. Wake up. Today is gonna be a good day. Facička. Nevěřím na cancel, však byl mladý. To uhrál podle mě na to, že byl mladý. Jednoho tichýho Ardise. Pablo, jednoho tichýho Ardise. Všechno říkali Shine, že předtím nebyla cenzura žádná.
Říkali strašidelné věci, kámo. Gogo říkal furt věci. Ano, ano, car noises. Klasický zvuky auta, vole. Jirka Král, čertovský speciály, je crazy video. Čau, Ríša. Pičo, a jak je možný, že v tom pre-roundu, teď to vysvětli, kámo, v tom pre-roundu dám 12-3, z toho 10 one-tapů a pak začne ten normální damage a mám 5-11 a nemůžu se trefit. Ty koko. Mám nějakou stuhlou myšku, kdy podložku měl zasranou už zas. Dobrý, nepiš ani ten kontext, Shiny, vole. Ano, jako ty botiny jsou úplně tupý, kámo. Ani necituj, ani nedávej přímo kontext, kdyby něco řekl. To samý Ríša, chat. Skip toto téma. Necháme zvuky auta. Na zelený platformě ti ukážu zvuky auta, ale... Kdo ví, kolik je koštěmů, kamo, se když prostě tady, vole, malí děti učím nějaký špatný věci. Skip topic. Uf. Někdo padl Minny. Bohužel dostal, vole, comeback no. 10-13 na poslední mapě. Ale jako po piči zápas a dobrá performance. Windows full screen to mám, Franky. Rajský salát, cukr, sůl, ocet, sůl. Je to dárce. Pičo, já jsem nějaký stuhlej, umytej, co to je, vole? Já mám dlouhý nehet na palci, všechno je nějaký divný, vole. Já potřebuju se rozhýbat v té hře. Minulý rok mi bylo 25, teď mi 18. Taky, kamo. Ten performance defend, ne. 19-26 je crazy deathmatch, jako. What the fuck. Nesoustředíš? Já už podvědomě jsem v té hře, kámo, jak to vysvětlit, kámo. Že strašný glazing dostávám ale na YouTube. Strašně pěkný komentář dostávám na YouTube, kámo. Cením. Nechápu, proč tu hru nehraje profesionálně, možná mu streamy sypou víc, kdo ví. Na fialové platformě fakt ne. Na zelený possible. Píči, dobrý song, kámo. Není to tak jednoduché. Pochybuju, že nebý pro player a content creator naplno, ale třeba se pletu. Myslím, že mu stačí dělat content, aby se měl dobře a baví ho to.
Většina statementů správně, vole, ale tam bylo napsaný ještě, jak to bylo formulovaný. A jako nestačí mi to, actually, vole. Já tady stačí mu dělat konta, aby se měl dobře a baví ho to. Pičo, Primordium, možná je fix Primordium. Čau, Vinkos. Koště vykřičník kick. Nahoď si follow week, ať nic neuteče. Actually prostě YouTube divně reaguje na to, když vydám, a se dává smysl, jo, ale jako bych chtěl to vyzkoušet. Když vydám video a zapnu stream, tak neví YouTube, co má doporučovat dřív. Úplně mi to udělalo zvláštní věci na videu. To nový album na Mýžík, já jsem neslyšel, kámo. Je to dobrý? Když tady budeš takhle to, tak mě neholdi, Katarinko. Neviděl jsem Araxis, kámo. A Araxis mě nebere moc. Primordium jako modrý je... sex. Nevím, proč nějak sedí modrý skiny, bro. Kódík na cross, vykřičník cross. No, kódík tam není. Je to 1320. Primordium může mít názor, no. Když se to sedne. A minulej? Já jsem nehrál žádný minulej. To byl jiný EP VASEK. Come on, fellas, come on. Ještě? Vinkos to dělá sám YouTube. On tam dává furt lolko CS, lolko CS, lolko CS. Ahoj Hani. Dobrý večer. Ještě. Některé ty shoty jsou fakt příjemný s tím Primordium šulinem. Prime Vandal, ten je už dead, kámo, to nikdo nehraje. Možná taky jej, kámo. Čau, Tomíčku. Prd. Korona mi včera, ten klip na tom Twitteru, že jsem dal insane shot s tím Koronamim. To je pravda. Modrý Koronami, kámo. Ale jako modrý Primordium. To je přetáh, co jí je. Jorman. Jaký máš setup? Dal bych ti vykřičník PC, ale sebrali mi komand, takže se musíš doptat postup. Kurva, ale Aspas, tak ty jak mám vyhrát k těm Aspase na deadneči? Nemám nový 21 Champions, jako jeden z mála skinů. Double dig Phantomem, bez scoupu. Není ti na piču. Čau, Bobíku. Vypo. Mě každou smrt zabije, si jako čašně zabije, ne?
On měl fakt brokovnici. Come on, fellas. Get involved. Píčo, píchni! To je močal. Tracking toho, vidíš to, ten tracking, kámo? Trackujeme stěnu. Tomičku, klid, bejčku, ty jsi úplně zblázněnej. Ty máš prázdniny, víš, bejku. Já čekám, kdy budou nějaký... Čekám, kdy budou nějaký novinky ohledně Champions, jakože... Začnou teasovat buď bundle, nebo... song. To je méně jak měsíc, si říkám, že už by měli, kámo, třeba za týden prosakovat nějaký věci. Podle mě třeba za týden začnou prosakovat nějaký věci. Možná až po playoffs, protože by tím sebrali možná... I když nevím, jestli sebrali, aspoň bys viděl, kdo na ty Champions pojede, že jo, jakoby chápeš. Ahoj, už mi je 18. Vítej v dospělém světě. Píčo, nesekej se, Unreal Engine, kámo, come on. Nice, Tomiču, kolik ti bude? Kolik ti bude, bejku? Chceme ten Kuronami, fialovej z Twitter klipu, ukaž. To vypadá dobře s tím Navi s random. Oj. Come on. Ahoj, tento měsíc bude mít 19. Cute. Cute, Sabina, cute. Čau, Lukinátor. Nevím, Miriku, jakoby je i není. Máme jedno solíčko, že než dojde Minny. Čau, český Lloyd. Pane Kicku, já jsem tady. Ne, v pohodě. Prosím. Čau, Pepisko. Tiš. Čau, Jídan. Bum. Bum. Come on, fella, come on, get involved. Get involved do piči, kam on se jak smrad se táhne ten ptáč, jo. Ty nemůžeš ani bavit, než se takhle ty vole schováš na deathmatchi, kámo, prostě běhej do píče, hledej duely. K čemu ten deathmatch hraješ, jako na KD, ty píčo, nebo co? Ten nemoc, kámo, ty typci se schovávají na deathmatchi, jenom se bojí vzít duel. Imagine, kámo. Jak neefektivní to je. Píč, než píkne. Oj.
A tak kdo nezlobnou, ti nedám follow na Kicku, kámo. Teď si holdil a říkal tohle. Holdil týpka, který ho vidím. To jsem se prohřešil hodně, že? Já jsem hodně utest možná. Funguje deathmatch. Chytneš od všech možných ranků. Když jsi low rank, kámo. Když jsi uprostřed, když jsi kolem goldu, platiny, můžeš chytnout jakoby všechny. Ty rozdíly v těch deathmatchích jsou, ale jsou jakoby malý každým rankem. Že jakoby já, když jsem high rank, tak dostávám v deathmatchích průměrně vyšší ranky, než dostane nějaký bronz. Ale taky můžu dostat bronza. Kde ztratil Radim? Asi Roblox hraje. A on Radim chodil málo i na Twitch, takže to... Jeho prostě ukradl Roblox. To nebylo banem. Jo, tohle miluju, kámo. Hraješ Valorant? Od prvního dne, co to vydali, 7.4.2020. Nebo jako vydali v uvozovkách, to v betě. Radim je takovejhle kluk. To bylo, co tam letělo, co bylo? Primordium Ender, nebylo to vončo úplně ten Primordium. Zkusíme ještě HERNÍ. Come on. Kurna mi má názor. Kurna mi má popiči scope hlavně. Proti Primordium. Tady mám berou furt na výlety, bo aby... To je hezký. Byla slava, že hraješ 5 let. Jo, roztočil jsem to tady. To se musí stavit takové věci. Forsaker, ne. W Pivson. Nějaký dávali nasávat hned. Kurva. Skrotěčka si je tam dáváš? Jo. A keď jenom do tělíčka, kámo. Viděl jsi to, jaký tělíčko dostal ten Brimstone? Dlouho jsem nerozdával bany, že? Kámo, taky tělíčka, ne? Mám to na plochozemce. Nemoc. Jde s rankem tam nejenom, že restartuju stream, že jo?
Konami not bad, vypnu songy, protože mám input delay. Zkusím bez songu jeden deathmatch a bez input delay. A vyšleme rankeds. Minny dojde podle mě tak o půlnoci, takže to akorát na jednu. Jo, občas tam jsou hlavy, ale když jsem to psal, tak třeba 5 kg po sebe byly, tělíčka, XDD, no hate. Jo, v pohodě, vyvez. Zemá mě to hodně, kámo. No hate. Jako není šance, že 5 kg zase bylo do těla, kamaráde. To není šance. Tak 2. A jeden z toho byl ze skoupu, ale... Match found. Hlavně no hate. Jseš kokot, ale no hate. Deathmatch. Dobrý, Vez, děkuju za analýzu. Skip. Jo, jdu za to. Já jsem na to ready, kámo. Actually jsem rád za tu zkušenost 5-6 let na tom Twitchi, že jakoby mě nebude dělat problém, chápeš, typky instantně vybanovat zas. Přijdou hlavně lidi, co jsou banutý na Twitchi, že jo? Já nebudu, že to jsou oni. Třeba, nebo nebudu pamatovat, že měli ban na Twitchi. Come on, Alan. A těším se na to. Na novou platforms. Zkusím ji dneska donastavit a zítra teoreticky po Watchparty bychom tam mohli zajít. Uvidíme, podle hodin, I guess, no. Potom kolik bude hodin. Uf. Pičo. A jo, bez přestan dát ty tělíčka, ale už. Kámo. Legendy na deathmatchi prostě. Ejo. Píčo, hruška, ty zmrde, vole. Prostě jak si počkej, já to... A na max zvuky. Mám píči. Tak. Payback. To si přepnul ten profil zvukový schválně. Jaký zvuky mi Windows navaří dneska. Kaž? Bylo mě dneska rozdat úška nebo ne? Dneska dobrý zvuky. Dneska bude dobrý den. Jo, dneska to zní dobře ta hra. Dneska to zní dobře ta hra. Pičo, mu teče prostě da. Počka, bude smutný? Ne. Ruška chodí do těch deathmatchů. Tak to byl dobrý duel. Jde do píči koronami, by the way. Ruška chodí do těch deathmatchů s vědomím, že jakoby tohle může stát.
Nikdo neříká, že kdyby zase nastal bany ves, jenom jsem si dělal srandu z toho, že to napsal, kamo. Že napsal pičovinu. That's it, kamo. No stress. No stress, chlape. Protože to byla tvoje první zpráva za stream, kámo, tak jakoby chápeš. Já to vnímám, kdo píše do chatu, kdo ne. Když napsal první zprávu a byla to pičovina tam, že jim stream drtila, tak mě to jenom pobavilo. Musíš, když něco píš do toho chatu, být připravený brát nějakou zodpovědnost, to jsi to napsal. Akce, nějaká reakce, kámo, teďko nehrají na victim card. To vůbec, kámo. Buď to uní, nebo to nepiš. Nevidím crosshair. One kill remaining. Jaj, to byl za 3 vandal. Nevím, kámo, půjdu asi zpátky na chaos. Uděláme full circle. Full circle, kámo. Zpátky na chaos. Protože jsem zlomení. Pohodě, hruška. To je život prostě. To je deathmatchový život. Trhá myška? To nevím, kam to může být spoustu věcí. Match found. No? A co je jedno špatnýho je ves? Mluvili jsme o Kicku, že na Kick budou chodit lidi, co mají ban na Twitchi. Chápeš? Deathmatch. Warm up. Já nevím, jak ty se jmenuješ na Twitchi. Nechci hrát Araxis, kámo. Ten Haven feel strašně dobře, kámo, by the way. Ta hra feel strašně rychle tady. Ta Incinek prostě... Jak se jim to povede, že nějaká mapa je prostě líp optimalizovaná než druhá? Kámo. Ale jakože extrémně. Haven je tak clean. Já vždycky byl, kámo, mě nejlepší mapa na FPSka. Píč, až to je tak rychlý, že mě přetahuju, chápeš? A jsme doma. Ejo, ejo. Uf. To nevím, ale určitě to nezhorší. Píča na shortě. Poslední deathmatch by the way, určitě. Potom deathmatchi už zapnout ranket, kamo. Ty píčo. Mě vomejou, kamo. Fakt si deathmatchu. Dominating. Nepamatuju si Q-les, kamo. Ale v pohodě.
Flikandes. Come on. Píčo, triple swing jsem dostal ze zad a 2 přede mnou. Čauko Milanos. Na to jsem napsal asi něco ve studiu, že má Chroniku hodně trofejí. To si nepamatuju, no bohužel. Jakože... Chápu, že taková zpráva, že... Má pohoda. Ty pičo, ale hovno! Real Mickey v chatu ani hovno, nevěřím. Nevěřím, kámo. No, že už máš účet na zelený, dám ti OG badge, kámo. Když je tam najdu. Stěhujeme se fully, tady zůstává jenom VCTčka, Miky, ale denní streamy budou na zelenou, kámo. Na Kikandos. Nemůžeš být jenom ty milionář, prej. Máš tam účet? Vamos. Já taky mám dlouho, no, ale nepoužíval jsem ho nikdy. Ale je čas. No, že mi odepíšou brzo, kámo, na toho partnera, ale chápu, že to je náročné to checknout. Jsem to rovnou zažádal chat, vole, s 50 followerama o verified. Píčo, já nevím, kam se mi dělají na tom deathmatchi, ale... Kámoško, já nemám slov, ale si kde teču, já nemůžu. Ty píčo si zahrát, jebeti. Je dostá prostě vyholděno, prefirenuto, kámo, jdi do kundy. One kill remaining. Nemám slov, jako já... Já nemám konferenci zapnout ranked normálně, chápeš? Toho zasranýho deathmatche, skurvenýho! Máš nějaký nervy, ty pičo. Já mám takový nervy, kámo. Nemusím bych řovat, kámo, v 11. Fix your game, do píči! Nervy jak kokot. Match found. Deathmatch. Warm up. Tak. A teď, vole, jestli nevyhraju tady ten deathmatch s full zvukama, jestli mi někdo vyholdí líp, než já vyholdím jeho. Viděl jsi to by jak ničí gól na zvuky, to je prostě... To je spíš, kdo nemá zaplý zvuky, než kdo má. Je mrtvo. Skákající člověk na incoming, by the way. Čau Šmic. On top. Come on. Getting involved. Pičo. Dá se mi to nebo ta Gaia prostě lepí. To je insanely good.
Jo, střílej mi teďka na demeči, ty kurvo zasraná, vole. Rage baited meče, fakt. Sleep tight. Vyletí. Come on, nemůžu už. Až tam ty noční deadmatche jsou o tolik lepší, kámo, co to je? To hra úplný smrdi v tuhletu hodinu, fakt totální vyjebaný debilové, kámo. Fakt jako totálně nejhorší čas na tady deadmatche, kámo, tuhle ten čas. Sám, ty vole. Kolik je, kámo? 11 večer, kamoško, nejhorší čas na deadmatche, to co hraje za lidi, kámo. V noci lidi poslouchají songy, jako ty lidi to mají jdou hrát místo rankedu, chápeš? Nemocný, vole. Když tady typek stojí na místě, ty mrtko. To znamená tam, no. Ne, kámo, já to mrdám. Říkám, na rankeru budu stát méně vyhoděno než tady red meči. God bless America, ale... Nemůžu se trefit z nervu. Potřebuji dýchací pauzu. Remaining. Tadam, tadam. Ten hlobaj jde, než ta typka píkla. Ta sova tady... Ne. Mních mindset. Ne, nejde mít mních mindset. Čum se něho hodí tady. Remaining. Take it out. Ty píčo, to je humus. To je humus, ty vole. Konec. Hrát. Říkám ti, no má vyjebu každýho na tom rankedu, ale nedokážu vyhrát deadmatch. Přísám, že Radiant lobíčka vyšukám a Ascendant jedničky za skurvený, vole, deadmatche nevyhraju. Bohužel. Jdeme hrát. Tady do Starok jsem doma to lívnul.
Aha, Stark se mi střelil tělíčko. Ty nulo. A já jsem ho nastřelil na zpátek a on to lívl. Nemocnej na hlavičku, no. Crazy work, kámo. Crazy work. Ukáž klid má elo, ten troska. Jo. Opravdový grinder, kámo. Hrál 10. tady 7. jeden. Druhý, 3. Tak. Má za akt 6 rankerů. No. Jdeme si zahrát trošku ještě. Na 2 hodinky třeba. Yes sir. Nic chat. Jsem tu za minutu, nejdu spát, jdu nastavit stream. Vypne se vám chat, zapnu nový chat. Jak mě najdete, bajdo, na F5 a naskočí ten stream? Jak to funguje? No prostě jdu to zapnout znova, vidíme se za minutku. Komu?